Ja to mám to samé. Ja mám napríklad, že 1000 ľudí na streame a ľudia, že jak to, že máš 350 tisíc odberateľov na hernom kanále a máš 1000 ľudí na streame. Kukám, to, co tam mali, tlúka lidí nebo co? Každopádne, ja vás vítam na dnešnom rekaste, dámy a páni, 27. diel, je tu Petr a Petr. Hello. Toto je vaša kamera. Hoši. Ahoj. Dobrý večer, přátelé. Je tady Petr Esterka, Petr Purmeský. Čip kokod, jak to dal. A je takzvaný Peťan Games a STN. Vítajte, hoši. Ahoj. No, strašne rád, že ste došli. Strašne my sme taky rádi, že sme sa sem doplavili. Vypadalo to chvíľku, že už aj nedorazíme. Yes. Vlak dostal nebo poruchu. Vlak měl, slovenská strela? No, nebyla naštěstí. To byla Bátory, nebo co, Bátory. Kámo? I aj to je oné, Budapeške letí Bájongvár. Ale mě to hlásilo, že porucha vlaku. No. A naskakovalo to jenom, víš? To je klasika. Spoždění. Ecečko, fajn. No. Takže tak berem auto, neberem. A já už říkám, Peťo, tak berem. Chceme se najebat. Jdem pro auto. No, ja sa ospravedlňujem za môj hlas, dámy a páni, ja mám trošku akože chraplavý hlas, lebo proste Barcelona bolela, ale pládneme to. Jediné, čo je zle, je hrdlo, není to COVID, zatiaľ uvidíme. Však dobrý si. Dobrý ale si. Taký fajnovúčky, tak si pekný. Chlapec môj. Časulové. No, a Roman je tady taký. A je to aj Roman, dámy, kleps pre Romana. Čaute, čaute, čaute. Čaute, tu kleps pre Romana. Máš tam limiter, když budú moc řvať? A mne sa zdá, že tu je. Aj je na tam Romanovi, limiter. Aj na Romanovi. Dobre. Roman je limiter. Skús zakričať. Limiter, jo? Yes. Trošku, že tak, dobre. Peťo, neskús zakričať. Zarev troška? Kurva! To je zrovna sorry, takto. A ten žltý, bum! Ježiš, nahned. Tak som nechtel. No, dámy a páni. Môže sa tu nadávať? Musí. Ale žiadne N-wordy. Ale my nechcem ako na silu. Žiadne N-wordy. To neviem, čo je ani. Nic také. Vy ste náš druhá dvojica, čo tu je. Teplá. Veľmi milé. Veľmi mi teplá. Že nejsme prvá dvojica, co tu bola. No, to bol Jenis a Tomi ešte. Jasné. A my sme neli byť už dávno. A to je pravda, to je pravda. Je to daleko. Na mňa sa vždycky každý vyjebe, ľudia. Viete, to je také, že proste ja tých tu musím presviečať. Som im slúbil love, potom inak dám. To je ale krám taký rohodoní na kámo, ako málo kdo dojede. Schizo. Ja som bol u vás ináč. Schizo jezdí z Prahy rád autem, Fábiou, Černou. Ináč ako slúbil nám love, ale z Romanovej polovice. No. Nevadí Roman, pôjde. On pleče. Jak sa trasem? Čo je? Tak nás vypol. Ježiš, super. Dámy a páni, takže nezabudnite sa pýtať ešte v komunite, čo máme na kanáli. Tam môžete hádzať vaše otázočky a my ideme na podcast. My ideme na panáka. A dáme ešte samozrejme welcome drink. Aby si to nezakecalo. Cože to je? Jeden zázvorník. Kam, ale ten je. Od mamičky. Od mamičky. Posledne, co sem... Ahoj, Romičo. Tak to Romík. Nedám ho celý, protože to je kýbl na stavbu, vole. Ja dám celý. Od tvojej mamičky sem měl chleba vo vajíčku. Pravda. Koko za to. No a ešte pospomíname. Pospomíname. Ja sa teším, až zaspomínáme. Nostalgický diel. Sme sa poznali. Kámo. Kdy se ten ešte nemohol Duškovi podepsať na jeho zeď slávy doma. Ježiš, áno. Bože, to všetko máme na vaše páni. A opíťaš, keď máte 18 rokov. Profík. Ja teda ešte, pokud môžu, doplnil, nech sa páči. Doplnil bych zátiší. Stage is yours, pane. Nebo kdyby to šlo. Ježiš, toto je super. Koľko ľudí, Dušo, máme? Koľko? Neviem, ja to nekúkam takto priebežne, iba na začiatku. No, máte šťastie. Máte šťastie. Máte šťastie. Máte šťastie. My máme šťastie, že nás Dušo nevypakuje. Říkal Duško, že jak bude pod 1000, tak idem do piče. Za svoje. A víno, cigi, sponzor pořadu, dámy a páni, je to tam. Ukáž, to sú ty tvoje? A čapicu som si vzal. Ja, kamarádsku. Policia, slovo. Môžeme problém s toho ináč? Môžeš. Môžeš, no. Preto sme to zajebali. Aha. Od kamarádu. Páni, že aha. Víno, cigi, je to tam. A dokud sa to nedopije, tá krabica je tam 6 flašek, tak nejdem domů. Tak, až to dopijem, tak končí podcast. Dobrá, dohoda. Dobre. Tak ďakujem krásne. A kde toto ľudia môžu nájsť, Peťko? No je vinucigánek.cz. Dáš do Google, nebo... Nejaký slavový kodik? Petr.gms. Som to selol za ňo. No stačí sa podívať do popisku pod každé mé video. Tak. Ja si myslím, že každý ví. Tak, ale nerad na to podcenia. Ja akože odhľadnúť od všetkého, vy ste úplne podľa mňa taký household name už, vieš, že vy dva, vaša dvojka, nie? Čo? Sme house of the pay. Ja si hrknem tego. Mm. Ale víš, ako na hovno, že no, to je ako fakt expensive flaška, to stojí třeba 300 české. 10 eur. Okay. A my to vždycky pijeme prostě stream, vole, panáky. Na hubáka. No, vyleje se to, vole, víš co, někdo si to koupí, protože se toho váží, vole, pije to třeba týden. No, my jsme hubači. Čekal to jak rapery, víš, že prostě drahé alkoholy lejú na kurvy, víš. Tak už.
do lidí. A tak to není škoda zase. Ježiš, vy tam hádžete donaty členstva. Ja si... sem říkám, ano, ano. Tak potom dobre. A čo, hodíme to na Ukrajinu? Môžem. Samozrejme. Ale nieco ne? Nám aj na vlak. A dobre. Nieco dej, Romče, mi tento jediný makán. Ten je smutný, už teďka. A ja ti odložím cigánka. To znie. Že to je víno cigy. Pož grindaného. Keď poviem, že víno cigy, to je pohode? Myslíš? Jo. Čak, ale fakt je to víno cigy. Je to meno, on sa tak menuje. A není ako, to není Romáles. On je normálne, že bílý, jak stena. On je malý, bílý, bílý stena. On je zakřiknutý, tak jak na ňo húkne, že on je úplne bílý. Rulánske šedé, dámy a páni. No dobre. Už sme živé ako. My sme, no. Je tam ja to nevnímam, kámo. Ja som si sval nejako vypl chat. Toto ať sú úplne uvoľnené. Ja budem čítať, čo je tam zaujímavé. Áno. Aj Roman nás upozorní a je tam skoro 5000 ľudí. Akože to, ja to, myslím, je nice. Dobre. To je nice. Tak nepôjdeme pešo. Ne, teda. Ne. Dobre. Ja vás potom zajtra hodím. A Duško, prvá vec. No daj. Ja, sorry, akože ti furt skáčem do reči, že sa nás nemôžeš na nič zeptat, ale... Pohode. Prosím te, co máš za preset na ty náhleďáky těch rekástů? Co jsi to tam z nás udělal za zrůdy, vole? Ronald Weasley. Robili jsme to spolu, lebo vás není vidno. Ty mi pošleš, akože musím se zastat Petra. To bylo Ravko původně. Musím se, no tak, keď mi to pošleš, že ne? No. Mne Peter ako jediný host, konečne shoutout Peťan Games, mi poslal náhľadovú fotku na tento rekast, pretože niektorí hostia majú fotky, že v piči, že najhoršie. A normálne Peťko mi poslal fotku, lenže mi ju poslal tak, že čavoci sú nasvietení, že takto a ksichty tmavé. A ja že dobre, no tak krása. Jak povíš. No, takže smola. Tak to Romča vytáhlo kolečko. Jak si tak máš, vieš. Keď to prišiel, on bol akože takej farby, ako si mi poslal. A on že, dáme im svetlo na tvár. No treba, lebo vás tam nebolo vidieť, ty vole. Musíš rátať. Pozri sa, to ti dám lifehack na thumbnaili, keď chceš. Musíš rátať, že ľudia, čo majú najmenšie telefóny na svete, musia pochopiť, čo no sa ja mám tam... malinký. No, musíš to... Taký. Ale smrdí jak veľký. Yeah. Smrdí hodne. Ale musíš proste rátať s tým, že to ľudia vidia aj v najmenšom onom, vieš, tak musí to byť znateľné. Viem. Je to profil. Ja som chodil po celom YouTube na Európe a som tam behal po tých oných všetkých prednáškach. Hore dole. Bolo mi to úplne rápido. A už ho nechme promluviť, ano, tak sa nás taky na niečo zeptá. Prišli tri donaty. Vidím to, vidím to. Kolik. Po 200-kách všetko. Po 200-kách. Kolaudačka. Tak som slyšel, že tady bude nejaká kolaudačka. Duško, řekni tým darebákom, prosím, že X Kloaky pozdravuje a přeje, aby tento stream prežili všetky Apple Watch. Oni budou vědět. Jo, jasné. Děkuju, že ste mne připomněli. Ty si rozbil Apple Watchky na streame? Rozným spôsobom. Fakt. Točili na hlava. Ale ľudia zaplatili hnedka nové. Jak dobré. Tak sú slušní hodní. Shoutout vám, dámy a páni. Děkuju. Super. Za srdíčka. Tak to sú dobré donos. Dáme do nosa. Tak dáme do nosa, keďže do nosa. Ja už som hotovo. Ale normálne mi to akože vrátilo hlasivku troška. Si úplne freška. Ja ešte z ráno posielal hlasovku, ja to dneska nedám. No, to ja myslím, že sa z nás lekol, ty sa z nás lekol. Zúško to chtiel dať ve štvrtek, že to presunám, že kámo, promujú to mesiac, už toto. My sme veľa ako probovali. Vy ste hlavne už celebrity, vy už máte programy na 3 mesiace dopredu. Áno, však. Ako kdyby zažil môj kalendár. Ja nechcem ani, ja sa bojím. Veš to tak vyhoniť, Perko. Odpoledne na servis autem. A potom speedrun. Pak speedrun. Honička speedrun any percent. No dobre, poďme na to, ale ja na začiatku vždycky streamu s hosťom debanknem ich Wikipedia, že či tam je všetko pravda. Čiže začneme tebou, Peťko. Peťan Games vlastným jenem Petr Esterka. Áno. Narozen 5. srpna 1993 v Hodoníne. Je tomu tak? Je tomu tak. Český let's player, youtuber, speedrunner a streamer na platforme Twitch. Vystupuje taktiež ako reper pod přezdívkou Mad Pete. Neuvěřitelné. Je to tam? Už jenom Pete. Už jenom Pete? A prečo ne Mad? Hej, Mad Pete, jako to málo kdo pochopil nebo pobral, ale Mad Pete dělal většinou jenom ty diskotékové předělávky, jestli si pamatuješ, s Hustlou, s Hasanem. Ano, ano, ano. A Pete je spíš alter ego, co dělá takové deep věci. Jako si ze života. A nemáš schizofrenii trošku? Mám trošku. Mm. Tak to musel zrušit. Tak vole, když mě vidíš na internetu a potom mě potkáš venku, nemluv na mě, nechte mě být. Je pravda, že ty akože out of camera si trošku taky, že do seba. Vieš, že, to je, když jsi s Peťanem někde, tak on stojí vedle mě a dojde týpek a řekne, je tady aj Peťan? Ne. Jsi taky shadow boy, úplně. Ne, shadow. Frajer. No dobré, ale na YouTube, že figuruješ od roku 2006, je to napísané. Je to pravda? 7, kámo. 7? Protože před Peťan Gamesem byl... Peťan Bikes. Peťan Bikes, tam yes. Dávám ženom sem tam nějaké písně. Ale prosím tě, já mám magické datumy založení kanálu a to jsem nikdy neplánoval. Kámo, nikdo nemá tak vychytané. Fakt! Peťan Bikes
můj první kanál random založený 7.7.2007. Jak Skyrim 11.11.2011. A Peťan Games založený, aby jsem se to se lehko pamětá potom, veš. 2.2.2012. Ty si frajer. A říká, neplánoval jsem to. Absolutně. Tak ne? Keby to bylo aspoň 12.12., byl by si větší frajer. Tak, no. Pekná pičovina. No, nechtěl čekat rok. A Peťan Bikes teda, tam si bol prostě bajkový freestyle frajer. Tak, to se byl sportovec. A kolobežka. Teď už jenom troska vyjebaná. A nedáš ještě nič, že keby som ti dal plánu, bike teraz? Plánu, mám ještě bajku, takže plánu na jaře, že hubnu. Má podhuštěné, ale ventilky. Však vy ste robili takú challenge, že ste, sa, že ste mesiac proste boli zdraví chlapci. Skúšali sme, ach, to je, ale to je pro nás proste, vole, to je boj. Radšej budem skákať do kopří znovu. Mm. Hru za des. A čo bolo si... nás, že najťažšie, ako strava? No všetko je chlastáť. A strava a cvičiť. A na konci sme si řekli úplne, víš, v tom objemu 20 cm z břicha důle, 10 kg důle. By vás vyškolil CEO Medvonku, on má takú dobrú teóriu, že treba nájsť kvalitnú tekilu a tá je akože fit. Yes. Tak to musíme skúsiť. A my sme si tak ako řekli na tom konci měsícu, že vypadáme dobře, ale za strašných obětí. Za strašných, nestojí to za to prostě. 6 tisíc ľudí, krásne. To je nekontroluj to, budeš potom, to je, budeš to jak čeklav na telefóne. Až tam bude 500 lidí. Čeklav tu 5 hodín, mal takto čet a iba scrolloval. A ja kúkam, že kúkaj, dávaj aj kontakt troška on. Nevadí. Jak doma. To sú dneska lidi. No dobre, tak toto bol také intro do tvojho oného Wikipage. No, takže všetko je zatiaľ v pohode. Ale až na, jo, ten... až na to 2006? Yes. Čiže, a nebol založen? Bol založen 2007? Ne, jak som říkal, 7. 2007. Prečo je to 6? Ne, tak to sa tam musí editovať. To, kto napísal wikipedia.org Peťan Games. Bereš si gany? Prečo si bere to kverko? Čo? Ja nechceme tam gany, že? Mhm, chápem. Aj, ako sú umelé. Za každé sprosté slovo třeba. Nie. Ja sa držím za. Takže kdokoľvek písal wikipedia.org/wiki/peťangames rok 2006 opraviť na rok 2007. A to môže kdokoľvek, myslím, ale to potom musíš suggestnúť. No. Spalovanie. Mhm. No. Tak môžem to tam ja dať ináč. Sú tam dve donaty. Áno. Robot píše, no nic, tak namiecháme nejakou anglickou trojku. Áno. Tá bola dobrá. Yes, yes, yes. Tak to je přímo toto týpka, a on mi to aj poslal z Anglie. Přímo ty yes, protertis k tomu. Takže zdravíme naše fans z Twitche. Zdravíme Robotka a všetkých krásnych lidí od nás z Twitche. Dobrý tak. Duty free jean. Yes, ten yes. Som si užil. Duty free. Yes, ale počkaj, ty sa nesmej ten, lebo ty tu máš tiež nejaké srandy. Ty sa moc nesmej. Normálne, keď ja si dám, že STN a Petr, tak na mňa normálne vybehne, že proste jeho ČSFD overená záležitosť. Normálne čavo tu je. Dáš na mňa kameru? Normálne tunak čava máte, fešák, herec. Taký herec. A je tu. Je tu. Trošku herečka. 17. augusta, čo je august? Srpen. Srpen 91, sedí? Je tak. Star 30-tník. 30-tník. Sú starý. Ty budeš mať 31? No kúkaj tú plešku, však prečo myslíš, že kuty. Nosí? No, kuty. Kuty, presne sme jeli. Sme jeli a stavili sme tam. A už sme mysleli, že vlak je zase dojebaný a to bola akorát plánovaná zastávka v kútoch. A kuty, dobre. Kútoch. Kuty máš také. Kurva kútkavá. A máš tu, že účinkoval ve filme Vietkong in real life. Z Peťarových. Jasné. Taký asi. Ale dobrej. No a ty si vravel, že ty si teraz na YouTube, že 5 rokov. A už sanitka. Ja už to jede. Vychodám. Poď mňa nahodiť. Je to tak dané, že ty si teraz vlastne na YouTube 10 rokov a ty 5. si teraz 5. Kámo, to bolo práve že úplne úlet, kdy sme teďka dělali... máme studio. No, sme dělali ten Peťanův 10-ročný streamek a toto, kde ja som robil to překvápku, jak ste poslali áno, videjko áno, a tak, áno, áno. Tak sme vlastne došli na to, že je to úplne v půlce, už takto už to nikdy nebude. Peťan 10, ja v půlce a studio v půlce. Kokos. Tak už to vždycky bude jinak, ale prostě teď to bylo krásné. Prostě. Bolo, no, to že pro všechny to bylo takové jako výročíčko. No. Já mám... Když si mě ta představa, že 5 roků jsme točili u nás v pokoji a 5 už roků jsme teďka ve studiu, mě to úplně, nepřijde. Úplně mě to přijde tak 2 roky v tom já studiu. Já jsem tu no. Teraz už 2017, no těž 5 rokov jsem tu, ty kokot. Hmm? No. A za 100 let? Vysačkoval jsem odtěl to dvoch youtuberů. Kam ty se tu držíš normálně, jak to bylo? Jak mezi futrama takto leží. Jak je tento stôl vlastně, čo teraz, kdo sledujete podcast, takto, jak je tento stôl, tak byla stěna. Tak zadržel. Já jsem mal v podstatě takto, jak sedím, jsem mal setup. Tuto byla stěna. Se zdržel té stěny a řekl. Hej, ale já nepustím nikdy, klíště. A tuto byla taká polica a za něho seděl Gogo a na druhé straně stěny mal vlastně P.P. Peter Studio. A teraz už jsou všetci preč. No a dobré. P.P. preč. A on tu robí storky počas podcastu. Tak, aby došli. Legendárně prvý chlapec. Dobre. Lebo máme heslo od Wi-Fi tady. Zadarmo, vydadu. Že mi skurvíš upload, pozor. Ale hlavne to tady vypadá úplne inak, když ste tady
No jaký máte feeling? Real life. Krásne, je to tady väčší hlavne. Že? Myslím, každý že to je veľa nejaký kútloch tady, kde vyslýcháš. A vôbec to tu nesmrdí hlavne. Nesmrdí. Fakt, to je to tu, vždy, za každým, keď sem príjem, je to tu jak nový nábytok. Že všetko tak, to je drevené. A ty vždycky všetko spálíš. Akurát kože plný. Už ste mohli vynesť, povysávať trošku, ale chápem, byli ste v téme, ne? V Bratislave, Barcelóne. Hlavne s Brunerom, veš, to je také ťažšie. No, to chápu, že dostaneme nohavičky. 7 000 ľudí už sa tady blíži. Pekne. No a Petre, ty tu máš LinkedIn účet ešte, keď ti dám tvoj srč, že si stavby vedoucí ve spoločnosti Strabek. Je to tak? Si proste frajer, hej, multifrajer. To ináč máte aj tady, akože Strabak, akorát ja nesmím svojím autem Strabak dojet na Slovensko. Lebo vy ste na Slovensku tady Strabak v nejakej konsolidácii nebo niečem takové. Neviem. Takže by mne to auto zabavili a šiel bych do... Fakt! Ale to sa nemiel říkať, teď si divá na mne môj šéf a bude mne pričovať. Zítra ale nevadí. No ja to tak mám, no. Mám prácu, dobrú. Mám skvělého šéfa, doufám, se dívá. Jestli se dívá, tak to musím říct ešte víc. Aha. A funguje to. Kapíš? Aj kokos. Dobre. No. A mám teraz dva príjmy. Jak dobre. Oba sú malé. Ale dohromady to stačí. Potom je jeden veľký. Dobre. Ne, mne baví tá práca. Ako ja mám pod sebou nejaké lidi, kteří sú fajn, sú hodní na mňa, ja na nich. A udeláš neco a pak je tam černá cesta. Černá cesta? Lidi po nej jezdí. To sa môže stop! Říkať. To sa môže říkať. Dal som si pozor. A pak máš radosť? No dobre. Takže ty vlastne máš teda, že si tu stavby vedoucí, za tým ešte YouTube videjka, yes. A nejakú hudbicu si porobil. Aj hudbicu som porobil, no. Což tak, jak ty, ale že memky a potom som ja pojebal ve views za 2 dny. Takže, ale to sú iba čísla. Yes, yes. Chápeš. Tak hudbu my sme vždycky dělali, aj Peťa. Je to tak, je všetko rozpísané. My sme dělali hudbu ešte úplne pred YouTubem. Úplne pred je to tu napísané. To sme dělali od toho roku 2006. Niekto psal do tej Wikipedia, že 2006 sme začali. Ja to tu aj rovno mám napísať. Počkaj, tu sú najneskôršie 2012, čo tu máš na Wikipedia, čiže mali by to niekto doplniť, kto to písal, pretože tu je, že Chcanda do Kaťat. Áno, Chcanda do Kaťat. To boli přespívané Pitbullové, Flowrida, Keša, ty vole, takové veci. Jasné, konečne Pátek, sami sebou. Áno. Dobre. Absolutne otřesné, ako úplne zvukové, ale to sú takové písničky, u ktorých sa proste namrdáš s kamarády. Yes. A hlavne, že bolo fun. A my sme to taky byli namrdaní s Hasanem, když sme to dělali. To dobre. V šopie. To vypadalo. Ká. Šopu sme zařídili. Ináč, aby ste pochopili Šopa studio, co bylo, tak Peťa má zahradní domek takový. No, na Košťata. Na zahradě, taký kumbal na Košťata, na sekačku. Bylo tam tak. Akože umývadlo, aby si zopláchl šulina, když tam sekal trávu nebo něco a zasmrdilo ti. A my sme to tam do toho hodili vidle tatovi a roztáhli sme tam elektriku. Tak. Ináč úplne amatérsky, kámo, nechápu, že to nevyhořilo ešte. Moje to káble šli po té stěně, víš, jenom přibité hřebíkám, jako strašné, úplně probíjelo to, ale fungovalo to. A Peťan vždycky musel přestěhovat, vole, počítač, stolní, víš, ještě nebyly notebooky, tak výkonné, kámo. Kolik bylo? Ještě nebyly notebooky. No byly, ale ne tak výkonné, koko, tak jsme staří, no. A tak to všechno přestěhoval a vždycky Peťan za 3 hodiny dojde a může, dobré, jdu začat chystat, už pomaličku, víš. A tam jsme měli klídek, hulákali jsme tam a tak do násady na koště. A teraz multifunkčné štúdio, čo tlačítko, to setup. Tak. Krásno. Je tomu tak. No čo tam máš? Čo máš tam? Ahoj, čo máš? Prišiel donate 5 eurový od LaVolpe. Ešte toto nemám, ale dobre. Pýta sa, že po stopách o Peťanovi ste videli? Tam sa snaží všetko najdôležitejšie o Peťanovi zhrnúť. Áno, to vím, že on tak dělá po stopách. Tak ma názor na to, či to bolo v pohode. Ale to som ešte nevidel celé. Á, nekúkal si celé? Ale potom mu napíšu koment. Dostal domáci úkol, že si to musí dopozerať. Jo, LaVolpe robí dobre tie postupy, že sa to páči. To je pekné. Pekný content. No dobre, tak ideme teda na normálne moju osnovu najprv, pretože mám takú jednoduchú osnovu, úplne simple, bude to skôr taká YouTube-ová pičovina, pretože vy ste akože minimálne akože ty Peter, ale verím tomu, že ste v tom spolu. Vy máte takú trošku hororovú obsession, by som povedal. Ty máš rád duchařinu, spúky, jak přijde veci, Halloween, ty tak, si tam, to je tvoje. Proste, nahodíme to je, ten vibe. To je jeho season, hej? Yes, yes. Niekto to volá dušičky, ja to volám, že Peťanovica. Ja by som chcel od vás, normálne od vás dvoch, počuť tu, jak pre ľudí, čo sledujú tento podcast, vaše najobľúbenejšie horory. Dajme tomu, že 3. Ako filmy. Yes. Kámo. Ja si ulítávam, nebo dřív som si ulítával na fun footage, ako je Blair Witch. Yes. Také, čo sa najviac konektujú s realitou. Monstrum Cloverfield sa to menovalo. Tak to si zapíšem aj ja, ty kokos. Skús. To je o tom, že na začiatku je oslava, nejaká svadba nebo rozlučka se svobodou.
A pak najednou, kámo, letí socha svobody, vole, po ulici. Monster Cloverfield. No, Peťan jako čekuje hrozné věci. Šutí, a to je natočené jako fan footage a prostě víš, co švenkuje ta kamera a teď tam to monstrum chodí po městě. 2008, ty. A to jenom je na YouTube, dá se pozrieť. No. Za 2,50. Protože to vypadá jak YouTube video. Tak je to reálné. Fakt. Tak mám rád ty vole, nevím, Blair Witch je dobré, je to původní z 98. To je klasika prostě. Se tam dohádajú v tom stanu. Ale to je halo, že v podstate v tom filme sa tá pointa keby úplne nestane, ale stačí tá atmosféra toho celého. Že to a to je vlastne první. To bol jeden z prvních. No. Yes. Úplne mrazilo. Takže tomu lidi věřili. Takže Blair Witch, Cloverfield a ešte jeden. Grave Encounters. Yes. To je takový Outlast Real Life. Yes, tam má jara tam ti blázni. A ta dvojka bola mrtka jak to kolko. Je strašné, tam už moc CGI efektu. Ale ta jednotka. Ale ta jednička, tam se líbí ta bezmoc, kdy oni rozrazí dveře, kde je exit a tam vede prostě další koridor a hučí to ty vole, tma, nerozednívá se už, jsme tady 48 hodin a za okrama furt máš, tak ty jsi špičak. Strašně dobré, fakt. Dobrý. Úplně. A čo ty? Musím si doplnit, já to mám horší trošku. Já jako vůbec nesleduju horory právě. Fakt? Já nevím, jako samozřejmě viděl jsem takové ty, já nevím, jak se to jmenuje, že to vypadá jak reálně, ale je to všechno fake. Jak se na to chodilo strašně do kina, tak před 10 rokama. Paranormal Activity. Jo. Je, tak ty jsi mainstream, chlapec. Ne, vůbec. A právě jsem se jako smál na tom vždycky a tak. Ale jakože co jsem měl rád hororové, tak třeba, ale nevím, jestli to vždycky úplně hororové, ale čítal jsem, keď jsem byl malý chlapec, tak od Kinga věci. Jasné. Jako by to zvířátek. Pochod smrti třeba, to nevím, jestli úplně hororové, ale je to docela psycho. Mě se teraz hlubí, jak se robí. A Misery třeba, to no. Bylo, z toho jsem měl jako nasráno trošku. No. Ale viděl jsi teraz ty filmovice, co robí? Například Netflix, co mal... Viděl jsem na Hřbitov zvířátek. A In the Tall Grass si neviděl? Já viděl. Kámo, to si pozrite, yes? Dobré. A je to dobré? To je zbraně. Čo Hřbitov zvířátek byl taky trošku, že... Akože bol dobrý. Na to, ako vyzerajú dneska horory, to bol jeden z tých lepších určite. A mne to vždycky sere proste tí horory. No ja neviem. Ja mám radši, ako více bojím u tých sfejkovaných vecí, u tých rusákov, co točia v tých starých vole haciendách. Nejaký začnú tam lítať dveře proste a skříňa. Skelet dělá dobré sestry. Skelet, no. Skeleta, sorry, znaš Skeleta, Vigalo. Slovenský. Ten dělá sestři. On dělá top 5 disky. A tam je vždycky také modleně a to. Mě například sere v dnešných hororoch, my jsme to tu riešili aj s Citronom, že prostě máš démona, čo prostě všetkých hantne niečo, ale vždycky to vyrieši láska, boh a... akože dobre. Rimi, hudba, boh, RHB. Ale chápeš, prostě například Nan, tuším to bolo Nan. Rimi. To je táta. Áno, jeptiška. Jo, jeptia. A že tam to vyriešili tak, že Čajka si dala Ježišovu krv do huby a vyplula to, no proste no, v piči. A že ma proste sere, že presne takéto, vieš, blervičovky a takéto veci dneska už proste nevznikajú, vieš. Také tie, čo fakt, máš pocit, že to je real. Hej, ono jednou dobu fan footage byl strašne hejtovaný, mne príde, že no, jako, tak, že už je toho moc. No. South Park nás udelal parodie. S tým morčetem prerostlým. Jak tam Randy byl sú kamer. Ale tak dlouho, že už je to zase teďka málo, víš co? Ale přebral to asi ten YouTube a ti YouTubeři. Může být. Viděli jste, vy poznáte kanál Luxury Dark, alebo jak se ještě volají? Oni mají 3 kanály. Ty řekneš, že co anglicky, ty vole. Luxury Dark. Kdyby řekl, jak se to píše. Jaj, Luxury Dark. Takže chodí do hotelu. No ono to tak znie, ale oni točí prostě fejkové horory. Tak je to, jakože Wannabe Blair Witch, oni například natočí, že otvorí si čavo notebook a že dostali jsme mail od čajočky, že má pocit, že jej husband je pozest, hej? Idete sa podívať. A idú sa podívať. A kámo, je to cringe a kokot, proste fyziovica, ale tie efekty majú tak strašne dobré, kámo, že to je proste úplne insane. To si potom pozrite, Luxury Dark alebo Life of Luxury, majú 2 kanály alebo 3, takže to si dáte. A to je presne toto, čo by som uvítal, keby sa robil. A víš čo, ja som nejvíc zajebaný, když som sa díval na tie normálne, že proste lovci duchu z Ameriky. A jak mě se to vkrade do té palice, že to je asi možné, jako, a že sami jsme taky něco podobné jako zažili třeba skoro. To tu mám další naživo, otázku. Tak vole, vždycky mě to tak dojebe hlavu, že potom normálně bojím se jít do auta si pro cigarety třeba. My jsme tu tak mali jsme tu Juraja, vě? No. Víte, kdo je Juraj, vě? Jo, on všecko vě. No, robí také, že velmi rychle ti vysvětlí komplexnější tému. To je dobré. To miluju na tutoriály, když potřebuji něco vole, ve Photoshopu se dozvědět. Jak to nemá 20 minut, vole, má to jenom 5, tak na to klikám. A je to ind, ideálne. Hned ti řekne proste. No ale on tu bol a debankol nám vlastne paranormálne javy, čo sa ľuďom dejú, čo nás dosť trošku tak ako zosmutnilo podľa mňa. Že ono väčšinou tie halucinácie, čo máš v starých barákoch, čo ti proste urobia, že vidíš tam niekoho, že tam stojí, alebo niekto, že tam behá. Ono sa môže stať v tých starých barákoch, že proste tie staré dreva, alebo ten starý materiál toho baráku vypúšťa nejaký plyn, ktorý ti oblbne trošku zmysly a vidíš tam veci.
Svetí. Lebo ľudia veci videli, zažili, ale nikdy není žiadna fotka, no, není žiaden footage. A když už je, tak to má 160p. Presne, 144p. Na bramboru natočené, no. Chápeš, že proste... Ale kámo, toto třeba, co si myslel ako naživo, úplne nejsilnejší zážitek. A ja neviem, jestli o tom môžu takto úplne vyprávať. Jak sú všetci smutní v tom čete, hovor. Ale byl sa... Lebo sa na... ja som niečo hovoril a vy si mi dali úplný ignor. Ježiš, prepáč, sekundu, no hovor, hovor. Si fakt neslyšel, kámo. Ne, tak, ani tak, mňa dobré. Som nepočul práve. Romča, lebo tak teba počujú v tom OBS-ku, my to nepočujeme, vieš. No. A vás už piti. Tak počkaj, Stanley dokončí. Prestaň, no. Oh, ja zaskončíme, no. Prestaň! No, poď, poď. Cute tam, poď, medvídek. Poď, no, hele, no nic, byl jsem na takové session prostě a tam bylo třeba 5000 lidí. No mluv už. A to, ale tak my si furt si ne, počúvam ťa. No, hovor. A tam byl exorcista. A, ok. Real exorcista. Začal přednášet nějakou modlitbu. A on řekl, ať se všichni postavíme. Kámo, ty to vypadá, že jsme nějaký sektár pojebaný. To bylo určitě věc. Bělej košielke, uvizaný. Ne, nebylo to tak, nechci se mi to tak vysvětlat. Ale prostě byl jsem tam, nevím. A díval jsem se kolem sebe a začali odpadávat lidi prostě. Tam ty pokoj jeblo, tam Maška se začala krútit prostě. A nemali jste jako ekinu predtým, ale... Nevím, svítilo sluníčko možná tak, jako dá se vysvětlit všelijak. To bylo za dňa normálně? Za bílého dňa, v 6 hodin odpoledne v léče, kámo. Fakt jako zvláštní zážitek. No. A tehdy jsem si říkal, koko, něco tam možná... Něco tam smrdí. Něco tam možno bude. No Roman, co jsi chcel? Už neví. Už to je jedno. Ale ne, hovor. Už vás mám piče. Tak ale musíš nahlas, my to ale nepočujeme to tu. Ne, no. Už nepoviem nič, budem potichu tu sedieť. Dobre, máme ťa. Až tak máš pade na pade. No. Pade na Ukrajinu, pade na to. On tu nejak vypráva, že čísla, ale hej nejak je na čísla. Pozri sa. No však. Dobre, už si dobré. Rád? 10 tisíc by som mohli. 10 tisíc za 5 dá ole, stojku. Dám. Na stole. Fakt. Zvalím se tady na ten tvůj mixážní pult. Opovažíš. Však máš ještě 3 bez, tak. Nemám, ale zoženieme. Dúfam, že Lenka pozerá. Lenka, keď pozeráš, keď sa rozjebe ten pult, treba zohnať nový, musíme napísať nejaké. Máš svoju osobní dealerku na mixážní pult? Ne, to akože v rámci výdadu. No tož daj další, co tam máš osnovu. Ideme, ideme ďalej. No, tak teraz sme dali, že vaše najobľúbenejšie a teraz vaše najhoršie. Dajme, že jeden stačí najhorší, čo si videl. No. Vždycky nejhorší. Co máš nejradši za písničky? A já nevím. No, jasné. Jsem vždycky podíval na Spotify playlisty. No, jasný, no. Ale nejhorší horor, co jsem kdy viděl. To jsem jako viděl hodně, ale na názvy si nespomenu. To bylo tak hrozné, že už... Nechceš to mať v hlavě, prosím. Ale kámo... Tých horších bylo totiž víc než těch dobrých. No podle mě Grave Encounters 2 je mezi nimi. To bylo hodně špatné. Ale byl jsem teraz na tom novom Halloween, chlapci. Aha, na tom jsem byl taky. A to je mrtka jak kokot. To si vynahral teraz, no. Že? Ešte som nevidel ten nový Vreskot, lebo ja milujem Vreskot a nechcem si... No to sa obávam, že bude ako veľmi podobné. Ten môj najobľúbenejší slasher, proste záporák, proste Vreskot, Ghostface a no... A Peťko ide do databáze. Čo sa fôjde do databáze. K tomu Vreskotu by som vám povedal toľko, že to oni akože definovali taký nový žáner, že nie je to ako keby recast, že vymieňajú tých hercov, ale že... Recast? No, no, že proste urobil ako keby normálne, že rebuild, alebo celé, daj tam tých starých. Jak sa to volá? Ale tých starých teraz dajú dozadu a už sú noví. Reboot. No, práve že ani reboot to nie. On to priamo v tom filme, tá typka to hovorí, že čo to je. Aha, okej. Okay. Chápem. Čiže v podstate, keby nahodili novú generáciu tomu. Hej, nová generácia. Á, okej, okej. Tak to je kúm celkom akože. Pokémon nová generácia. Lebo ten Halloween bol vyslovene milkovanie starých kokotín. A to ma tak sralo, že Čajka leží celý film v nemocnici, nič nerobí a henten záporak, vieš, tam celá dedina je nad ním s vidlami, kokotinami, čavo sa postaví, rozjebe ich a odíde. Nikto nič, proste. A už sú v odpadu, no. A tá scéna s tým dronom, no, že proste starý pár, normálne 60-70 plus pár, ty kokot sa hrá s dronom doma. S dronom doma sa hrajú babkovci, ty kokot, a zabehne dron do tmavej miestnosti a odtiaľ rozjebaný sa vráti naspäť. Kúkal som ja kokot, že kto to písal, ten scenár, dobrý krek, chcem dealera. A to tam muselo byť, že... Niečo také, co teď frčí, ako? Dáme droník! Nejaký starý kokot. Dobre. Fakt. A co bude vtipné? Starý kokoti si ty budú lítať, to dobré? Nejaký 50-ročný boomer došiel, že ja mám napísaný moderný scenár. Vtipné, kámo, když drony už fungujú 20 let, kámo, de facto. Piči, kúpiš navyšší za 10 euro teraz. Yes. No, volá sa to Requel. Lebo... Requel. Requel, lebo to je sequel a zároveň je to Requel. Reboot. To som ešte nepočul. No, oni to tam definovali, tá Čajka to tam presne vysvetľuje. Čajky, dobré jebe. Peťo, najhorší horor? Kámo, nenašiel som horor najhorší. Našiel som to... Pičo, teď som to zapomnel už. Kurva. To je špatné, vole, se mnou. Hej, teď som to tady měl.
Teď tu byl. Teď jsem tu byl. Jo, co mě zklamalo, tak bylo, ještě byl dobrý vole found footage horror, VHS se to jmenovalo. Jednička, to dvojka. Viděl. To bylo, že tam je 5 nebo 6 příběhů. Uh-huh. A že týpci hledají v baráku kazety VHSky a vždycky... Jaký příběh z toho vybehne, ne? No a svične vždycky vole ve videu kazetu a yes. Z toho je nějaký příběh. Ano. Jednička, dvojka, parádní a trojka se jmenuje VHS Virál. A to je tady hodně špatné. Uh-huh. Takže VHS vydal 2014. A reálně koukám na CSFD, čemu dal 2 hvězdičky. 674. nejhorší film. Viděli jste na Netflixe, to je, volá se to Creep. To jste viděli? Asi ne. Ne ten youtuber, ale... Jo. No. Jo. Neviděli jste? To prostě viděl. Nevím, či to je Čajka, alebo týpek už, dávno jsem to viděl, že se nasťahuje prostě do baráku. A sused je prostě taky fakt strašně divný. A je to natočené, jak v podstatě, vieš, first person, kamera. Šmíruje. A prostě creep, týpek, že chce byť strašně kamarádsky, niečo zrazu je strašně divný, zrazu ju začne abuzovať trošku a už zle. A má to 3 alebo 2 časti a je to fakt, že skvelé, kámo. Yes. Takže keď budete na Netflixe najbližšie chat, tak creep. To si mě teďka připomněl Disturbia, se to jmenoval, ten týpek šmíruje toho suseda, protože má domácí vězení za to, že zmlátil svého učitela španělštiny. Ty jsi byl Španěl. 2010, ale nevím, jestli je to horor, jakoby, ale on prostě, no asi to možná může být horor. Nevíš vůbec Disturbia? To je skoro thriller, ne? Možná thriller, no. Nevím. A tak to mě třeba bavilo. Takže to bylo takové reálné, on jako šmíroval a za použití už nějaké jako lepší techniky, už se tam zoomoval na kameře, víš, potom to používal jako důkaz a tak. Šurina vystačil. Pojďme, ale já už bych šel od filmu trošku dál. Pojďme, ale ještě jeden mi napadlo. To šéfuje, to je jeho podcast teraz už. Máme čas. Koko, dávaj na nás furt. A ešte jeden mi napadol, lebo jeden ešte film, neviem, či sa volá, že Silence Chat, trošku mi pomôžte. Je to tiež na Netflixe a je to vlastne o čajke, čo je nemá. Aha. A čavo jej začne vypisovať, že je proste pri baráku niečo. A zrazu týpek v maske pri baráku a ona nemôže zavolať pomoc, nemôže kričať, lebo nemá, vieš. Však na to sú už aplikácie. Ale nemá, čavo jej to tam nejak odstaví všetko, že čau a proste to je dobrý horor. To sa mi, mne sa strašne páčia také, čo vieš relatovať, že to je realistické. Tady parádne do toho streba. Opýtaj sa Peťana Duku, Haš, či nebude nikdy sem. Dáme? Come on. Měli jsme 10. díl, který se jmenuje Posledňáček. Prostě, ale mě nám nevěří, protože já jsem třeba měl poslední Michanicu a zítra vyjde další, takže jako... No, náš původní plán s Romanom s vámi, čo jsme vám sice nepovedali, lebo jsme jebnutí, bol, že keby ste tu boli, že na 2 dny, dajme tomu... Tak to sfetujem. Tak sa dofetujeme, jak čo? Ne, že natočíme beer pong proti sebe. Že dáme? Ale, no, co máš zítra? Ja zajtra musím ísť na... Kubařovi. Ne, ja mám, idem riešiť druhý byt zajtra. Čiže... Ale ja keď to vybavím, tak ja dorazím za vami a natočíme dobre, tu vás. Dobre, ja to vybavím. Dáme. Ty to vydadíš. Tak, takže idem zajtra riešiť druhý byt. No, stres. Ja mám dovolenku, šéfe. Ja som dovolený, už je korbáček slovenský. Ja už krúti. Krúti brko. Kámo, počkej s tým, ještě teprve půl hodiny jedem. A půl hodinky a já už jsem docela já už jsem jako... No. Vy jste viděli ten s Brunerom podcast? Jo, ten vypadal. Krutil jsem už trošku. A my jsme si řekli, my nebudem tati. Tak dáme nealko kolo? Nebudem taky jistí. No daj, do toho kýblu, ty vole. Já si zajebujem. Těž máš vedla seba. Rozdali tady. Otvírej další, pičo! Teda pardon. Každý máme svoju, nekdy jsme hygienický. Daj sebe cigánka. A ty máš už. Aha, Roma. Víno, cigánek. Dobre? Sponzor pořadu. Potrebu, že... ne, ty si koko, vrát to naspäť. Prestaň, ty si jebli. To málo platí, nebo čurák. Co, vypovedeli smlouvu, nebo co? To... Môžem to tu zapáliť, klidne. Zabavil čet, to je hlavné. A máme tu donate za 129 českých korún. Krása. Zdravím všechny, mám otázku, nie na Dušana, ale môžem sa zapojiť ostatní, co říkáte na nový Scream. Ja som ho nevidel. Ja som ho ešte nevidel. Čeho? Nový Scream, nový vřízko. Áno, právě, no. Já z toho mám strach od té doby, co jsem byl na novém Halloweenu, vole, a říkám, já už na tyto nové piče nechodí, nebo předreklamované, vole, rok na to kukáš v kině vždycky, vole, v trailery a toto, a pak si akorát zklamaný. Jebali. No a zostaneme ještě v té spooky atmosféře. Hey. Čo, já se bojím. Najlepšia hra hororová. Hororová. Můžeš aj 2 alebo 3, jak chceš. Ty kokos. Ale já nevím, jestli zabředávat do OG let, kdy jsem prostě dal Residenta 2 na PS1. To mi bylo špatně, ale. Jasné. Silent Hill Resident. Silent Hill 1 na PS1.
tam byl nedostatek kapacity PlayStationu. Uh-huh. A oni kvůli tomu dali tu mlhu. A přitom ta mlha nakonec teda tam sedla úplně nejvíc yes, do toho, že... Yes, že nevieš prostě. Že dobré. Skvěle. Já za mňa Fear jednotka bola dosť zlá. Ty vole, jo. Fear 1, ale... First Encounter, Assault Recon, ja som bol v piči s tej malej Almy skurvenej. Ja som sa nebál. Ale neprišlo to také, že nebál som ja som toho. Bol decko. Ale ja som tady na tyto nejdesivější veci došel až jakoby v současnosti, kdy sme hráli na PS1 VR, kdy sme hráli Resident Evil 7. Tá bola dobrá. No, a kámo, tom VR-ku je naraz, skvelá. Jako zezadu, no, když k tobě jde nějaká pizda a chrčí ti jako, a ty se otáčíš. A teď ten kábel si ještě vytrhneš, takže máš další nervy. Kámo, to byl taký tlak. A věděli jste, iba, sorry, že skáčem, ale ta sedmička Resident mal VR-kový teaser, že ty, no. Si, ty sedíš v té kuchyni. No, to jsme měli. Kitchen, to jsme začínali. A ten kitchen, yes, a to bylo dobré. A ještě jedna takto hra mala takýto teaser, ale už si nespomenem. A tak to kitchen je úplně nejvíc. No. To ti jako vylejou vlasy hrůzu, vole, jak se do toho vcítíš. Jako. No a já jednu hru, která bohužel nikdy nevíde, kámo. Silent Hill PT. Silent Hill PT, kámo. Já na to je, teraz na mám to je tam... strašně moc klonů, jakože je. Indie designéři her snaží to napodobit no, třeba. No ale... Kojima s Deltorom údajne vravelo sa, že robia na hororovke spolu. Sa doklepne neco. Kojima Production, že bude robiť. A ja doteraz mám tamto Playko 4, čo tam je, tá OG, tá úplne pôvodná, tak na tom je nainštalované pôvodné pítičko. Ja to potom selnem za 10 000 €. Ale inak z tých novodobých ešte ako Outlast 1, ty vole. Tam si to nenechá vydechnúť. To tiež trošku setlo, taký plát. Trošku žáner toho, vieš, no, že VHS, no. Teda akože yeah. Kamerový ony, vieš, a Asylum. No je to spojené s tým Grave Encounters. Presne tak, presne. No, tomu ver. Sú tu 3 donaty. Ja, píš, to lítá. Ja, Drajno poslal 50 českých. Videli ste Stáhni a zemřeš? Je to na Netflixu. Jo, co nevidel? To som videl. A dobre? Tá aplikácia. To je tá aplikácia, co ťa počítava, když chcípneš. Hej, docela sračka, Ronko, měl jsem od toho větší očekávání. Ale jako, no, tak 2,5 hvězdičky. No. Já jsem se aj zasmál občas tam teda. No, to aj, jako mělo být asi takové. Petrenko posílá 100 českých, zdravím z Břeclaví, pánové, dávám panáčka za vás všechny 4. Jeli jsme tam, a? Ďakujeme krásne. A Vierka posiela 50 českých, Ciganek je top, taky kupuj minimálne 5 lahvek na měsíc. Vaše nejtol víno od Ciganka. Ne. Aha, tak máš povedať tvoj obľúbený. Ako sa nás ľudí ptají, všechny ty vole, všechny. Aby to predal čo najviac. To je salesman, aby predal všetko. My hlavne nevíme, pretože víš co, Cigi to dělá tým spôsobom, ty to bude úplne reklama, ale on ako nepřidává cukr, kyseliny a tak. Prostě, jak je, tak je. Takže každý rok to ta odrůda chutná úplně jinak. Takže ty máš tramín červený, jeden rok je mega sladký a druhý rok je polosuchý. Aspoň sa nenudíš. No dobre. Yeah. Ale čiže normálne kúpte teraz mŕte veľa Peťanových cigánkov. A porovnajte. A zakopte to do zeme a o 20 rokov to selnete, že kamo... To je pravda. To je lepšie, jak do krypta, kamo. Neskorý zber. Mm-hmm. Dobre, okej. Okay. To zhnie za 3 roky v té zemi. No. Ale dobre, no. To musíte vidieť. Že to nemáš punt, to je... No, to je problém. To je hlavne, ale to je pro tí mladé, vole, když jdou před diskotékou. Tak, odšroubovať. Skurvené vývrtky. Co se řekne slovenský vývrtka? Vrútik. Máme jak vývrtku? Vrútky, hlavné mesto Slovenska. Otvárak. Otvárak na víno. To je na pivo, ne. Otvírá. Vývrtku ako používame, ale nemáme. Ako... Ja skôr používam otvárak. Hečky úplne zapomenú, kámo. Tak splýva tie reči krásne. Práve, že ty si povedal, že splýva. A keď tu Brunner, teraz sme boli v tej Barcelone, tak v kúse mal problém s nejakou Slovenčou. Že topánky, ty kokosíš. No, tak ale není tam zvyknutý. On je tam na severe, v piči. Oni tam to... Ja by tam, no... Chtěl jsem říct, že říkám něco německy, ale nesmí se to říkat. Jebná to teraz. 8-8. Chcel jsem zajebat, že nejhorší hororové hry, ale těch je až strašně moc. Těch hlavně těch indie. Ale třeba ale indie nejlepší, ten původní Slenderman. Tehdy ten, co PewDiePie točil 2012. Všetci. Kámo. To má napětí. Tom, a zober si, jaké to bylo simple. No. Dělané v čem? Unity? Unity Engine, kámo. Teďka v tom dělají všichni už, jakože vždycky hrajou ty indie hororovky, vždycky tu Unity Engine většinou. Yes. Nebo Unreal Engine. No, lebo ten je za free. Mm. A vedeli si, asi poznáte, ne, Tarkov? Ty aspoň máš prehľad, ne, Peťo? Tarkov, jako hra. Escape from Tarkov. Áno. Tak ten je celý v Unity. Jo. Všetky ty mechaniky, čo tam sú. A to je nejak strašne realistické, ja som nikdy nehral. Ja no. Potom si pozri. Ja, že tak akože Call of Duty si dám, víš, že tam no, sa vylečíš, když sa skováš. No, to nič, ale toto je akože ultra realistické, animácie brutálne, všetko, akože popiči a to je v Unity. To je akože úžasné, čo sa s tým dá urobiť, akože. No ale najhoršiu hororovku asi nedropneme hru, vieš, lebo tých je strašne moc. Huffin sa pýta, alebo Huffin, názor na první diel Dead Space od kluku.
To bol akože, to je škoda, že tiež takéto hry už nevznikajú. Vieš, že proste tá hra bola jedna z prvých, akože všeobecne, nielen hororovka, ktorá dala preč UI, ako ho poznáš, že ho dala priamo do hry. Že ty máš HPčka na postave na, tej, na tom chrbte, náboje vidíš. Na chrbtici. Že proste, že imerznutý si do toho sveta, že 110%. Ďakujem, no. A to už proste netýka. Teraz remake na to, nie? Čo? Teraz má byť ten remake. Teraz budú robiť remaster. No. Je kolik rok, kámo? My sme to hrali na streamu. My sme to hrali, ale nám to dělalo problémy nejak, že tam sa niečo bugovalo. Tam týpek začal rotovať tvoje, jak fyzika bola píče asi. Bolo to desivé trošku v tomto, ale tak chápu, že to bolo docela staré, že to bola taká průkopnická hra, no. Kolik to bolo? 2007? Idem pozrieť, idem pozrieť akurát. Že to fakt bude tak ako staré. A na tú 2008. 8, no. A nám ako to prišlo, ak sme dobré, ako na tú dobu. I ten Fear nám prišiel dobrý. No, ten Fear to sme zdechli. Vy ste mali teraz nostalgicky na staré hororovky. To bolo dobré, jak svinia, no. No, ako ja sa vždycky snažím dohnať to, co sme nezahráli dřív. Vy ste nehrali Fear? Ja som to hral ako 11-ročné decko, kámo. Hrali, ale ne na streamu. Ako, je tak, okay. Tak, na streamu sa snažím. Máme hororové vlastne nedele na streamu. Teďka tam hrajeme Resident Evil 4, VR-ku. To hraje, ja. Sa z toho zší hlavou. Na Oculuse? Na Oculuse. Kokotus. Si ma zinfluencoval. Oculus repare. Som influencom, mal by som mať doma referral link. Na to by sme hlavne drefalo 20%. Protože podľa mňa už si to zase kúpili asi další 3 lidi. Takže, yes, ja to vidím všade už odtedy. Mňa influencový drill, čiže shoutout. No dneska je to úplne hororová nedeľa, akorát že u Duška. Tak dobre. Ale my so, takže ste nevyšli zo stereotypu. Tak. Vlastne my máme hororové streamky. Sme trikrát tolik. Ja som ťa, že už som, že dobre. Že ide to. Dobre, tak poďme preč od hororov, možno sa ešte vrátime. A vaše drinky of choice na večer, hoši. Vaše top drinky, čo si dáte, keď idete niekde do klubíčku, do baru. No, sú úplne, no. Že... Ty máš dokonca svoj sommelier. Shot, čo máš normálne u kamoša. Máš ten shot, ty som vlastne koštoval. Je, yes, dobrý. Co na to říkal, že jo? Dobre. Skvelý. A povedz ľuďom, čo to máš za shot svoj obľúbený. Ten shot sa to menuje, je to vykrádačka, akorát som tam zmienil nejakú ingredienci. Dá sa tam nejaké modré čurakao, ako sirúpek. Ja potom sa to dolie trošku slivovici. A ešte trošku vodečky nebo tekry, čo to bolo už také nepamatu. Ja, a zapustí sa do toho, zapustí sa do toho takové medúzky a to sú kapky, kde tam nakapeš vajčný koňak. Což teda v mojom podání vajčný koňak, v originálu je to Baileys nebo niečo takové. Ja som sa bál, že sa z toho doserem, dogrcam, doštím a bolo to fakt pohode. Je to dobré, no, pretože na vrchu máš tú slivovicu, takže dáš to do huby, cítiš úplný sranec, pak sa ti zalije ten spodek. Toho sirupu, takže vlastne v hubě ti to zabublá a je to sladké a dá sa to. Ale nepiju to teda, no. No a to, čo je tvoj drink of choice, keď ješ piť? To je úplne to nejhorší práve, pretože to sa každý zeptá úplne. A co ty tak piješ? A co no, ale tak a dobre, keď ideš... A ja vlastne nevím, vole, říct, pretože my na tom streamu pijem svoje. Vždycky. My pijeme ale ako... na streame, keď ješ niekde proste. A ja nikam nechodím, pičo, však ja som starý už. My pijeme na streamu víno okay, a, vole, a flašku, co je, co sme niekde dostali, nebo kúpil som ja třeba do míchanice k niečemu, tak ho potom treba dopiť, že? Tak proste, co je, tak pijem, vole. A ja už ani... Takže mám všechno oblíbené a nic. Ale akože co som měl tak, no, dobré, rád, tak gin tonic třeba. No, vybavené. Jo, to mám rád. To ja taky. Peťo? Ja, vínečko, samozrejme cigánske. Tak je to? Tak je to. A vodečku. Trimo. Ale pičo, se žádným božkovem na mňa nechoď, Dušan. Ja tu tak mám dobroty, neboj. Aspoň rusácky standard, když teď teraz sa to nehodí moc, ale ukrajinský standard, přemenovaný jak ruská zmrzlina. A... Ty kokot... Zboženou na mě nechoď taky. Takže ty už, si voďás. Jakože zboženou rumem. Na tom jsem začínal a to se mě tak spříčilo, ty vole, ve střeve, že už to nikdy. Já jsem tak jisto byl s kapitánem, že já jsem kapitána byl taky, že a dobré, konečně, dobré, sa v pohodičky vybavíme a teraz už nemůžeme. A hlavně já jsem, my jsme tu nějak mali nějaký problém s elektrinou, mě to tu nějak dlho trvalo opravit, takže jsem to nemohl robiť a jako omluvu mi dala vlastně tuto paní z budovy dvojlitrového kapitána Morgana a ja iba... A tie dve facky, že to si... Ne, tak ako to máme to tu pre hostí, však ako zíde sa, ale... Dám si. Až si, poša. Ona dala nejaké whisky alebo niečo, čo ty nepiješ. Ne, kapitána. Nemáš to kapoša, dones. Chceš? Nie, tam je neho. Fakt? Dobre, teda ja pohostím. Ja pním sem flašu. Jak to není Božena Nemcová? Ginger Spice kapitána, nechceš skúsiť? Co to je? Kurňa, musím ísť močiť, Peťo. Ty to tady môžem ovládnuť, když no, to tak nejde. Máme tu... Zatiaľ máme do vlády do zámasu, ja musím močiť. No. Zatiaľ sa pýta Verka, o čo hovoríte na Tiché místo jednotku? Mne sa ľúbila aj dvojka. Tiché místo je dobré. To sa mi páčilo. Proste Denis nás zdraví a požiadne nech užijeme večer. Tak. Využívame. Plnými do ušky. Pepe Šenko.
Ano? On posiela 129 českých a pýta sa, nemá Peťko náhodou mapu, jelikož dívaním do očí je, do jeho očí som sa úplne stratil. No. Máš tady crush, pane. Videl ho Mária Daniša a čo tak film Vadí, nevadí? To som, áno, to je o tom, že máš ten dare, nie? Truth or dare sa to volá. A to je o tom, že normálne na appke ľudia dostávajú akože pravda, odvaha, väčšinou dostanú odvahu a keď ju neurobia, tak, tak zloba. Čo, chutí? Dá sa ten limitovaný kokot, ale chceš normálne. To je vánoční. Áno. No. Chceš iný? Nech tak, jak je. Máme veľa. Ja si, když tak potom ešte ujebu. Nechám dobre, tady, dobre. Podľa. Dobre. Petr Purmenský už utekl. On sa vráti. Je mu hamba. A máme tu ešte od Just Clara, bude ešte niekdy Peťan Games merch a co říkate na Until Dawn. Tak. Díky za super recast, alespoň mám na co koukat u večeře. No, merch. Ja ste nejako trošku vadí, že je něco promovať, aj proste cigoš, ty vole merch. Ne, tak ale ide o to, že ľudia ťa majú radi, ak ja sú o teba veci. No merchík sa chystá. Vieš, čo by si mal mať? Ploskačky, kámo. Ty vole, no. Jako s nejakým mojim vyrýsovaným logem, že iba potom GMS, ploskačík, vybavené. Štamprle. Hele, teďko dva roky bylo ticho, co se týče merču, nebo jak dlouho, já už nevím. Nepamatuju si, hlava děravá. Mm. Ale delší dobu mě posílá Hadry, Skeda, ano. Pražáci. Yes. A napsali mě, že jestli by jsem nechtěl nějakou spolupráci, jako ne přímo, že kolabo s tou značkou, ale že oni pokrývají nějak jako víc výroby. Yes. Až design oni správia. Tak, a že mě udělají web. Že mi dělají, vole, Hadry toto, tak jsem posílal nějaké prostě návrhy, takže už se na tom dělá, takže no. Do léta snad něco, nebo na jaře. A pol decaky. Pol decaky. To budeme mít my. A budeme mít tyto dvojdecaky, čo? To jsou ale čaj. A mám nějaké, jakože už jsem dělal návrhy na desetiroční, ty desetiroční výroční designy. Jak jsi dobré. Designer. Ty si načí designer. To je kr... Režisér, osvětlovač, střihač. Aha, hoši. Jan Skoták posiela 1000 českých korun. No, konečně někdo. Zdravím, super streamek, doufám, že bude delší než ten s Checkloudem. No to určitě. A ten Checkloud reakcia, bum. Vybavené. A bude. Ty jsi dobře zaskotačil, bráško, z tisícovku, ale... Dobre dal. Aby na ráno nechybila po ceste. Od kdy se reka změnil na sraz, ne tak anonymních alkoholiků. Minulo sme tu chlastali, teraz tu chlastáme znova. Dojde smúsa na budúce. Ježiš. Není to tak výnimočné úplne. Serus Chaloši, Countdown ste videli? Á, Pogi, Pogi shoutout. Vítaj. Countdown, to som to nevidel. Sme, to sme sa bavili už, ne? To je tá aplikácia, jak to odpočítava ten čas. Ale tak sa volá to stáni a zemřeš. Chce to zapísať, aby som nezabudol, lebo už je zle. Trošku katastrofča. To je niečo jak nezvratný osud, kámo. Že proste, když máš umřít, tak umřeš. A ty víš, akože, ale... U čeho jsem se bál, tak bylo zhasni a nepřežeš, nebo co to a, bylo? A lights tam? Out. No, no, trošku zhasne a pak ta kurva hned před tebou no, to v kameře. Ono, to, no a ono toto vzniklo no. Ako, nevím, či to nebyla to video. To byl nějaký sketch YouTube-ově. To byla videosúťaž, která skončila na YouTube. A to byla videosúťaž, že máš urobiť krátký horor. A týpek urobil toto lights out, že čajka vypla v chodbe a bola tam postava a vypla a bola bližšie a, áno, a z toho urobil celý film. A by the way, my máme písničku, ktorá sa taký menuje lights out. Jak dobré. Ale není to umíranie, to spíš je to takové, akože uložení, nebo sú no, krátke penisy v puse a tak. Tak, lights out, Pete, satana. To spíš také odmietnuté no, ja by som vypol tento stream. Á, tak môžem však. Koľko je hodin? Prišiel dobrý donate. A furt donate chodí. Ešte posledajte, posledajte. Ježiš, mieli ste niekdy B52 panák od Vierky. Hoši, mali ste B52? To je to, co hoří. Hořící, no. No tak vieš čo, my sme mali celé leto minulé s Romanom do piče. My tu nakodíme do našeho podniku, kde proste sa vždycky tak v piatok že stretneme. Sa opustíte. Sme sa také, a že tam lejú, že litrové krígle piva. Si jak naložil. No že litráčik, krígel, veľký piva ti dajú. A do toho Roman, kým sa to vlastne nedopije, objednáva B52. No. A čiže vlastne hotovo. Že hotovosť, že vybavené, čau. Že zle. Takže, takže áno, máme skúsenosti z BP. Mňa už nepúšťajú platiť. No jeho už nepúšťajú platiť, lebo koko naposledy, viete čo spravil? Ja, môžem to tu povedať. A už sme to vraveli vlastne. No povedz. My sme došli tí koko do podniku, Roman objednal asi 7 drinkov každému z nás. A zobral to takto, čajka išla po terminál, že zaplatiť a Roman je zajebal, že urob to pre kultúru. A zobral tie drinky a odišiel do piče. Čiže odtedy vlastne sme sa tam neobjavili. A třeba by to nevadilo. Třeba už ti to odpustili. 7400 ľudí, poďme na tých 10 000, udělám stojku.
Tak, bude to plán. Pozvíte kamošov. A možná, aj kaču v čepici dáme. Normálne. Ale lidi, komu by se zdalo, že jsme trošku moc najebaní, my už jsme měli něco ve vlaku. No, my jsme měli něco doma. Něco doma. Já jsem po nich došel autom na stanicu a oni došli už s prázdným cigánkom. No to nebyl první ještě. Ale my, víš, jsme jeli. No. S krásnou, byla to je Ukrajinka. Byla to Ukrajinka, no. A měla ta svoja pás. Já mám na story. Je, a měla psa. Ukaž, když to kuknete na mou story. Je tu Ukrajinku, toho pejska. A to byl Idefix. Jak se jmenoval Idefix toho? Ze Idefix z Obelix. Ten pes ne, bílý. Ten bílý taky. Tak na mé story Idefix, to je. Idefix, je? No. A tak jsme jeli. A jmenoval se Mars, měl to na obojku. Ježiš, ten byl super. Úplně. Ukaž. Jako ta Ukrajinka taky byla máš? Super. Počkaj. Jak si tam točím ksicht a potom jedu dolů. Je tam, ale asi tak na pol sekundy. No. A to je on. A Peťko, ukáž, ale však Peťo, ty máš iba 91. No ja čekám na tých 100 tisíc, tak to vypromuj, prosím. No. Dámy a páni, keď ste už na tomto streame. Peťko, na... Je to na Roman. Ja už si fajfku. Je to tam? No. A ty si furt myslíš, že při tom kilu dostaneš fajku. Proste, tuto Petr, Ester, Petr slash Esterka, alebo podjebník Esterka, tak. Mi si prosil 100 000 na Instagrame, ano. Aby mohol selovať firmám, že má dosahy a kokot. Čiže let's go. A nevěřím si, Petře, že dostanu fajfku modrou, ale fajfku od jedné kamarádky, která mi slíbila, že za 100 000 mě... Malíký dubáčik... Chcete lifehack, jak dostať vlastne ony? Modriček? No neříkej to. Ja som 4, ja som 3 alebo 4 3 roky som sa snažil applynúť na Verified. A co zurobil? No, a jebal som, mal som to piči niečo, neviem či Explo alebo niekto mi povedal, že treba mať v bio vlastne tvoje krstné a priezvisko. Krstný otec. Aby si to vedeli spojiť s tým občianským. Ja som to tam jebol, počkaj ma. Počkaj ma, Ja som to hlupá piča. Päťkrát tam volám a oni mi nedajú Verified. No, ja som to spravil. Dal som požiadať o Verified za 4 minúty som mal Verified. To máš 300 000 ľudí. Vtedy som ešte nemal. Ja mám normálne. A to. Ale ide o to, že proste mne to neverifajli, kým som si tam to meno a priezvisko nedal. Ale ja som teďka videl, nejako... Mne príde, že hudebníkom strašne nadržujú na tom Instagramu. Nenadržujú, ale to rieši ten label, nie? Label, no. To rieši label, nejakú univerzálu. 2000 followerů a je modrý, vole, z fajfku, tak toto je do piče. Alebo a to robia aj banky, som počul, a robia to aj napríklad taký sponzori, napríklad, že Red Bull a ty to vieš, že to vedia. Tak po Cigoša, Cigoša to zařídí. Cigi, vybav to. A však dáš 100 000 a to ti dajú. Tak dávajte Petan Esterka s dolným podmrtkem. Robí speedrunning na Mafiu live. Je to dosť v pohode. Na PlayStationiku. Už teraz na PlayStation. A to hen ten race, čo si včera hral, to tam je akože default hra? To je normálne pro PlayStation 2 only. A Xbox. Konzole iba. Proste. Epic. Pro počítač je extrémní jízda. Mhm. A pro konzole je závod mod. Dobrý Need for Speed. Vávra to vymyslel. Vávra vie. Vávra, ježiš, ja som... Ty si spelil niekde na doutničku, ne? My sme mali doutniček a pokecali sme. Vávra je fakt akože pohode týpek, podľa mňa. Ja sa... Až na to, čo ti kurvy život... Ja bych mu řekl, vole. Vieš čo sme... Ja som akurát toto hovoril. Ja nechápem, jak bol ten remaster vlastne teraz na... Teda remake na Mafiu jednotku, že prečo tam ty nemáš cameo, ty kokot. Lebo podľa mňa tuto Peter pre Mafia komunitu v CZSK urobil že najviac. To bol môj boom ako let's playerský. No, to doteraz proste ideš. Kdyby sme platili možná ešte im dokonca. Mm. Ne, že by si tam mal proste NPCčko, čo povie, že choďte do piče. Vieš niečo, hocičo. Alebo že by si bol Speedy Gonzales v extrémnej jízde. Vieš niečo, kokot. Ej, jak vyšla definitivka, tak som točil let's play na to. Mm. Po dlouhé době ja sa už netočím let's play, pretože proste ty lidi na to moc úplne sa nedívají, když to má víc jak 3 party. No. Ale na definivku se podívali, to má každý díl třeba 100 000 views. A dával jsem třeba 5 videí denně, 5 partů. Vydal jsem 5. part za jeden den o 10 večer a ještě tam prostě přišel komentář. Tak o půlnoci ještě jeden, ne? Ještě 6. Jak jim je málo. Nespím, nevděčný. Nejmole. Jak já 0001. Ja, hej, kde jsi memky, takové veš? Oči, ty vole. Jenom jsem točil, stříhal. Nafetovaný jak aj. Tak o půlnoci ještě jedno, ne? Teď, co máš v tom sluchátku? Tam ti radí kam má? To je DVTV, na DVTV a tam mě říkají, co odpovídat. Mávra teďka říká obhajobu na svoju Mafiu. A okej, okay. No, potom interpretuj. Studio 3 kamarádu pekárna posiela 600 českých korún. Zdravím vás z Meziboří, je s váma nehorázna sranda, dávame si na vaši počest, asi počest, lebo je tam počet, ale asi počest. Tak. Panášky, zelené magické cigáro, jen tak dál. Zelené magické cigáro. Cigáro, no. Tak na vaše zdravie, ale s rozumom. Zelenú do huby a pak dežím.
A to sa nesmí teda. Ale opatrne kokoti, dneska je nedeľa, zítra pondelí. No, že... do práce, do školy. Ja mám zajtra stredko o tom byte, kámo. No, stredko, že nové stredko, byty. Stredko, okoľko to máš? Ja ti to neviem ešte, ešte mi majú písať. Heď. Ja som minule... Boli sme tu na vlastne po stand-upe. A to nechám tak asi, to jebať na to asi radšej. Stand-up? Ne, boli sme tu po stand-upe a ja som na druhý deň vybavený išiel na stredko, kde som bol iba takýto a že prosím vás, hoďte mi to do mailu. Ale nevadí. Ale daj nám niečo, co máš ešte v osnovu. Najhoršie drinky. Čo nedáš. Za mňa Metaxa je, že najhoršie, čo Metaxa vznikne. Metaxa je hodne špatenka a šílenie ako prereklamovaná. Proč to má ako 3, 5, 10 hviezdiček tam a pritom je to furt všetko stejne ako nedobré. A... Unpopular opinion, ja neznášam whisky, kámo. No, ja nedám. Ani to jedno, jestli to stojí 5 kilo, liter, 10 miliónov. Môže to byť 5 let, môže z nás sudu. Furt to je pod to jak drevo, presne. Zmurvený drevo. A čím díl to je v tých sudech, tým horší. A ten Roman. Neví, co přepíme. To byla kamera na jocečka. Ja tu nak mám už asi 2 roky Jacka, nechcete to nezačiť? Nechcú nic. Ne, reálne, ja to nedávam. Vodka, rum a rúzne iné pičoviny, dobre. Bieskové pičoviny. Tatraňáčky, jo, toto, dobre, ale whisky, kámo, co to je na tom? To chutí jak krb. A to mi šéf mi to práve říkal, taký milovník, tak to na alkoholi, a on říkal, když kúpiš za 15, za 2000, akože fancy, akože dobrá skocka, ako nejaká desetiročná, stále málo. Nič. Musí byť ale úplne málo. Drahá, třeba za 5000, tak, ale to tak, mám v píči. Aby se to dalo pít, že do tej doby stojí to za piču. Nedávam, nemôžem, nezvládam. Ne, to proste, kdybych žral, kdybych si ukúsil struchnivého pařezu. No? Čo hľadáš? Ideš točiť? V logiky. Ja nám takto a máme akože zákulisný flow. Dobre, dobre. A ináč vyjde vlog asi tady z Blavky. Tak dobre. V týdnu na mém kanále. Samozrejme. Tak je dobre. Ja rád strihám videá. Jaj, dobre. Takže táto by sme mali drinky. Čušu, ale tam bude tak dáme do piče tú krabicu. Hrali ste niekedy z lesa do lesa, alebo do lesa z lesa? Yes, u mňa na kanále je video dokonce, je to Míchanica nejaká, neviem, ktorý diel teďka, a je to tam, kde som to hrál. A zajebal som to. Co zhrál? Z lesa a z lesa, no. Ja som vždycky dal iba, že do lesa a z lesa som sa už nikdy nevrátil. Daj si pol litra pivku, kto neznáte, odpiješ, kolik odpiješ, tolik dolej zelenú. Odpiješ a teda... No, že to teda dopiješ na jeden tak už piješ jenom zelenou zase a potom zase doleváš pivo. To je koma, kámo. Ova, to je jedno špinavý. Myslím, že jsem to dal, ale myslím, že jsem to hral jako na třetinku. Nebo do půl litra, asi. No. To je strašné zverstvo. Asi Michajnica 15. Nerobte. Nerob to, nerob! A čo máš nové ešte? Daj. Chceš ešte troška? No dobre, vy ste trošku takí hudobní chlapci. Aj, no, to sa mi polohluší. No a idete na to. Vaši traja obľúbení CZSK reperi. Ty kokos. Prosím. Ale dobré otázky, kámo. Dobrá otázka. Poprosím. Hej, ja ako som vyrústal... Skurvená ako vy? Vyrústal som hlavne na československých repech. No to mi je jasné. Doteďka si pamatujú, kdy som měl napálený Kontrafakt Era na Verbatim se 600, to sme mali asi 650 megabajtů. Teraz to lámem přes kolena. Zapomněl jsem to u taty v rádiu. Aj. A tata je Lana Kupia, znovu Mortar Era. No. Vrátil jsem se zvenku a tata, co to tam nechal v tém rádiu, samé kurva piča dojebana. Mě to zase babka mě nachytala to poslouchat a říká, tomu jede huba. To sú tie tracky, čo sme... No, ja, akože, ja čo, keď som bol na základnej a tieto tracky sme si púšťali, to sa cez infraporty posielalo. Yes. Ale jak zdrcu do lavice... Nič, hotovo, znova. Ďalší zase ve fyzici. Mal som 11 megový, to bol akože veľká pimpa, keď si mal 11 megabajtový audiofile, som mal Mickey Moru, slabý reperi sa pýtajú, že čo, yes. To mi žralo celý Sony Ericsson. Nemal som pamäť na to. Kásenú sedy v piči, co mám komplet jeden. Mám ho tu stále. Tu Sony Ericsson. Taci rapery. Takže, nice. Takže ale pro mě, trojka. Pro mě to je, jako Rytmus už to není Kontrafakt, protože jsem jen zablokoval, když jsem mu dal ne na anketě. Na Instagramu. Reálně jsem, můžu to tady říct, ne? Jako, jsi s ním kamoš, že jo? Dětské beefy. Ale kámo, reálně jsem mu dal jenom, že nechci slyšet jeho diss na separa teďko, jak byl ten beef. Ale to ne, že poprvé... A druhý den jsem to nedokázal vyhledat, ten profil, tak jsem se svičnul na svůj soukromí. Teď jsem ho našel hnedka, že jo, tak si jen zablokoval. Že nejhorší je, že ta anketa už tam byla třeba po 6, on to vždycky trolil, že jo, chcete počuť diss track, dal s ano, on teda dal nějaké ty... Taký smutňočky. Nějaké kokotiny tam dal, diskotékové, nějaké a to, tak když už to bylo po 6, tak Peťan dal, ne?
Blokáda. On proste všetkých chcú, ale ne. Takže bubu, opisoval si asi ja na papier. Ja neverím tomu, že on za tým sedí a blokuje tých ľudí asi sám. Tak asi má manažery z nejakého. Vedeláš to ty? Nebo ty? Asi ne. Tak pro mňa, kámo, ale asi neviem. Sepino ze Slovenska. Gleb, kámo. New Sound proste, vole, co on dokáže s komandérem, vole, vyprodukovať za hudby. A v Česku, vole, asi Izomandias furt. A čo ešte také? Také konkrétne. Ešte mám rád, kámo, mám rád, vole, Grime Sessions, co dělají, ty vole, Rook, Pain, nevím, jestli to znáš. To jako dělají takový live rap, vole, a to má třeba jako milion views v Česku. To mě hodně baví. Okay. Takovéhle novější věcičky. A to jakože ptáš se úplně za celou dobu, nebo teďka? No takže teraz, keď ti já povím, že povedz mi top trojku, tak prostě vygrcaj našu početí prvé popně do hlavy. Trojku, a samozřejmě Vykyšín, že jo. Vykyšín. Ten mě přijde jako nejmíň hejtovaný, ty vole. Právě, že víš, co si myslím. Na to, kolik má views, tak nejmíň hejtu na něho. Právě, že já si skoro myslím, že on už má taky ten hejt, že on už je moc mainstream. Víš, toto. A to je jaká pičovina. Ale jakože shout out Vykyšín. No kámo, skoro 400k včera, dobré to je. Dobrý je. Já nevím, já si jedu třeba 1-3, 1-2, ale byl chlapce, co se s tím vás poznám, občas jsem na show Miško Michajlov a Daniel Vardan. Tak tím mě baví už Schizo. Já nevím, jako, kdybych se podíval takhle jako do Spotify, tak asi nevím. Pomoval. Ale třeba dřív hodně jsem si jel, kámo, ty mě možná pomůžeš. Ti chlapci ze Záhory, kámo, takové to, jak Žula se strašně smál, že neumí repovat, vole, jakože má už špatnou flow, ale mě to strašně bavilo vždycky. Loser? Ne, loser. Vole, chlapci ze Záhory. Zdacový záhoráci, sedláci nebo? Sedláci. Kámo, to bude. Petře, ale hovor do toho mikrofonu. Sorry. Ty si tu na to píčoval na já začátku. Já teďka, mě se chtělo trošku ugrcnout. Tady. Fakt? Už? Kýbla? Jako, ne ugrcnout, ale vzduch. Čura, to je strašné. Tak vybehni. Co tady dáváte do vody? Vybehni. Čuranicu, tak vybehni. Hej, samozřejmě, no, tak až toto uvidíš Schizo, tak mě úplně prokleje, vole, protože já, když mám Spotify v rap, tak tam mám Schizo no, jako nejposlouchanějšího, ty jsem ho tady úplně zapomněl. Většinou, no. Ale Schizo, ty vole, to je takovej... Samozřejmě, illegal music. No, jak může být nasraný. Dostal jsem mikinu. Ale nenavedl mě, aby jsem to tady donesl. Okay, to, doufám. A úplně tak gáno na hlavě, kamarád. Ty jsi do Bratislavy. Ani se nevracej, čekám. Město ani nechoď. To, že tak mě to došlo pod ruku, jak jsem teďka šel do vlaku. Ale Honza Schizo byl takový člověk, já jsem dělal ty rozhovory s reperama. Ano. On byl v prvním díle, co se hnedka nahlásil, když jsem na Twitter napsal, že chci dělat rozhovory s raperama českýma, slovenskýma. Tak mě napsal, že pičo, jako do soukromky, já přijdu, ožerem se, natočíme. Přijel, ožerali jsme se, natočili a do teďka jsme teplí kamarádi. Teustý, jak dobré. A podobné se nám stalo asi s tím Michalem, asi nejsme tak úplně teplí kamarádi, ale myslím si, že můžu říct, že jsme kamarádi. Ale neteplí. Kdy já jsem s ním točil vlastně... Dneska je to moderné, můžeš. Já jsem s ním točil Trestanca a potom vlastně dojeli ještě... natočit s náma na Peťanův kanál, vlastně s Danem Vardanem ještě Poznej hip-hop. Uh-huh. To je takový ten pořad, kdy se pustí úryvek a musíš uhádnout. No. Yes. A vypadá to strašně jednoduše, jináč je to strašně na piču. Uh-huh. A také se dá říct, že jako s těma jsme teďka kamoši, viděli jsme se na pár koncertech a tak. A ještě teda s Psychorajmem, tomu jdeme křikit CDčko, ještě si tady můžu dát taky týden. Jasné, daj plagi. Příští týden 12.3. sobota, pokud netrepu kokotiny, mělo by to tak být. Dobré. A tak bude Psychorajm křikit CDčko a Peťan mu to bude křikit, protože se to jmenuje Liberty City, což je jako nějaký odkaz prostě takhle, takže GTAčka. Takže to bude dobré. Dobré, no. Potom dobré. No a keď už si spomenul tú spoveď Trestance, ty si mi hovoril, keď som bol teraz už v Hododine, že tam boli nejaké pojeby, že niečo si tam ako prekusol troška. Byli tam menší veci takové, že složitejší trošku, když ten některý z těch spovídaných řekne něco, co není úplně dobré. Víš, jakože ono už to není jenom tak, že dostaneš žlutý dolar, ale třeba už tam může říct něco, co může pojebat správce, jako té věznice, a tak, té věznice, a ono už to není dobré, už se kolem to začíná třeba motat fízly a tak, takže některý díl jsme jako smázli, některý ani nevydali a dávám si velmi pozor, no, měl jsem tam mět bachaře v jednom dílu, abych to měl jakoby z druhé strany, že když si tam jako spovídám ty trestance, ty vězně, tak abych tam měl i toho, protože každý vězeň ti řekne, že každý bachař má IQ dvouciferné, prostě větší jak sklenička vody sotva a jsou to pitomci a nemyslím si, že to tak úplně musí být, někdy jsou to třeba slušní lidi, kteří si tak jdou jako zarobit nebo prostě akorát žít nějak, takže nemusí být úplně kokoti a poznal jsem jednoho takového,
dobrého kluka, který by to dal. A ten zase dostával po webi, on se o tom zmínil, kde v těch jejich kasárnách, či co to tam je. A hnedka mu volali si ho na kobereček, že hnedka Gibbs by to prošetřoval. Tak nemůže prostě vytáhnout nic jako oficiálního, nějakého, já říkám, kámo, vypipu jako lokalitu, tvoje jméno, všechno, nebude tam tvůj face, on stejně měl strach. Takže zháňám, kdybyste náhodou někdo viděli bývalého bachaře, co hlídal vězně, který by chtěl o tom povyprávět hodinku, hodinu a půl tak. Do podcastu, aby to bylo zajímavé. Tak, bude to vycenzurované, nebude vědět identitu toho člověka nemusíš kludně. Nemusíš tam být ty vůbec, nemusí tam být, kde si sloužil, s kým si sloužil, jakého stane zajímavého vězně a nepotřebuji nikoho, kdo tam vytíral prdel Kainkovi nebo tak. Prostě obič. Tak. No, není. Fakt! Zajebalo ti? Jak je možné toto? Akože mám to ještě devinu, ale tam nemá HDMIčko. Potvora. Ide. Nahodil. Aj vybavené, hotovo. Aj z promile to zvládnem. Sú nejaké... Že vraj dvojsekúndiak bol bachar. Áno, ale tak keď som je anonimného človeka, tak... Tak to je pičovina asi. Dvojsekúndiak? Dvojsekúndový Maťo. Maťo? Nevieš? Neviem. Nevieš, kto to je? Dojde do podcastíku ke mne. No, nech dojde na oné, na spoveď trestance. Teda spoveď bachaře? Spoveď bachaře? Tak bylo by to furt, to je stejné série, akoby, ale chci dať taký feedback, no. Myslíš, že on by o tom mohol vyprávať? Asi už, hej, ne? Podľa mňa o tom asi hovorí aj na streame. Á, okej, tak okej. Sú vedieť. Lachtanci poslali 20 českých. Hej, hoši, zdar a mám vás mega rád. Rostislav Soukup, tady bude další nikdy sem, vy kokoci. Aha, dobre. Dobre, zrovna. Dobre, ty si povedal, dávame 60 minút. Zarobené, poslal to za to peniaze. Á, dobre, ne. Bohužiaľ. Studio 3 kamarádu pekárna. My máme video o té zelené magické cigáro. Máme pod kontrolou. Okay. A to je ďalšie. Aha. To je ďalšie. A to o tom video nejaké? Aha, my máme voľno a to zelené magické cigáro máme pod kontrolou, ale sme rádi, že o nás máte starosť. Vole. Tak tady máte za to ešte niečo navrch. Aha, tak ďakujeme. A o čem sa bavíte? Ja som čúral, masturboval. O jeho spoviedi trestance. No. Však sa to zrušilo. Som to musel pasnúť, ale už zase pomaličku do toho zapredávam. No, jo, takže z druhé strany, ty ale kurvo. Nejenom. Na všechny strany to hraje, vole. Aby měl content. Triple agent. Tak to je tak strašně jednoduché říct, že aby měl content. Kámo, já jsem novinář, takže já musím... Já jsem novinář. Pokud vím, tak Google píše, že jsi herec. Jsi herec. Tak nás neser. Já musím dát nezaujatu, já musím dát prostor obou dvou stranám. Peťo, jak to máš ty, no? Ty bys si nedal? Já točím hororovky, kámo. No, tak musíš dať aj občas prostor nejakým. A ty ich niekedy vydávaš aj okolo obeda, asi ty normálny? Proč? Sobota okolo obeda. Tak si dogrcal aj o obede. To vydaj večer, ne? Keď sa ľudia spúkt. No práve, kamaráde, bys videl každé video, keď ja zapnem YouTube studio, tak skvěle. Video sleduje více pravidelných diváků, což napomáha zvýšiť jeho zásah. Pokaže, když sobotu ve 12 vydám ja horor. No, tak dobré, potom, ja, čo ti mám nebo do toho kecať? Nebo sú naučení, kámo. Kdyby to bolo ve 12, 9 večer, to stane. Keby si mal nejak dané, že v nedelu o 7 večer ideme. Je dobré, že to striky dodržuješ. Už je pozdie, to už mají lidi depresi, že ráno vstávají do práce, a musí tak se učiť. A tak niekto to kúka aj pozdíš, takže ono tak vlastne vyjde. Ale jasné, akože hej, hej, hej. Kúknu večer a na druhý den tam máš 30, 40. Dobre, však ja ti nejdem do toho kecať. A ty rozumíš viac. No. Tak lebo ja, vieš, ja vidím, že ty si to na obed vydal a ja, že dobre, pozrieť neskôr, vieš. A potom večer si to pustím. Vieš, to som ja. Aha, a preto je mu to najíždí v druhé vlne práve, potom večer. No ja som tá druhá vlna. Co by si vzal? Vlnky. Vlnky, pamatuješ tie sušenky? Yes, to sme akurát riešili, že vlnky zmizli proste. Mohli dojebať. Necháme udiaľ, ale čau. Ale čau vlnky? Ale čau vlnky, kámo. Utrhnutie. Toto robil do Sedita? Sedita. Jedno. Idem pozrieť. Ja svoje vlastne, ja si to pamatujem, jak to chutnalo, kámo. To bolo také nadýchané. Ja když máš Kinder Bueno, tak to teskyčko bolo takové, kdyby. Vlnky od Sedity, let's go. No. Ne, to robila Opavia. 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 Mohli Fonko. Dojebať svůj vlak, jak kdyby Apple přestal vyrábět iPhony, kámo. Mně to tak přijde, víš? Však do tak asi malý důvod, proč to šlo do piče. Nevím, jebalo jim. Mně se hlavně páči, že aj zajebem, že vlnky sedí tátý kokot a mě jebne Google, že dámská figurína typ A, za tým, že podprsenka vestia a hned za tým, že pánské tanga v tvare slona. Čom? Je to s tým chobotem takovým? Yes. Hodně dobré. Tam šulina stečíš. To jsme nosili jednu na party, no, bazénové takové. Ruško, čo tam máš nové tehdy. Ešte? Chceš ešte volaké? Tak ideme do komunity. Akože mal som to ešte ohľadom Mafia Speedrunov. No daj. Chceš? No daj. Ja chcú. No Peťko, aký je tvoj teraz momentálne rekord osobný v Mafia Speedrunov? Ja piť. Za koľko si prešiel hru Mafia 1 City of Lost Heaven?
Ale v jakej kategórii musíš říct? Any percent... Jak vie? Môžeš aj s glitchom, kľudne. No ja som bez glitchu, to nikto nedelá. No, ako to. Skúšili sme to, ale... Tak any percent, klasika, štandard. Standardní toast. Kamaráde, našiel sa teďka novej glitch. Pro ty, co nevíte, ve speedrunu se využívají chyby hry. Tak. Ne cheaty, ne. Ale chyby hry, co tam prostě jsou. Občas se ta hra downgraduje na 1. verzi, ano. 1.0. Nebo tam ty chyby viacej tam, prostě. Jo, prostě, aby tam neměl updaty. Yes. Teď se objevilo po 20 letech, se v závodě objevil inačí glitch, úplně než ten, když jdeš do té zkrátky a mačkáš nul. Yes. Ne. Teď se objevila nová věc, že tam prostě nějak přejdeš přes checkpoint jeden a točí se furt dokola kolem toho checkpointu a to ti přičítá kola, těch 5 kol, že jenom kolem checkpointu chodíš. A to je třeba to kolo. A to je v té předošlé verzi ještě, ale ne v té update. Můžeš to 1.2, 1.0, 1.1, všecky. Tak to je. Ale na PlayStationu to nefunguje. Já zkouším PlayStation, tam to nefunguje, ale na počítači jo. Našel to nějaký Rusák asi před měsícem, poslal to na Discord, na Mafia Speedrun Discord a už to jako všichni... Tam většinou, když někdo vznese nápad nebo ukáže nějaký nový glitch, tak ta komunita si to přebere a začne to zkoušet, jako jak by se to dalo ještě vylepšit. Mm-hmm. A vymysleli tam úplně prostě to, že jezdíš pětisekundové kolo. Co jezdíš jenom jako 2 minuty, tak 5 sekund jenom, že jenom se točíš kolem toho checkpointu. A někdo to už abuzoval, že má teraz lepší world record? No, já taky. Já si taky. Ale world record má stále estonský Lulapuza za nějaké 2 hodiny 22 minut. Tvoj rekord? Já mám 2 hodiny 30. Co? To už musíš dát těch pár minut. To je, to už si blázon. Ježiš, ja to rád kúkam, že to strašne. Sice ty to reštartneš, tak 40 krát za minútu. To je, že to musíš oddať třeba měsíc. Celý no, měsíc, že u toho sedíš a jak si zakořeněný v tom skillu, tak nesmíš polevit. To je prostě strašné. Trénovat furt. To je strašné. A co třeba, jako, já jsem si vždycky říkal, jestli jako jedeš a říkáš si v hlavě nějakou písničku třeba, že necháš jenom své ruce, aby to dělali. Jo, že ti se úplně opustíš, víš? Že... Když se namrdá, když se, ej, mám takový, vole, jak to říct, vole, stav. Flow. Mám flow. Já jsem to stěhal sám pol flaše. Dejme tomu, že ten stream, vole, má třeba 6 hodin a dejme tomu, že mezi druhou a 4. hodinou mám takový ten dobrý stav na mrdání, kdy je ti úplně tak jako jedno, co mačkáš, ale mačkáš to dobře. Keď žijí démoni. Ale moc se, vole, jako toto, nesoustředíš, ale mačkáš dobře, hraje ti muzika, vole, od poslechu. Nějaké staré dramače. Tak, teď je taky hraju. Já vím. Ale mi to je vedoucí. Já jsem tam. A jedeš bomby prostě. Ale potom, jak už jsi moc namrdaný, tak už to kurvíš, už to moc restartuješ, nadáváš lidem v chatu, běžte do piče mrtky. Vávra, pos. No, vávro, ty mrtko, anebo pokud nepošlete donate, tak vypínám. Nevážíte si. A tak to je většinou tak kolem třetí. Ale jako aktuálně teďka, jak je ten leaderboard, Mafia, neprosím, tak jsem na 5. místě. Fakt? Tak to je nice. Super, akože world. Jo. Ježiš, top 5 světový. Ale zas pozor, abych přiznal, hlavně Evropané se kolem té Mafie motají, takže kdyby to prostě byl nějaký Elden Ring pojebaný, co teďka všetci tady tak si... Ale my se bavíme o Mafii, jebať Elden jo? Ring. Ale chápeš, jasné. Že nespeedrunuje to celý svět, jak třeba Crash Bandicoota, nebo toto, takže... Ta komunita není tak široká. Není tak široká, kdyby tam bylo víc lidí, tak jsem třeba... Nevím, 15. 20. A Česko? Tam jak Češko? Česko a Slovensko, kolka ty si nevíš? To je většinou Česko, je tam ten Estonec, pak Čech, pak myslím, že nějaký Švéd nebo Fin a pak Češi a já. Čiže povedme, že top 3, top 4, no, jakože v Česku asi 3., 4. No. A to je dobré, jakože... Jaký šéf. Ale co jsem tomu obětoval, kámo. Vlasy vytrhané, kolik chlupy. Kolik třeba hodin, kámo, to stojí, vole, být pátý na světě v Mafii, kámo. Když se podíváš na Twitch tracker, teďka nevím, Twitch statistik, Twitch tracker, tam si zadáš nick, jakože PTNGMS, já už to chytám. Už to tam dáváš. Dej Twitch tracker PTNGMS a podívej se, kolik hodin je na Mafii, na téma Mafie. Musíš kanál nakliknout můj. GoPro hlavně asi. Albo já dám. No a podívej se, důle Mafia. All time.
A vynásob to třeba třema, kámo. 700 hodin online a ještě, no, když offline děláš píčoviny. Takže nás tolko možná aj. Takže kámo, no, ještě doma, jako... prostě, když si chystám jídlo, hřívo se mě hranolky, nebo načítám porno, se stahuje. Já tak... jsem viděl, jak on trénuje třeba, ne? Porno se stahuje! On prostě si pustí misi a vyžiju a toto jsem dělal dobře, tak to jde znovu. Čo ti je, vlastně. Ale to je halu, tak těma se baví asi, ne? To baví. Mě jako včera jsem, jak mě vykydal hosta, ten... Tak se tam někdo ptal, jakože, a tohle ti přijde jako dobrý, furt tady speedrun dva dokola jednu hru, jako proč nehraješ nějaké jinačí, vole, že mě nebaví, vole, hrát lolko, vole, CSGO a takové věci. Jeba, je třeba hrát, mě baví, když si tu hru namáknu a ukazuju prostě ty fintičky. Vole, yes. Akože ty videa, co jsi z toho spravil? No? Že jako prostě ty misie takto speedrunuť? Kámo, nafetované to mám jako kot. Já bych som fakt strašně jako tak daj. Já se bojím takýchto věcí. Ja by som dostal vysi. Skús prva offline a potom... Vyskúšam možno. Offline to je zadarmo, víš to. To nič, to píči času peniaze. Ne, akože ja by som aj vyskúšal, no. Alebo ako, fakt ako, jak si to tam vysvetlo a bolo vidno, že úplne si do toho zažratý, že úplne by som to kokot vyskúšal. Ale upozornenie nebylo to. Z mojí hlavy to bylo všetko, co som pozbíral od ostatních runnerů. Ale jasné. Jenomže on do té doby byl jenom anglický tutoriál, tak som to chtěl pro Čechy. Super. A přidalo se pár lidí. Parada. Takže kdo by chcel kúkať super speedruny od Peťka, tak možno dá world record. Na Twitchiku. A máš už aj vyčekované, že kde by si mohol ten world record tromfnúť, vieš? Že kde, jako, to... že kde má ten slabiny. No nie, nie, práve, že kde ty máš slabiny, že čo vieš, že by si vedel opraviť. Že ktoré pasáže sú tie najhoršie v tej mafii, vieš? Všechny. No jasné. Tam hlavne řídíš. No fyzika aut je v piči. Tam je, tam sú proste tie sidewalky. Patničky. Áno, to ťa vykopne do piče a hotovo. A to nevíš vždy. To nevíš vždy. Takže RNG. A ty jezdíš v tom červeném autě, ten Bolt Traver, áno, to který má měkkou střechu. A v momentě, kdy se otočíš na střechu, prci, tak ti to mrdá hlavu a jdeš do začátku od saveu. Reálne. Takže můžeš to vypnout, vole, a jdu znovu. Takže řízení je taky, že úplně, že nejhorší, hej? Musíš vědět. Nějaká misia konkrétna, kde víš nejvíc ušetřit času? Fair play, ne? Ty kokon, mi zajebeš. Fairplay už jsem dal teďka s tím novým, s tou novou stratu, jak se tam točí, že no. A, ok. True. Ale hele, už prostě jenom víc riskovat právě, že ty sidewalky. Mm-hmm. Že prostě říct si, tak buď se flipnu, takže v tom řízení ne, je asi nejvíc. Že prostě to rozpálit. Okay. A nebo prostě ty přestřelky, jako tam mám taky hodně saveů ještě. Ale musíš do toho jít po hlavě. Riskovat. Jak se říká riskovat? Píči. A potom to restartne 4x za minutu. Právě. Pak řeknu, risknu to a pak restartuješ. Potom... Pak na začátku, když to restartuješ, je to ještě dobré. Ale když restartuješ 3 hodiny v kuse, pičo, tak má nebo třeba po 3 hodinách, nebo po 2 hodinách, to už... A vy máte ale zvláštní streamy, že ty ty speedruny dáváš tak, že sám radšej a keď si spolu, tak robíte skôr také srandy, ne? Hororovky. Jako ve dvojko rozhodně speedrun, to je na píči, aby tam to jako čuměl přes rameno a perflal do toho. A mal by si tam dávat takého kouča, vieš, jebneš mu útěk, že prášku, vieš? Obývat ho. Vybereš mu z huby kokotinu, no jasné. Když dáváme spolu, tak hlavně drunk streamy. Just chatting, prostě, jak je to teďka. Pozvánečka, dropně na YouTube, je to tam. To máme ve středu vždycky. A... Pošli, donate, já se napiju. Poslal někdo donate, Roman. Máme jich tu pokokot, mali bychom pít. Tak odpijeme trošku. Povedz. Chceš to, ne, zázvoráka? Dám si zázvoráka. A poloviční, ten zázvorák, ty vole, to je záhorák. Ten je dál. Poloviční horoní, jak jsem hlásil vždycky. Jako, no, mám ještě nějaké. A Roman nič nehovorí. Roman nevraví nic. Ale chod do piče, já ti Roman sedí a nevraví nič. A však jste taky splnili rekaz, jakože tady seděl místo nás, ne? No, já na Silvestra. No právě, že já jsem seděl, víš, že já jsem byl hostem. Já odpovídal tebe. Hoči? Daj. No tak, aby se to... Dětskou porcičku. Na špičku. Polechtat jenom, no. Polechtat vajíčka pěkně. O, patrnko. Ukaž? Daj, ukaž tak akorát. Daj, ještě daj. Ale však už tam pak ale... nebude pro mě. A prostě ještě ne. Mám ještě dvě flaše. Prostě ne, tak to jsem se bál. To jsem se bál. Ukaž tu další flašu, Roman. Zdravím vám, maminu. Připravil. Na ne, tam predneste, v hlavy. Protože já teda mrknu, když jsme u těch čísel, kolik mě teda přibylo. 92 300. Ajajaj. Kolik tě přibylo, tak líka. Tak 600 lidí došlo. Dobré. Cením. Mně přišlo... Zdravím, Slováčiska. 150 lidí, tak se kokoti. Musím upozornit, já dávám fotku na feed tak jednou za půl roku. No hlavně ty máš strašně kritik, ten feed. No já mám, já se nerad fotím.
A když už se vyfotím, tak jsou tam škaredy, tak proto to vždycky přeedituju tisíckrát, aby to bylo takové úplně, že tam... Aesthetic. Aesthetic, to mám rád. Takže je to pěkné, ale lidé mají asi pít. Já si myslím, že jako normy lidi jsou takhle, vole, radši, když se vyfotíš normálně, víš. Alebo keby to tam bylo pravidelně, víš, možno, že by si našli taky ten flow, tak, tak já udělám fotosession a každý týden tam bude můj penis. Já například, jakože... Z jiného úhlu. A keď mi najviac rastol Instagram, já jsem ani nerobil, že jsem si robil schedule na Instagram, to je pičo jiné, koho to zaujíma, ale jsem se keby zvykol na to, že a... Tam niečo chýba dneska, ukáž, a jebol som to tam a vtedy mi začal najviac raz Instagram, veš. A hlavne ja, ty si to říkal taky, ja nemám rád spamovať Insta stories, kámo. No, ja ak mám 3 Insta stories za den, veřejné. Už je mi hamba trochu. A co otravujú ti lidi? Jak tam mám ty mraveničky už trochu. To už nič, to už nič. Ne, storky ani ne, ale tie posty sú podľa mňa dôležité. A vieš, nejdeš Sweety Market, Insta stories? A je nejde vidieť, nespočítal. To by nespočítal. To sú mikroskopické tiež. Zelá videa. Zrnička píska. A tam, a tak sa zkasím. Třeba, kámo, chápeš, den má 24 hodín a 12 hodín z toho má natočených v Insta stories. Kto sa pýtal? Ne, ide o to, čo sa stalo? Že proste ten Instagram v podstate funguje na podobnej báze jak YouTube v tom, že ty musíš mať ten profil živý, aby ťa promoval, vieš? Že proste aspoň raz za dva dní tam niečo fúknuť a si spokoj. Na to bola rada aj pre vás, za free. Ja si za to nič nečaržujem, možno neskôr. Na ty vašej. Si veľký coach. Na vašej. Kámo, co tam furt si fotíš? Vole, na ja taky neviem, kámo. Ty třeba tady sa potkáš. No ja tu kokotiny, čo sa tu deje? Keksy a kokotiny. S Brunerom si v Barcelone. Roman. Román! Román, však poď sem! Daj GoPro, poď sem! Poď sem! Štrngni! On sa nechce už jebať. On už nechce, že? Daleko, daleko. Jak Košice. No, rád sedí v tom křesle. PewDiePieskem. Najebanem. Ze Švédska, co došlo. Píče. Zabalené v box. Z UK. Lebo on to outsourcuje, hajzel. Ajojoj. A tento polovičný už bol taký, že fajn. Ja asi jdu prohodiť svůj AirPod, protože už mám otlačené ouško. Chceš pročko? Ne. Riva posílá stoč. Když jsou tam ty šušní úplně do uší, to se mě úplně... A ještě tam nabereš ten, to mazivo, kámo. Riva poslal 100 českých, tak na ty naše speedruny užívejte. No? Rival. To je, nějaký, to je tvoj rival? Ten je před tebou nebo? Ten je tak nějak se mnou, no. Ajajaj. Miško. Ale je to rival, takže to je příznačné. Jak dobré, že? Věděl, jak si dáte, to je zvisko. To je cool, mne sa strašne páčia takéto niche srandy, vieš, že speedrun mafie a takto. Ja som napríklad začal speedrunovať solitér. Pičovinky. Rubikovú kocku začne speedrunovať. To nedám, to ja neviem. Vysložiť? Takže asi by som to zvládol, ale nikdy som sa neodhodlal. Ja umiem tak za 5 minút, chcete vidieť? No daj, kým skončí podcast, musíš mať hotovo. Podcastik. Umiem akorát tú prvú. Rekastik. Teraz sem dojdeš, ty kokot. A ešte máš aj zle kameru. A furt sme online, však dobre sme. Tak no tak dušu, tak to... Chceš ešte? Však ja už idem od ľudí dávať, prestaň. Počkej, a to si ako to z toho tak málo na nás. Ne, však, ale pozri sa. 50 ľudia, chápeš? Toto je proste komunitná záležitosť. Máš tam aj, že dávame my otázky na tebe? Vypínať, môžete kľudne, keď máš, daj mi. Máš nejakú otázku na mňa? No, že... Máš nejaký host? Čo, ako si barvíš ty fúzge, že máš také krásne? No to ja som polovičcu duše zapredal satanovi, aby som mal YouTube videá. No jasné. Aby si skipl toho Goga. No ja to tak fakt mám. Ja to tak proste mám. Ja taký. A ja čím mám delší, tím je to víc. Ja napríklad, keď je leto, že svieti fakt slnko, tak ja mám takto ešte, že ryšavý melír. Tak to je hustý. A ľudia si myslia, že si to farbím. Blade. A to je proste, že naturál, že kokotina. Ja vôbec v živote som... Pičovina proste. Co sme kým udiali, ty kokotina? A nepřemýšľal sa o tom, že to nabarviť? Ja som si to farbil kedysi dávno, akože zo srandy, formím, ale pičovina. Dobre to vypadá. Jebať na to. Duško, daj. Chcete voľaké otázky? Myslím by ten mikrofón, aký malý, že je úplne taký pekný a výkonný. Malý a výkonný. To je, že podmajk, podmajk od Rode. Ja viem, viem, viem. Vlastne, my máme Rode NT1. Nebo je stále tam. Rode Tode. Ten. Áno, áno, ten čierny kokot. A potom doma je ešte Blue Yeti. Čo ho máš ak kvalik. Vieš, čo sa mi stalo s Blue, kámo, Blue Yeti som vypojil z USBčka a ten kokot má kopol elektrinou. Normálne, a začalo sa dymeť z mikrofónu. Fantomový. My a sme ho kupovali skrz ten Poznej Hibob 360 zvuk, aby bral. Yes. A to je blbosť. To je píča, no. No, ale ja mám doma, všude, mám ho doma na Discord. Vika posiela 2 eurá a píše, stanové IG storky sú aj tak najviac. Stanové IG storky? Moje storky, keď som najebaný. Tak potom dobre. Moja kru najviac. A Roman Lempochner poslal 20 eur, zarec chalani, super recast. No, 20 paráda. Eur je dosť. No Peťko, Peťko. Tu máš otázočku, no. Bude ďalší podobný dokument, ako bol Les. Oh. To bola asi častá otázka.
Hodne ľudí sa zajímá. Hodne ľudí sa zajímá. Mne sa strašne páčil ten dokument. Akože veľmi pekné. Ja si myslím, že všechny tri dokumenty halloweenské sú dobré. Každý má niečo do sebe. Každý má za sebou hodne práce hlavne. To je pravda. Ale kámo, ako my už sme v tom, teďka v tom lese, v tom třetím díle sme hovorili, že... Že už posledňáček. Fakt. Že do tretice, dost. Do tretice všeho dobrého. Sme chtěli něco extra. A myslím si, že extra to je. Aby som si tak vlastnoručne pokouřil svůj penis. Popláckám, lebo treba si pochváliť robotu. Nechal som tam jako ruky, kámo. A ja som zase, abych se pochválil taky, že som měl nějaké přičinění. Tak my jsme vlastně měl fungujeme téma. Jako tým. Já jsem vždycky vymyslel téma, tu nějakou tu lokaci. Třeba jsem jezdil na chalupu s rodinou. A tam říkali, že to prostě, že tam straší, protože tam něco, no? Že tam vyhnali Němce, možná tam někoho zavraždili ve Storole, blablabla, že prostě Bardo tam něco viděl. Prostě jsou tam nějaké svědectví. No takže my tam pojedeme, tak to je třeba ten druhý díl. Chalupa. Třetí díl zase, to je taková lokalita, kde ještě vlastně toto točíme s mojím bráchu, s Myškem, AK Farmer, zdravím ho, jestli se dívá, tak vlastně to je taková oblast v České republice, kde se taky, jako říká, vlastně podle toho vznikla ta hra Someday. Someday Return. Co nevíme říct. Jaký English? Johnny English. No. A tak tam je to taky hodně zajímavé, takže to my jsme vždycky dali taky námět. Sedli jsme si a vymýšleli jsme. Ale samozřejmě prostě to, co temu dělá to gro, jako tak je... Tak jako je ta vyrazit do lesa a točit. Ale je ta postprodukce. Jako, protože yes. Ono, když vyrazíš do lesa a točíš, tak dobré, stane se ti, nestane. A teď se ti něco stane a pro tebe je to děsivé a potom si to pustíš na té kamere a děsivé to není. Mm-hmm. Ale když to potom doladíš tyma ambientama, tyma vhodnýma střihama, a to neříkám, že to je sfejkované, není to sfejkované. Ale navodí prostě, atmosféru. Přesně, je to prostě vyšperkované tak, aby to bylo. Dobré. Jako, aby vlastně co nejvíc se cítil tak, že si tam s náma. Mm-hmm. A to se Peťa naučil, nevím jak. Ale prostě tak má nakukané. Ale veď já vím. Má 700 hodin v těch dokumentech. Asi jo, ale třeba, no, asi jo. Jak dlouho jsi to střílal? Třeba les. Měsíc. Říkal zhruba. No. Měsíc každý den 3 hodiny. No. Já jsem ležel v posteli, kam jsem seděl takto do stropu. A že já už tam nechci, já už nechci k tomu počítaču. Jako ten měsíc tím nic nebylo. My jsme jenom tak vlastně streamovali, ne? Vyšlo ti to jedno videjko měsíčně možná, nebo týdně. A jinak nic, ale žádné speedruny, nic. Peťa nenom střílal. Protože já nevím, jak to máš ty, máš editora? No já iba Roman Tunak podcasty dává dokopy a druhý kanál se stará Maťo, ale jinak robím všetko já ostatné. Protože já jsem za to, ty vole, že když byl kdysi dávno youtuber, ty čuráčku. Tak vole, youtuberství je pravě o tom, že ty si to vymyslíš, ty si to natočíš, ty si to zestříháš. Nazvučíš, vole, nabarvíš. No, ne, tak jakože ty všetky moje věci, to si robím já, hej, memky. No, alebo... právě ty highlights věci. Highlights věci robí už potom Roman a toto takto, ale já robím ty hlavné věci, robím sám. A to jsem se díval, když měl podcast s Petrem, tak on ti tady říkal, já bych v životě nesvěřil svoje... syrové záběry někomu cizímu. Takže já tam mám sekundové prostřihy na sebe nebo přechody. A to mám taky takto. Já bych prostě nedokázal nikomu ani svůj let's play dát, ale mě to zestřelal. Je slavno presne toto, že prostě Roman dostane, například, že s Romanom to máme tak, že jak na streame, na live streame prostě reagujem na niečo, čo sa stalo, či už to niekto niečo dojebal, nejaký youtuber, alebo je nejaká situácia, tak to je live stream a Roman z toho vie spracovať super obsah, vieš. Ale keď si ja natočím niečo, ja to neviem dať niekomu ďalšie. Zoomy na ksicht, nič, joke-y, všetko, interne mám túto zapísané, nedá taký, sa dať ja když to točím, tak už vím, co zoomnú, co tam bude zobrazovať. Čo bude fungovať, nebude fungovať, chápem. Ja totiž najväčší slabosť, ako u mne, krom toho teda vymyslieť ten content správny, tak je vždycky to strihání, kámo. Ja sa musím dofetovať kokos kofeín. A ze všetkého, vole, piči, fakt, já vždycky se tak odhodlávám. A potom chytnu nějakou flow a stříhám už a stříhám celou noc a jako dobré. Když už to dělám, tak pojď. A teď si vždycky úplně říkám, vole, že bych se na to jako našel, víš. Ale já, než bych mu vypsal, než bych mu vypsal ten e-mail, vole, co... Všechno tam má jako udělat, vole, a co, tak už si to kurva radši udělám sám. 50krát vrátí, nechápu, ty lidi. Tak když někdo mastruje track, ty vole, taky, vole, to je... A dobré, já si dám jedno. Daj si jeden. Budu vybrovat z toho. Dáme všetci? Dáme. Já už jsem měl, už nechci. Ať jsme ty jsi dal? Ty jsi měl šampiona. To Marťánka jsem měl. Ty jsi měl šampiona. Co to je? Toto je lepší. Toto je vitamín. No, já už nechci, než se rozkočí. Roman? Já se bojím. Já se bojím o své zdravíčko. Serus. No ale dívej, furt jsme tady neodpověděli na tu otázku, jestli bude ještě nějaký, vole, temnej dokument. Skôr něco jiné by som dal na štýl, že urobte Blair Witch len vy. Chápeš? My jsme už si řekli, že to už stačilo. Ten les, že to už bylo taková jako kombinace, to byla kombinace, vole, to epidemie a toho, té chalupy.
Jedné, co je tam jako zevnitřku, zvenku. A myslím si, že jako máme ty přístroje, ty pičovinky blikací na ty ducháčky. Teda funguje, určitě, jako určitě to ještě jako využijem, ale nemůžeme slíbit, že to bude úplně ve stylu toho dokumentu lesáckého. Je toto, akože, hej, že by to bylo skoro taky first person Sten, feeling. Sten měl nápad, že jak se díváme na ty rusáky, ten skelet, vole, z toho dělá ty zestřihy. Tak nějaký vole, rusák, ten chodí do nějakých opuštěných baráků a má tam ty svoje, vole, blikačky. A nemyslím si teda, že to je vždycky real, ale no, možná většina. Keby jste chodili po nějakých Urban Legends, no, čo existují, vieš? Yes. Ale my máme taky ten náš žony, ten náš kopec, jak se to volá? O tom bol aj film. Tribeč. Ano, Tribeč. Chodte na Tribeč. No. Ale my nechceme úplně ty proflákle, jakože, vole, hřbitov bláznu. No ne. Co je v Česku? Les, vole. Ranišovský les, kámo. Kde byli všetci Twixáci, nebo ani kámo. No, na Twixáci spíše, nenapsal si to do názvu. Ranišovský les, nejhorší les no, ve světě. No, ale by the way, jakože těch námětů chodí fakt hodně. A třeba z našeho okolí. Třeba to hodně, v Horoně je jedna nějaká budova, kde v 90. prostě zabetonovali nějakého podnikatele. Má foši. Normálně tam prostě zalili betonem do oných výstuží. Oh god. Ocelových skeletonů. Tak zobrať krompače a vysekať. On už tam není možná ten typek, ale možná něco z něho tam zbylo, víš? Aj. A jakože také věci. Ale že bychom udělali, jakoby, ten koncept by byl jako jednodušší. Že bys došel, ty přístroje a tak, a nebylo by to už tak dokumentárně tak podbité tým ambientama, bylo by to víc surovější. Jasné to, ale no, právě, že podle mě je pro YouTube zdravšie, víš? Že ľudia v rámci dokumentů. To je veľmi niche market pre ľudí na tej platforme, vieš? Že ľudia skôr hľadajú to rávko, to autentické. Možná sa tam niekdy proste nestane nic, třeba. Víš? No jasné, ale proste ukázať to. Ale proste bude to reálne. Ukázať ten penis pekne do huby. Teďka sme furt jako na chutí, ako pičovinama. Strčiť. Že to feťo. No? Ukázať ten penis. Dobre. No. Ne, ale áno, máš pravdu. Ale máš pravdu, že aj keď sa tam nič nestane, tak to proste ukázať ľuďom. Že? Yes, a takže to variácii, no. Teď je to sestriáne, tie highlighty, že jo? Teď sme strašne ako... Prečo máš ten AirPod v uchu, kurva? Však poslúcham rámy furt. Ja tam mám... Máš tam hudbičku? Ne, DVTV. Čo tam, počúvaš, ukáž? Tam tak vždycky radí uvole, co máš odpovídať. A my ti ako nudíme, kámo, nebo co? Ale vypni mu to. Hudbice. Ale potichu. A$AP Ferg? A$AP Ferg, normálně mu tam vyhrávám. A řeším vás všetky. Dobre, to co je tady ta feťacká pičovina? Ten sprejk, no? Ja to máš, ja som tu unboxoval ten Razer respirátor. Jo, jo. A to je na to, aby sa ti to nezahmlievalo. Sú tu nejaké donaty. Daj. Hany S, posiela 5 euro. Kdo? Čau kamaráti, dúfam, že to pekne fičí, pekný večer všetkým. Tak. Potom Joe Mark, poslal 200 českých, fajný podcast, chlapci, kvôli vás. Kvôli vás máme zítra dovolenou. Zdraví vás Avanger a Satanext. Nám máte dovolenku? Jak vám by, ako chlastáte s náma? Malo dneska nebyť tento podcast a mohol byť do roboty zajtra. Ty kokos. A teď kvôli nám nepôjde do roboty, piče. Neudelá mestičný výsledek. Nebudú dáňa a sme v piči. A sme v piči všetci. Kokot. A to je to motýli. No, butterfly efekt. Ja, presne. Je blázon jebnutý. Jak to tam prepol. Pozri, jak tam prepína to tie tracky. Čum. Autistic Gang poslal 50 yes. českých. Zdravím vás, Peťko a Stane. Ahoj. Super vás vidieť v inej studii, než ve vašem studiu. Inak díky za super podcast, Duško a Romane. Tak je dobre. Dušan, díky, sme autáku. Radi, že ste radi. Sme tady 1,107 tisíc. Je to tak. Poteche 182 poslal 2 eurá. Nazdar Petrolej, stále seš mem. Sále seš dobrém youtuber. Dobré. Sem dobrém youtuber, jak Denis Kubík. Youtuber, tak je dobré. Má AirPod v uchu, takže je dobrý youtuber. A Rufete poslal 200 českých, zdravím z Dubňan, borci. Aha. Čauko, čauko. Je samé české, ako chodí do štý no, nejaké EUK. A máte tu nejaké slovenské ako poslucháči? No to sú vaši ľudia teraz. Lukáš Dvořák poslal 100 českých, nedal odkaz a taktiež aj Daniel aj Aujesky. Ďakujem. A kámo, takže ty máš svoje nejaké fanúšky a řeknú, o, prídu Češkovia, tak to jebeme. Češkovia, tak ona väčšina mojich, akože väčšina mojich ľudí, čo tuto sú, tak majú člena na tom druhom kanále. Teraz majú v piči. A mali sme teraz akurát rekord v lednu, sme mali 2000 členov, čo je podstate niečo ak 2000 subs na Twitchi, chápeš? Dobre. Ja mám členov tak 50. Kože, prečo neprichádzajú slovenské donates a kučo? Na, we broke. Hey, no, my sa chystáme už na to najhoršie, vieš? Aha, to neblasné. Vy ste na rade vlastne. Ty si kokot, prestaň. Koko, tak jak kuča pomôcť tom krku. Oh, no, krasota. Dobre išlo. Dušo, daj. Tak chceš daj ešte voľaké? Chceš? Daj neco. Dáme.
No, ja som akože mal k tomuto. Ja som mal ešte k tým hororom, len som od toho upustil. A daj tam. Ale keď už sme sa vrátili troška, že či máte nejaký paranormál zážitok mimo kamery, ktorý doteraz máte zarytý v hlave, že toto je ono, že ste presvedčení, že paranormál proste funguje a existuje. Ja verím, že vy niečo máte. Peťo? Jeden druhý Peťo. Ja musím vyplnúť toto. Si vyplnul Madmonka? S tým sa nedá mluviť, kámo. Nedá, no ja dám. Dobre, ale mluviť sa s tým nedá. No. Ste tu kamaj, mám nekolik, ako mimo to, co sme... Ste tu cáci. No? Mimo to, co sme zažili, ako pri tom natáčení té trilógie. Mimo. Tak mimo to sem měl jednu vec, a je takové... Je to také ako už ako trošku deep, vole. Ako neviem, jestli to chcú říkať. Ale dobre. No už si začal, dávaj. Roman, už mi tady blízko. Roman, dobre. Stlum trošku svetla teďka ešte a dám to. Okay. Jo, ty je môžeš ako šachovať. Jaj, no, tak... koko. Kurva! No tak to... Kurva! To je hodne špatné. Tak nechať, tak. Tak a teďka, že máme takovú tú... A... To je efekt do píči. No hovor, tak, počkej. Hovor. Nemôžu pri takém stroboskopu, ja mám epilepsii. Fakt máš? Má jebne. Máš? No jebne. Dokolika jezdí tady pizza potom? Peťo už má hlad. Dobre. Ja si dal takého smrťáka. Ty pičo, to je jak nachcané. Ty bylo. Si kokot. Čo dieme, vrah. Dobre. Hey, medek. Mám, no počkej. Ježiš, no vlastne ja budu povedať, tak dobré, ja vynechám. No povedaj, kokot. No nic, jako vole, vy vždycky uděláte takové intro tomu, vole, že mi to nechce jen říkat. Je to dý... Ale když jsem byl... No tak povídej, ne, nebyl Petře. Ní, nebo, to, vole, nevím, byl jsem mladý, vole, prostě, bylo mi 10-11 a umřel mi otec tehdy. Jo? No, okej. Okay. Jo, není to, že máme tady brečet, prostě je to fakt. A když jsem... Binder. No. A... tak doplnil, no. A jednou jsem se probudil někdy, jako v prostřed noci, byl úplně, jak bylo venku světlo. Měl jsem pootevřenou ventilačku a prostě jako by se to okno otevřelo a ty záclony takhle skurveně jako vyletěly ven. Jako by někdo, ale jako by v tom byla silueta. A někdo mi řekl, jako buď v pohodě, bude to dobrý. Nebo něco takového. Já už to nepamatuju přesně. A já jsem se zbudil a potom ráno až, nebo jsem potom usnul a strašně dlouho jsem jako na tím přemýšlel, jestli je to real nebo ne. A může to být úplně, že se mi to zdálo nebo tak. Ale může být zhoda toho. Může veš? Být cokoliv, kámo, může být úplně cokoliv. Zhoda z přístupu. Protože spodnitem. Fakt v té době na tím přemýšlíš furt. A spájáš si to zo všetkým. Trochu, yes, jako, yes. Jo, aby tě potkal, aby tě ještě, yes, ho ještě viděl, yes, někde. Yes, a tak. Yes. Ale prostě tak se to nějak stalo a v té době já jsem si řekl, že jako nemusí být každá ta věc, co je na Mimi bazárku, že vole, je tam něco napsané, že říct, si svetovaná nějaká, máš laktační psychózu nebo tak, smát se tomu, ale že prostě může to být. A nebo si to jdeš v hlavě. Skoro si myslím, že to je sugerácia. No? Může být, může být. Ale jakoby taková ta první nějaký jako impuls k tomu, že něco takového třeba může být reálné, tak to byl. Jo, a potom ty další věci se děly až později a tak, ale... Ale jako to byl nějaký možná základ. No. Co mi dal to, že jsem nebyl úplně, když někdo o tom začal mluvit, tak jsem neřekl, jo, jasně. Yes. Víš, byl jsi taky, že a mně se stalo toto a mám to stále zapamětané, že toto bylo. Že prostě takové, že už si k tomu otevřenější potom v té tématě. Peťko. Najebaný jsem. Jo, a už hotovka. Já už jsem taková kokotka, hotovka. No. To co, zabalíme? Ne. No, ještě že, už jsem zabalil. Ještě si to tam fukol. Ještě nedošli do nejty, jako všecky. Ale já prestaň. Ještě málo na Ukrajinu. Kámo, tohoto Romana vyměň, volám. Strašně moc. Jebe, koľko si vylial, si ja, ja, ja. Jako však to moja mama robila. Dobře přepíná kamery, ale strašně špatně na levách. Roman, si ty normální. Romana, vidíme se tam všetci? Ja som dal GoPro, čilik. No, čilik. Lebo on ovládal vlastne cez toto, cez len kabel na kompe, ale ja to tu možno... Ježiš, Dušan to tady má. Ale či vy to tu máte samý gadget. Gadget. Samý gadget. Dám teraz trošku Peťka. A Peťko, povedz nám tvoj paranormálny. Ja vám poviem, lebo neviem nič. Nemáš? Kamá, ja si pamatuju, za mladá som měl sen. Sa mi snívalo... Že jsem ležel u sebe doma v posteli, normálně ve své rodné výsce. Zavřel jsem oči a jak jsem usnul, tak jsem se zbudil u své babičky v posteli. Nebyla tam látavý kokotí skurvení. Snad nás ani nenapadlo. No, ani jsem na tým nepremýšlel. Hovaré do špinavý. To píči. Zavřel jsem oči, zbudil jsem se u babičky, pak jsem ty oči zavřel znovu a zase jsem byl doma. To je všecko. Já tak, ale to je také skoro...
Že si mal sen, že si tam, ne? No to ja neviem. To ja neviem. Podľa mňa som Avada Kedavra, Avada Kedavra, Kadabra, Pokémon a umiem sa teleportovať. No a potom, co sa nastalo pri tom natáčení? Tak dobrej to, teleport! Tak... To sa tady neptal, on sa ptal jo, mimo natáčení. Mimo natáčení. Ale tak daj aj počas natáčania, keď máš. No, tak no my sme vždycky jako všetko zaznamenali, co se tam bylo za oky čárny. Některé věci byly třeba slabší, nějaké, že měl nějaký pocit, jsme tam vůbec nedávali, vole, protože to se dá ale, nafejkovat nebo jako bylo. Ale když jdeš, vole, do, jak jsme šli do toho kopce, a sám od sebe se ti zapne ten speedbox, jak začne ladit, vole, ty vlny. A to nevíme jak doteď, protože tam je milimetrové tlačítečko na to zapínání. Asi se to nějak jako mohlo se to, vole. Kámo, ale když to zkusíš, tak to jde fakt stuha. Jako spoustu věcí jsme si vysvětlili, omluvili a tak. Jako to si spoustu věcí si omluvíš. Prostě, no, samozřejmě to vyhypuješ střihem. A tak, ale... jakože, ale některé věci, aj na pěkno, jako to, jak to blíkalo, tak furt nějaké ty vlny, vole, těží se, vole, plyn někde, pičo, nevíš, může být někde elektrika. Může být něco totálně naturálné prostě, no jasné, chápem. Všecko si omluvíš, ale toto, že si zapne něco, co je fakt jako to prostě... Precízna pičovina. Tady přepl toto. Jo, to bylo jak toto. Prostě se kurva nestane. Jak na iPhonech, vole. A my zrovna v tu chvíli úplně nejvíc zasraním, protože nám zrovna tehdy jsme šli a že už já už nemám signál, druhý říkal, já už nemám signál a to, že pičo, teď doufám, že se nám nic nestane. A popychali mě ty lesní vosy nebo co to bylo, víš, a takové pičoviny. Prostě tak... Jako řekne si, kurva, trochu tomu jdeme naproti a trochu to jde ono naproti nám. Jako, že... A kdyby se ti to stalo přes den za světla, tak jo? Řekneš, no tak dobrý, vole. Fucking halus prostě, no. Ta noc robí veľa, ta noc robí strašně moc. Jasné. Spoustu že, vole, věcí jako si v tom najdeš. Jako. My, vole, toto. Choďte do Bermudského trojuholníku. Choďme sa tam potopiť. Ne, ale ako, podľa mňa vám by sa strašne hodilo, hlavne akože keď máte radi toto paranormál, tieto srandy, že by ste si proste pozreli najpopulárnejšie paranormál srandy, čo sa dejú, či už CZSK, alebo svetovo, alebo európsky minimálne, a išli proste tam. A tam natočí to rámko, čo si spomínal. Yes. To by bola jeba dobre, jak no. Kokot. Jako, klidne ako odhalovať ty fejky. Že presne tak. Řekne, tady sme toto, tak my tam pôjdeme veškerú techniku, to skúsime to natočiť a řekneme však, kokot, tady si nezvedia. To by, chlupáš, to by si pozrel každý. To kde prišlo, odkiaľ? Aha, Lukáš píše, vďaka tebe som natrafil na Peťana Games a neskutočne mi sadol. Robí výborne to, tá. Čo mám rád. Čo niekto volá primitívny humor. Kedy, to ono. Kedy bude Harry posera? Ale prosím, nejde na tom mém Instagramu Peťa Nesterka s dolným podmetkem. Peťan hitol 600k, a však to už dávnejšie. No toto im máme ešte zapít, kokoc. To dávaj hit. A čekám na tých 100 000 na Instagrame. Tak dáme za 600 a potom dáme za on, Roman. Roman! Roman! Ale ja mám ešte medmonka. Edgar. Kamo, kde je ten? Edgar! Edgar! Kde je ten? Kde je toľko vody? Edgar, však to bol zdochli. No a kde? No. Čo ťa do toho? On ženom takto, že skovaný. Prezne. Sneaky snitch. Ja ho videl teďka. Je to zdochliak. Není. Je on zdochliak. Možno áno, možno není. Ty pičo. Tedy by mohlo 12, kámo. Tak to vylievaš jak koko. Takže si zdochliak. Takže mi Roman ale mocne, kámo. Ne, on je inačí hlas. On. Video rip. Ja ho videl teďka. Kámo. Na videu. Fakt jo. Čo sa stalo? Roman, počkaj, nepíte. Nepíte. Čo je? Tak jak vypadá zdochliak? Roman přijel kábl. Kamal, u nás byl průser, že my jsme... No. Ale my jsme byli na tom natáčení toho halloweenského speciálu. 2013. A tam byl zdochliák, odmaskovaný. Ideme na tuto tému, len si uťukneme. A byl odmaskovaný a my jsme nevěděli, že on je zamaskovaný. Takže my víme, Sten, jak vypadá zdochliák. Z té doby. Ale už to nepamatujem. Ale já si to pamatuju, lebo jsem ho viděl před týdnem. Jo. Na FaceTime. Do kríža, zomrem do rána. Ale my jsme ho viděli. My se kříža nebojíme. My jsme ho viděli, jsme točili, vole, ten halloweenský speciál. Peťko, a ty už jsi hotovo. Ne, my jsme ho viděli. My jsme viděli, jak se jmenuje zdochliák. Hotovo GMS. No. To neříkej. Dobře, nesmí se. Čo si jak zdochliák, chodíš v červenom kariáku. Ale já jsem nevěděl, že on se skrývá. Ano. Tak on už tehdy měl takové nápinky, že jestli bude dělat youtubera, no. Tak bude skrytý vždycky, což dělal mega dobře, s ohledem na jako kdyby chcete kontext. Dobrej nejfake. No. A potom, kontext. Ale on už tedy ráno, si pamatuju, když jsem si dával výborný chleba vo vajíčku. Ja, od mojej osobnej maminky. Jak se jmenuje? Žofia. Žofia, zdravím Žofia vás. Dušova. Velmi dobré. Došla nám dade.
Žofia, no. Duškova, Duškoviaková nám dala ešte, že kečup, chlapci, kečup. A nebo horkica. Nebo horkica. Čo chceš, iba kečup, čo si barbar? No. Ja řekla, horkicu, môžete jebať, to je drahá toto. Kečup, tady máme z Lidlu, dobrý, takový fajnovúčky. No čo, a? A ja som si ho zajebal, kúsl som si a to a šiel sem. A potom Zochliak, oni, čo si jak, Pontiak jezgíš, tak říkal. Tady máme ty hoši a chaloši, počkaj, tak chaloši, toto bude raz budúcnosť, lebo to sú ty netforky. Netforky YouTubeové. Mňu pepi, čo netforky? Nič, nič, nuda. Čo si, jaký Spider-Man? A jaký máš CPM? Normálne sa, to bolo ešte 10 let predtým, než sme začali, vydelávať YouTube. On vedel, on vedel. 10 let predtým, kámo, než sme začali vydelávať YouTube, reálne. A úplne nám tam ukazoval a my na chcani, že nám to bolo jedno. No tak, variácii. On už vedel vtedy. Potom kam si na snídaniu a tak, ale zostalo mi to v hlave, že ten Zochloš, toto miel už tehdy vybavené. A vybavené. Na zdravie. Ja vybavené. Už som hotovo. Ja už som pošol. A to kedy sa stalo? Ja som kým si vypraval. Ja som dával nebudú. Pre kontext, dámy a páni. Dávaj hit. Peťko. Polovičný. Zavoláme pizzičku. Dobre, ja ti dám telefón a objednaj, čo chceš. Ja chcú pizzičku. Peťko, dávam ti telefón. Ježišek, ešte není ani 8. Počkaj, kde to dovezme? Telefón a objednaj, čo chceš. Koľko si neviem ani adresu. Je to tam už dané, iba objednaj, na čo máš chuť. A kolika? Volt, aha. 2-3 picky. 2-3 picky, je tam zlovička nejaká? Yes. Volt? To je za free. To je za free. To je pokryté, rekastom. Pokryté rekastom. Reklamu. Pokryté rekastom Volt. Volt, kolik, ale čau. Ale čau, ja chcem iba kontext dať ľuďom. My sme, mám na seba kameru. My sme točili halloweenský špeciál, je veľa z vás, ktorí to určite videli. Môže byť, že 8 rokov určite. No. Sme s Gogom točili u mňa doma halloweenský špeciál, ktorý bol interaktívny, že si vyberal konce. Tam som sa prvýkrát vlastne spoznal túto s chalošmi. V tvojom dome. V mojom dome, kde ste sa podpísali na stenu. Kromne stena. Okrem ma. Prepáč. Vy ste tam boli ešte s vašim felákom, čo vás doviezol. Jo, Jakubko. Jakubko. A je to furt na YouTube, kámo. Je, môžete si ísť pozrieť, je to tam stále. Ne, ale Gogo už dojebal, ty neveřejné... No, to už nefunguje, no. Sorry. Tom to nedojebal, on to dojebal YouTube. Tam sa už no, nedostaneš. Tak ja to aj dojemkne. To YouTube dojebal, no. Tak to daj von. Tam sú tie... Jak sa to menuje? Píčo... Interaktívne video, kde sa na konci videa rozhoduješ... Anotácie. Anotácie. A to už je dávno pass out. A YouTube teďka vyhlásil nieco, že všechno zamkne do soukromých, co bolo neveřejné. No, kde sa dobre zasvítil. No, a ide o to, že my sme to tam všetci točili, boli sme ako tak ready na to, že ide sa točiť, Peťko bol ready na to, že my sme všetci profesionáli a máme to nachystané. No. Peťko sa dojebal do Rusoviec, z Hodonína a... Z patroformáči, iba tak. Prežijem. Daj, čo chceš, na čo máte chuť, je to na vás. A oni došli, my sme začali iba vtedy písať scenár, celý deň sme na tým strávili. Bol tam Zdochliak, bol som tam ja, bol tam Gogo, Selasi, boli ste tam vy, ešte kto tam bol? Bača tam vtedy nebol. Asi mister? Áno, áno. Face je potreba na to. Není? To není potreba face ani? Už si objednal? Ja som si objednal bez toho face. Však lebo tam sú kodiky. Ale do piče. Ale čau. Čo? Oni objednali tri piče. Čo máš nové? Patro formáč. Sorry, kámo, chci si to vybrať. Ale... Ja som dal ešte pizza špalky. A čo si dal ešte? Čo ste všetko objednali? Všetko. Trikrát patro formáč mám v piči. On tu objednal trikrát kvadro formáč a pizza štangle. Pizza štangle, tak je to. Ty si kokot. Chce mi to dávať? Proste objednal tri kvadro formáč. To je top? Bez ničoho. Jak s čím? Co chcel s tom ešte? Mal tri rôzne pizzašky. A na co? Ať sa nezavidíme. Ty si kokot. Dobre, my také máme vždycky. Dobre. A řekni k tomu, Halloweenu. No, bo tam sme sa všetci takto poprvýkrát vlastne stretli a bolo to proste skvelé, až na to, že to bolo totálne amatérske, ale ja som mal vtedy 17-16 rokov, Dano tiež. Mladý. A boli sme proste v piči. A mne sa strašne páčila napríklad scéna, kde vlastne mali sme, tam bolo taký ten ending, že Dano vlastne dojde do miestnosti, kúkne sa na nás, zavrú sa dvere a zhasne sa svetlo, že zomrel. Že zlá odpoveď. Mm-hmm. A tam mal Zdochliak úlohu, že má zavrieť dvere a zhasnúť. Jebol dverami, jak tam Dano došiel, jebol dverami a už taký pol rozjebaný, že... A čo vám robí? Už taký, že hotovo. A tam sa skláži, ježiš, my sme doma. My sme tu správne. To skvelé natáčanie. Po piči.
Čiže sme vlastne vysačkovali mojich fotrovcov z domu a... Ja som tam skočil. Ty si im nadával, že my chceme ešte točiť. Choďte ja ešte. Ja som bol produkčný. A normálne, že umíralo sa podľa fejmu, kámo. Jo? A to no. Som vydržal ešte docela dlho, vole. A ja inač. Prvá šiel náš Pepa Řigič, ten sa tam zjebalo tú skriň elektrickú. Áno. Ja som potom spadl z okna, vole. A ja som vydržal tak do púlky možno. Ja som zomrel v kuchyni. Topka, podívejte sa na to, je to dobré dotečka. No ne, nevím, tam úvodní rozcestník a dokud to Gogo nedá ven neveřejně, tak už to nefunguje. A ty si vlastně s ním zostal do konca? No, lebo som mal největší fame. Ty si bol vtedy famous. A však teda si tiež. Teraz máš víc o 300. Imagine, keby sme to isté teraz natočili, že dnes. To by bolo podľa mňa popiči a kokot. No bylo. Jenomže za večer by sme dali tak 3 záběry, kámo. Kdyby sme tak jako perfekcionos. No ne, tak keby sme to zobrali, že... Vieš? My sme jeli kameramana, yes. Kámo. Že by sme mali kameramana z ukážu. Ja nenávidím, kámo, proste behať od scénáře ke kameře, na zvuk. Už sme staří na to. Že by si proste pointoval, že ja mám toto už ready, že kámo, toto treba nám... Každý by vedel, čo má ďalej. Tak my sme dělali práve tie hororové dokumenty, kámo. A protože už příště už radši... aby tam niekto miel to tágo. No a nebo? Kameru. Ináč, ale ako, počkaj, teraz tak medzi nami, čo sme tu, neurobíme remaster toho Halloweenu? Že objednáme Airbnb niekde v piči v lese. Uh-huh. Vieš? A zapálime. Dano, keď kúkaš tento podcast, počúvajte, normálne ľudia, ja viem, že Dano už je doma zo Danko rieši Survivora, ja viem, ale pošlite mu normálne tento záznam, ja viem, že máme promile, ale predstav si, že by sme proste kokot objednali takový like house v piči niekde na Orave v lese. Môžem mu povedať normálne, že to je... A remaster? No. Nebo mu řekneme, že to je reality show, třeba půjde. Ty si kokot. No, nabejtíš. Ale ne, tak on riešil tú produkciu, vieš, on točil tie klipy a tak, že by sme to možno vyšefili. No. Tak on ví víc než my, kámo. Jako v tom, no dobre, zestrial, no. Aby to mělo spát. Dáme. A selneme to, že cinema sýr. A kto tam byl, kámo? Asimistr tam byl, Selassir? Selassir, kto tam bol ešte? Ty. Selassir. Já, jde do dobrý, já a ještě váš řidič. No, tak to nebylo. A tož byli tam ještě? A zdochle. Nás bylo. Dochleš. Tak zdochleš. Časí jak Zodiak. Časí jak Zodiak, jak jezdíš čenom Cadillac. Zodiak. A my jsme ještě živě, tak prosím, to, pojďme trošku pro ty lidičky. Ano, pro ty lidi. Donejty nějaké, Roman. Máme, chtělo by to YouTube na Kari Vol 2. No ne. Co děláš na Minecraftovým festivalu, když nehraješ Minecraft? Pozri, ako to je malo. To mělo být zakázané. To měly být normálně, že zakázané slova. Tak nic. No nic, duši. Tak šel do píče. Už to dojeden tady spolu dneska. To už sa nedostaneš dneska, kámo. Chudák, až se dojde ten smus na budúce. To je normálně zlatý... Buzzer, kámo, to nesmí zmáčnúť. Jak to zmáčneš, tak konfety a on jde do piče. To je o tom. Co udělal za Minecraft? To je N-word, kámo, to je P-word. To nesmíš, kámo, ty mu odvoláš. Ty mu normálne schováš Pokémona zpátky do Pokélopty. Išiel šťať, myslíš, alebo? No, dojde. Dobre, OK. Kámo, to bolo skvelé video. Opäť, on iba, ja som vyhral ceny. Ja som tam vtedy bol. Ale je to trošku bolavá, no. Je. Chrobáčik. Kto vie, ten vie. Zbytok, bohužiaľ. YouTube na Kari je akože veľký mým. Počkaj, keď to je smusa. Vieš, ak mu zajebem? Smusíme si ťuknout. No. Bude zle. Smusíme si. A prečo chodíš na Minecraftový festival, keď nemáš rád Minecraft? Ako odišiel, úžasné. A nazdar, pozdravím chlapcov. Pamätáte sa na taký channel na YouTube? Vend Vronk, jasné. Vend Vronk, ježiš. To boli mladí chaloši, čo robili efekty. Mladí, ale kámo, extrémne, ešte jednou řeknu, extrémne talentovaní. Mali zožraté, jak to má vyzerať. Minimálne ten jeden z nich, tie ostatní možná byli taký trošku akože komparsní mu, co mu dělali, akože takový servis. On to mal v hlave, on to mal. Ale dobre, tak to ja som Peťanovi taký vždycky dal servis a toto, ale tak to k tomu je potreba. Uh-huh. A ten chlapec ako jeden, tak teraz dělá rap. A robí tak, rap? Robí rap a nešpatný. Trošku deep a toto a podjazíček, pilulky a tak. Ja si úplne fakt? Nefilu, ale akože pro mladé dobre, ale Vend Vronk, kámo. On bol frajer. Byli sme za nima, kámo, tehdy, že natočíme nejaké ty dvě videá proste. Uh-huh. A kokos proste typkom bylo, kámo. Nevím, to bylo jak my před 10 rokama. Uh-huh. Víš, proste... Mladí, ale nadšení. Yes. A mega, jako to brali vážně. Prostě, jako šlo vidět, jak jsou z nás posraní, že jako Peťan Sendor, fakt za náma rili, ale přitom ani piču, klidně nám tam dali facku, prostě, že bylo potřeba, nebo toto. A i když jeden volal, ale potom mamka dom, k obědu, nebo něco, prostě samozřejmě, protože mu bylo 15, třeba, víš, ale tak ta
byli profesionáli, měli všechno nachystané, věděli co a jak, nic tam nebylo jako nějaké hluché, že by mi se museli říct jako kluci, tak teďka asi takto, vole, nějak. Fungovalo to prostě, mega jenom dobré vzpomínky. Oni to mali velmi ale... dobře spravené, že prostě efekty a všechno toto mali zvládnuté, no. Jak prostě 10-ročná produkce. Jako jejich headliner super. Měl extrémní talent, yes. Bylo 14-15, když toto dělali. Vendvrong. A samozřejmě tam to zdechlo na tom, že YouTube je prostě skurvený, no, prostě jak je tam trošku jako... Sorry, teďka jsme taky na YouTube. Vendvrong se trochu krve. Volá, počkej, a... aby ľudia vedeli si ho dohledat, teraz se volá, že Sem Spoko. Sem Spoko, yes, Sem Spoko. Yes. Týpek Patrik. Patrik, tuším, Peťko, se jmenuje. A čau. Velmi talentovaný týpek. Minulý. Kde jsi bol? No, vzpomínali jsme Vendronka, no tady. No, to jsme se dobře svetovali. Kde jsme natáčeli, že bylo dobré. Odišli jsme z YouTube na kary a... Je profíci, jo, jako, profíci. Vadí chaloši, ale... Já si doteraz pamětám, jak kokot Peter vyhral tých vyjebaných kryšťalových kryprov a jebol to medzi deti, čo sa išli zabiť kvôli tomu, ty kokot. Ste v čete niekto, ktorý tam vtedy bol, to bol nejaký Advik alebo niečo také. Bol Kraftkon, Kraftkon. Modrá škola. Modrá škola Kraftkon. To bola hodne príma škola. No. Kámo, a on proste vyhral, dve ceny si vyhral. Ja som jel za Minecraft Song a za... Ne- Za... A to byla ta parodie, ne? Jo, si robil piču z toho piču. A vyhral to, chápeš? Vyhral jsem to. Aby ste mali kontext, to ste teraz noví na tomto. No aha, Artix je v čate. Čau, Artix. Tuto Peťko, prostě boli Kraftkony, to boli prostě normálne také eventy. 2013. Kde, yes, kde prostě lesplayery Minecraftu robili content pre ľudí, ktorí tam vtedy prišli, zaplatili si vstup. A bola taká súťaž, že kto robí najlepšie Minecraft video a najlepší Minecraft song. Song a ešte nieco. Byli 4, myslím, že. Nepamätám si. Ale ja som vyhral dve. On si robil z toho piču jak kokot a vyhral dve ceny. Song a nejvtipnejší video, podľa mňa. A to bolo v tom jednom, ne? Ten song. Song bylo akože nejvtipnejší písnička o Minecraftu asi. A druhé bylo nejvtipnejší let's play, kdy som si ako hral na malé dítě, vole. Jsem Peťko kutá. Peťko kutá. Udělej to, ten zvuk. Nechci, ja už to nepamatuji. Ale nevím, ako to bylo. A vyhrál jsem tu první cenu za ten parody Let's Play jsem si nechal, ale druhá za tu písničku jsem si řekl, že tak jsou tady malí kutáči, vole, tak jim udělám radost. A to... vyhrál dvě ceny! Napříč s Pedrem. Ano, ano. Já jsem měl dvě ceny a Pedro měl dvě ceny. No a teď střih? No. A Pedro doteďka jede Minecraft. A Peťko no. To věděl real prostě. A Peťko na Vávru tam šikanuje v mafii. No ale ide o to, že on si jednu cenu nechal. A druhou, dvě už byly moc. Tak jsem tu druhou. Vyhrál druhou a hodil to mezi děcka. Mm. A ty se tam pobili. A podle mě to a média vám toto neřeknu, média vám tajú, že tajú? Dvě děcka umřeli tedy, no. Protože byli ušlapané kraudy. Takže sdělejte, než to smažu. Sdělejte, než to smažu. To se nestalo. To se nestalo. Ale byla tam bitka. Sranda. Byla tam bitka a potom jsme šli na standardní toasty. Standardní toasty. Je náš, vole, inside joke, kdy jsme byli v Praze na tom Kraftkonu s Kurvisinskem a standard toast byl vlastně toast, který byl šunkasír. Šunkasír, standard. Stabilka. To byl standard. Pokud si z něco... Extra? Co tam bylo extra? Salama byla extra. No, my jsme vždycky chodili. A my žebráci ještě tehdy ani peníze z ničeho, nic. Nic, standardné toasty. Já píšu drobotina a že Duško, jdeme na standarda. My jsme se vlastně s Peťkom najviac blížili. Ne, že vtedy u mě doma. To nič, to prosím, on tam byl herec. To bylo až potom? To bylo až potom. To bylo tak 3 mesiace potom. Jsme se stretli v Modrej škole v Prahe a s Peťkom Brunerom, vlastně s Petrom a Petrom jsem se zblížil na standardních toastoch v školské jedálni v piči v Modrej škole v Prahe. Tam prostě byly najaté, vole, mladistvé dívky, které, vole, zavírali, otvírali ten toastováč. Jeden byl, myslím, že. 350 tisíc lidí oni otvírali furt, no. Zaradom, jak pásová výroba. Pásová výroba a my dvaja. My dvaja o žungry, no. Dojdeme. No, standardné toasty. Ne, standard. Šunka si jedy, biča. Dvakrát si jak na bare. Jasné. No, a tam bol aj Artix, keď už je v čete. No. Bol krepatý kokot. On bol, že? A však je furt. Není. Jak sa vytáhl? Ale alkoholik. Bol, ale no? Ešte len bude. Artix ináč Posmusový je ďalší host. Keby ste chceli vedieť, ja vám poviem teraz, akože, aký je plán.
Pretože teraz je tu Peter a Petr. A je to Peter. Dvakrát. Peter. Potom tu máme 20. března pre Čechov. Dobre. Čechuni vyjebani. By tu vraj mal byť Smúsa. Ak sa všetko podarí, Šimon Vojta alias Smúsa. A neskôr by mal prísť Jozef Trojan alias Artix 27. března. Ja dúfam, že sa všetko podarí a chaloši dojdú, nesklamú ma, pretože ako môžete vidieť, atmosféra je to popíte. My sme šeliaci. Chlapci, dojdete, tešte sa. Je tady full service, normálne zázvorovica, všetko pičovinky, trikrát kvato formáči a k tomu pizza jak to bolo? Štangle. To nemáte u vás, že štangle? Jak to vás pizza štangla salámu sa říká u nás, ale u nás sú to pizza tyčinky. No to aj mňa, ale štangle sú také lepšie trademark. To je vôbec sa to nedá. Máš pizza, že tyčinka a máš štangla. Tá pičinka. To je lepšie, ako marketing. Štangla? No, tyčinka vždycky. No, tyčinky máš do uší, kokot. Pičinky, tak to. Štangla? No, je to dobré. Priznaj to. Že, je to také fancy trošku. No. Dobre, ale... Duško, daj tam další. Jak ma posielal do piča ten Peter, pozri sa. Ne, chci si ešte další dotazy. Jasné, máme tu na toho. Počúvaj ma, ja som dal ten post s vami na YouTube. Ja vím, máte tam 373 komentárov. Ja sa to nečetl, jak si spatra. OK. Vybar najväčšie lajky. OK, máte v plánu oživiť sérii na lahví vodky? No. To bola dobrá séria. To je dobrá otázka. Prebírali, akože, co sa deje ve svete. A Roman! Roman sa sune! Je smedný. Smedný, jak ník. Som odpovedal. Daj, ale také detskejšie. Ja mám nalité, ešte nenadevej. Jedan trnky je trošku. Peťka, ja som myslel, že ty si viac pohodej. A na hlavy odky bol dobré probírací téma. Yes, to bola vaša dobrá. Hej, ale dáme to s mikrofonom a uripáku. Pekne takto, aby to mělo pekný zvuk. Kúpte Madony. Hezký. Madonna Mia. Madonna Maja Mia. Ja, ne. Buď dáme refresh na hlavy odky a budeme to... Bude to v zvukové podobě. Takhle. A iba audio. A nebo to tam připojíme obrázky lepší. Také by si to dali iba, že pre podstate Patreonov niečo na ten štýl. Vieš, čo myslím? Že iba pre tých, čo proste chcú, vieš? Lebo zbytočne to budeš spať medzi ľudí, čo to nechcú riešiť. A Bráško, ty máš třeba pro predplatitele, že máš tady nejakú verzi a tu delší máš pod... Ne, my máme pre subs na hernom kanáli máme, že proste ten chat, lebo to je čisto pre nich, ja tam nepotrebujem plebs, aby to robili bordel. No, a občas nejaké tam posty, akože jebnem, ale to sa dlho nestalo teraz. Ale na dlhý vodky bolo dobrá séria. To je skvelá séria. Bavilo mňa to nejvíce. Pozvednou ten zvuk, ať je to víc, takhle, akože to jede pekne. Tak chceš ty Madony tam dať, že máš piči, môžeš sa hýbať, jak chceš, vieš? Lebo keď už je alkohol, tá vodka, tak už proste mimika robí svoje, vieš? Lebo témat by bylo, kámo, ako cokoliv, co tady dneska večer zaznelo, by sa dalo rozebrať na jeden. Určite. To fakt je vždycky dobré, no. Určite, ja hlasu pro, Peťo. Hlasu pro... Miera lásku. Čet, kto si pro jednotka do četu? Máme ja plíčku. Tak to pôjdu na spotrebu, alespoň 15 litrov na 100 bych mohol dať. Artix, však, ale nechodcem vlakom, to je lacnejšie. Kokoč, ak sme teďka vlakom, no, bola tam, tam Ukrajinka pekného pejska mňala. Pekného a Ukrajinka síce trošku posmutila. Ja mám Insta story. Mám ale Insta story. Pejsek fajný, ostrihaný. A Petr podjebník esterka. Kuchnite. No. A? Mám tam. A dejte aj sa ten podjebník Juan, prosím. Ne, no, ne, no, ne, tam také bože moc. Trošku, no. To už je moc, ty si kokot, že to už je moc. Však som tu ukáž, taký. Ukáž. Mám psače oči. Pejsek je tam, jak sa pase. Jak sa pase pejsek. Astrali pes. No, byl krásny, byl to Idefix. No, ale to chcú říct. Zídeš 100 metrů dole a tam je nabíječka na elektromobily. A tam najdeš Duška. Dušan Kraken. A ten tě normálně, že přijíme. A nechtěli po vás fotky tam nikdo, kdo jste čekali. Došel týpek na fotku. My jsme si říkali, kámo, oni jsou tam v pohodě, nikdo je tam neotravuje. My jsme seděli ve vlaku a v té Instastory, teda v tém pičo... V tom boxu. No. Zavreté. Zavreté. Kupečko se tomu chodil, povedá. Kupe. Chodil týpek furt. Chodil, tak. Chodil hore dole. Fakt? Zaskan. Ne! Chodil, někdy si vzol a máš, a je tam ten lev, chodil. Víš, za tým sklem a chodí hore dole. Nebo je nervózní. To je kokot. Dúfam, že kúkáš teraz ony, ale ne, dobré. Tešil sa z vás. Ale on říkal, pozdravujte Duška a užijte si rekastu. Fakt to povedal? A pak jsme vystoupili a čekal nás na schodech do podchodu. Chlapci, je mi to hlúpe, ale si môžem fotku spravit a pak jsme dali fotku a říkal, pozdravujte Duška a užijte si
rekastík, takže já, jako já fajný se ti verejně ospravedlňujem. A on nám to říkal, já, já jsem šel třikrát, protože jsem si nebyl jistý, jestli jste to vy. Já vám povím teda story z Hodošu. Já jsem byl v Hodoníně, byl jsem v Hodoníně. Jak se volá ten šíša bar tam u vás? No Temple. Temple. Temple Logne. Zaparkoval jsem tam teda s autom. A iba som počul od Honzu, yes, že mestskí policajti sa fotia s tvojim autom, si kokon! Lebo nevideli tú fosforeskujúci SPZ. Normálne padle sa tam fotili s mojim autom, keď ja som vnútri, na vašej. Chalošci, vy ľúbite vypiť, že? Vy ste tady Román je motivátor. No je Román tak. Je zo Záhoria, není niekde, nebo z východu, no, co? Zo stredného. Román je ten človek, čo... No, od každého trošku, od každého rožku trošku. Ja som pochopil Romanov strategy move vtedy, keď ja som išiel že na hajzel, vrátil som sa a Roman, že idem aj ja na hajzel a aj zaplatím. A kým toto urobil, tak objednal ďalšiu rondu a už zle. Jim ten hajzel najebaný. Teo Romana, jak on má takovú furt... On má univerzálny diplomatický face. Jakože, když sa zeptáš... Chcem sa najebať, tak to na ňom nevidíš, jestli ano nebo ne. Vieš, jak sa to volá? Ale vždycky trošku víc, ano. Vieš, jak sa to volá? Tichá voda Brehymie. Je tak? Hej, je to ono. Vrátim to... sa za 15 minút. Dobre, budem tu. Roman je legenda, môžem poprosiť srdiečka pre Romana do chatu. Dajte. Bez Romana by to nebol dobrý rekast. Ah. No, dámy a páni, ideme ďalej na vaše community posty. No tak daj, tak daj. Čo táráš? No, táraj. Či by ste išli dabovať film alebo seriál? Koko, hoši. Nikdy indy, jak vždycky. Strašne moc. Strašne moc. Strašne moc. Hej, kámo, jestli tady je niekto z takových spoločností, nebo toto, napíšte mi. Je to môj sen. A vy máte dobré koko, hlasy, podľa mňa. Máte ikonické hlasy. Ja už som dovolil Hitlera, že jo? Ty som sa proslavil. No. To píče. Peťan má na to nejväčšie aprobáci, ale ja bych strašne chtiel tež. Tak. Takže tak. Tak jako chodě určitě, tam začaly určitě, moje herecké výkony. No, to. A ty si dostal někdy tak kuponuku? Já jsem mal najviac, jakože na dubbing ještě ne, ani na herectvo, ale mal jsem, víš, jakou ponuku, to tu dropnem. Sorry, ľudia, čo ste ma oslovili s tým. Mal jsem být na knížke sexuálnej výchovy. Kokot. Na zadnej strane som mal napísať moje slova o tej knížke a to by sa akože printlo a dalo... No, kokot. Si sa nebal na to? Prečo proste? Prečo? Top. Aby fans devátej triedy. Ale jebe ti, ale tam podľa mňa ani tá... Predáva sa knižka sexuálnej výchovy? Podľa mňa to bol nejaký fake. Neverím tomu, že to bolo... Fejkovníček. Čet, predávajú sa knižky sexuálnej výchovy? Jednotky do četu. Albatros. Krásne holky sú tady na Instagramu. Máte Tinder, hoši? Ty pičo, však tam. Ukáž? Toto je normálne, že jak Sweetie Markeder 66. To je takzvaný type beat. No, hoši, máte Tinder? Nemám, kam nič som to nie. Ale to došli mi teďka ako správičky, že mám tady Tinder. Fejkový. A říkám, je ověřený? Jo, ja mám asi 5 účtov. Není ověřený, říkám, tak to nejsem ja. Ja mám asi 5 účtov Tinderových. Ale videl som Tinder Schwindler. Tinder Schwindler. To som ja nevidel, čo to je? To je top. To je top. Ochu. Ten je vychcenejší než všichni youtubeři celého sveta. Pičovina? No úplne vychcený týpek. OK. Spravil si Instagram o tom, že zazobaný týpek. OK. To, že je zazobaný, mu zaplatila nejaká mařka, ktorú on namotal, okay, že je milionár, že jeho fotr dělá do diamantu. Aha. A on je dobrý. Chutňučky, fajnovučky. Okay. A je jako budúci milionář, nebo je taky. Jakože. A on si od ní půjčí prachy. Aha. Po nějakou záminku, aha, že třeba, že po něm jdou nějakci mafiáni, protože jako mu závidí a love, okay, že potřebuje na vyplacení někoho nebo něco a že mu zablokovali karty. A tak ona mu mařka pošle třeba $30,000. Dobre? A on na to namotá další mařku. Mezi tým, co mu došlo tých $30,000, tak on balí další mařku. Čo kurva? Na Tinderu, že je milionář. Protože za $30,000 uděláš parády, kámo. On uvozil jako helikoptérky, jachtičky, pičovinky, Frantičky, party, všetko platil, love, takto. A byl dobrý. A byl jako milionář, takže ta mařka mu to sežrala, nechala se namotat, že OK, asi má love. Potom nabaloval další mařku. A tady tuto, co před tým vozil po tých jachtách, tak ju ojebával o další love. Řekl, pošli mi 20 000 dolarů. Čiže on si farmil love na takýchto kokotiv. Takže mafiáni ho hledajú. Dej mi 20 000, volal mě mafiáni, ona mu to poslal, že však já vím, že mi to vrátíš, protože sám si za mě rozjebal za víkend 20 000 dolarů, takže mu to poslala a on za to namotával další mařku. Takže on měl jenom takhle rozjebal. Vůbec nevím, vůbec. Jenom takhle jel, kámo, na Tinderu prostě. Čo ti jebe?
Týpek neměl. Já jsem to neviděl. Holu prdel měl, kámo, a rozebal úplně všecky. Kámo, tak to je legenda. Genial. A je to na Netflix, ale genial, je to na Netflix. Fakt? Jo, vyhlásili propálený, jako pod reálným jménem. Ho a normálně teď si můžeš na něho podívat na Instagram, on tam furt v těch vole Ferrari, kámo. Tak mu to někdo věří. No. Tak nám to věří lidi, že jsme youtuberi, a přitom jsme nevěřící. No, no. My jsme streameri, ale moc nám to nevěří. Tak Swindler, jeho to tuplem nevěří. A mám to tu, tak si to ukladám a dám si mobil na nabíjačku. Jeho se najdeš normálně, až že aj na Instagramu, a on tam se fotí s tím Ferrari a furt, je zazobaný. Tak to robí. Ona by zazobaný, ale všechno je to Kofidis, Provident, Zigelitky vyjebané. Nechápeš, nepochopíš. Nobody to everybody, chápeš? Tak. Prostě ideš. Kámo, ale jel to krásně, prostě letadlo, jelo, že nevytáhl, do druhé investoval. Do té, co investoval, potom vytáhl a investoval do druhé. Fungoval to. Tak to je v podstatě dropshipping, len nová. A kámo, asi tě nepřekvapí, nebudu to říkat jako to etnikum, ale že byl z Izraele. Dobre, to nehajme tak. No, tak to není nic jako že rasistické, ale... No dušo, daj, co máš nové. Pozri, on chce jít furt ďalej. Peter je najviac progresívny človek. Ja proste mám slabikář, obsah, všetko mám. A žiješ v pohode? Nechceš vodu? Super, dobrá, od kosti. Máš ešte minerálku? Tak sú fajný. Raško, ty si vydešený, ale v tomto stavu vydrží 10 dní. Ja viem, ale že či má, lebo... Ja hibernujem. Áno, dobre, dobre, okej. Okay. Ja len, že lepší a lepší furt. A to, počkaj, počkaj, ja som mal niečo za seba, ale niečo tu nájdem ešte. A potom si spomeniem. Takže čilik. No byli jsme u tebe na baráku, točili jsme hororový speciál. To už bolo, Peťo! To už bolo! Ale Paťo, to je starý text. A vy ste na tom druhom boli? Na tom v Liptovskom Mikuláši? Ne, to už, to bolo 4K. To už bolo 4K, kamoško, to bolo to samé. My sme tam prišli, bolo plán taký, že dojdeme tam, ide sa hneď točiť. Došli sme tam, že o 3. alebo o 4. po obede, začali sme točiť o 9. večer, čiže v piči, zle. Ja som mal deň na to stužkovú. Čiže my sme točili do rána v podstate, fakt, že ja som nespal. Točili sme do rána, ja som z Liptovského Mikuláša vlastne z toho natáčania Halloweenu pojebaného, čo bol proste na kolene, kokotina, Mikuláška. Akože v pohode, ale bolo to v rámci možnosti v poriadku, proste dobré Halloween. Ja som išiel vlakom domov, aby som šiel na vlastnú stužkovú. Ja som bol hore 50 hodín, chlapci. A čo si zdal, Madmonga nebo iné efekty? Vtedy ešte nebol Madmong, Michal, jebe ti. Takže tehdy si zjel normálny piko, proste tak ako... Práve, že vôbec. Ja som bol naliatý ako chuj, ja som bol proste... Na kávičke. Ja som bol 18-ročný ožratý dement, čo išiel na vlastnú stužkovú. Se tebe. 50 hodín som bol hore, ešte tam som robil program, ja som to tam proste, vieš... Strandy pre ľudí. V kokote a potom som až išiel spať. Najebaný kokot. Náš time management, keď sme s chalami točili videa, bol neexistujúci. Ale ten Halloween bol taký slabší, lebo ste tam neboli výchaloši, samozrejme. Tak, to si myslím, že ono. Vy ste podľa mňa také, že potrebný článok na dobrý Halloween. Takový ten hnací motorek. Lebo keď sa zamyslíš nad tým, že v CZSK na YouTube, keď niekto proste rieši tú komunitu, povie sa Halloween, 90% ľudí si povie vás dvoch minimálne, chápeš? Je to tak, že jednotka do četu, keď to tak je. Musí tam byť dva čuráci a prokládať to alkoholem. Vy ste jebli celú tú flášu? Ale víte prečo, lebo my tomu veríme. Ale vy ujebete dva, ja ujebem sám z Romana. Kámo, ale toto normálne padne u nás ve středečním streamu jen 20 minút. Že vy ujebete, dvama, my ujebeme s Romanem. Co ste taký dva, ne? Ne, ja som Roman si cucol, to je to nič. Roman on na to tvrdší trošku, že? Jaké dvojky jebe vám vôbec? Fuck Dušo, off. Daj tam nejaké otázky, pekné, krásne. Fajnovúčke. Nejaké, co idú na dreň úplne. Ukáže, no. Sexuálne nejaké, no tak. Aký je tvoj vytýčený cíl v Mafia Speedrunu, sa pýta Radovan. Radované, ja by som sa rád radoval ze svého druhého místa. Á, bugla nám kamera! Ale zvuk stále jede, krásne podcastové. Ja vás tady budem provádzať, zatím to ten obrazový materiál je piči. Kokot Braučový. Je, sme tam. Á, už sme tam. Kokot Braučový. No, aký je tvoj... No, druhé místečko, ako to z Tonca. A proč druhé, proč ne prvé? Lebo ten Estorec je fakt chytrý, rýchly. A čo keď ty budeš raz lepší? No, to by sme musel prestať fetovať, nebo fetovať ešte trikrát tolik. A poznáš ho osobne nejako, nepoznáš? Né, to je Estorec, proste Estorec. Proč ho neznáš? On není youtuber, on je nic, kamo, to je úplne ako, on že... On je nic? Né, víčo, to je hejt. No jasné, nerobí nič, ale proste speedrunuje. Nerobí nič, jenom speedrunuje, kamo, a ja musím.
dělat srandu pro lidi, já musím se opájat, robit let's playe, robit just chatting. Že on prostě ho full time je toto. A on jenom když zapne ten stream, tak jenom skrz to, že tam jede mafia. A my když zapne stream, tak protože děláme srandy, máme kšandy a tak. Chápem, ok. A myslíš si, že by si ho věděl jebnout? Ne. Proč? Protože nepije, je mladší a má rychlejší senzory. A máš pocit, že keby si nepil, tak by si ho jebol? Ne. Proč? Kámo, to bychom se tak 5 roků nepít. A keby si nepil a jebol Mad Monk? Ty jsi dobrý fajšmeker. Reklamní půtač, ty Michal, kokot. Michal, potom percento navýše, dík. No, ne, ale jakože tvoj cíl je jebnout top 2 prostě s tým Estoncom, abyste byli na rovnakej vlně v podstatě, hej? Tak cože je... co? Zaskočilo nějak už píče. Bolel, už bolel. Ne, Peťo, že tvoj cíl je prostě... jak ho dusí, jak ho dusí. Ale pozor, pozor. Dušo. Že tvoj cíl je prostě být s tým Estoncom na podobnej vlně v rámci tých speedrunov. Chápem to? Nedám to. Proč? Protože on nepije. Ale jakože na podobnej vlně, že on bude ten prostě frajer a ty budeš ten, čo je... Ja budu tak o tých 5 minút po něm. OK, čiže tvoj cíl je teraz dať v podstate 5 minút pod toho týpka, hej? No, takže... Minus 5 Estonec. 2.30, 2.33. Koľko venuješ denne mafii? 7 hodin. Hej, kamo, já to mám tak udělané, že mám hypeové, vole, měsíce, jak to mám říct, píčo, já se tomu věnuju. Že furt a potom máš jen vůbec. A pak nic. Okay. Teďka třeba priemer. Čo ti teraz dropne do hlavy jako priemer? 2-3 hoďky? Vím si, že teď je březen. Okay. To je jsou za měsíc. Říká se to, ten Marec. A vem si... to je můj měsíc. Vem si, že v aprílu zakusnu do jazyka. A pojedu... 24 hodin. Ne. 5 hodin denně. 5 hodin denně. Jak pičus, ale on je toho schopný, kámo. 2 hodiny doma. Já to mám na hodinkách upozornění, jenom že... 2 hodiny denně a 3 hodiny si na doma streamu. A že boom. Každý den. Peťan začíná streamovat Mafia Speedrun. A jenom spím, jim streamuju. Dáš to tento rok, myslíš? Tvoj rekord osobný? Teraz sa bavíme o tvojom rekorde. Však urobím, však urobím. Urobíš? Ale ako slubuješ? Ale zapíšte si ty moje slovo. Daj ruku na to. Tak. Ale tento rok 2022, 10-ročný youtuber, zajebe rekord v Mafii 1 City of Lost Heaven osobný. Glitchless any percent. Any percent, no. Ale jak sa říká niekdy, nedáš, třeba, vole, když... tak mi vysíš... Ale Braško, vole, jak jezdíš třeba, vole, na lyžách nebo tak, tak někdo řekne, už si starý, prostě, už to nedáš ten výkon, prostě. To jsme se vůbec nepýtali. Myslíš, že to má taky funkci? Dá to. Jsi funkcionár. Když třeba už tě jen 20, už tě 30, že už ale na to nemáš jako reakce a tak. No, nebavím se o Peťanovi, tak to, na to mám sázané všechny peníze, kámo, kdyby byly vsázky na to, kámo. Kolik máš teda za rokov? 28. No, tak to není ještě 30, to dá. Jaký mladý. To ještě prime time. Jak Mark Spirit! Ináč. Prime time! Ty si kokor! Ty si ináč, byl jsem na Izlu teďka a někdo se mi ozval, že má bachaře nějakého strýca svojeho. Aj. Že keby se mi nějak ozval, že kdybych si natočil ten podcastík, tak dám. Já jsem to zase nejmladší, že? Ale kokot Roman motivátor, čum na něho, on je influencer Roman je mladší, všetci. To oču. Počkej, Roman, kolik je? Kolko? To bude kolik, 24. Dušo? Jak štieme? O mesiac, o 20 dní, mám 26, 25. Peťko. Ja si dám, hoši, ten kýblík. Chceš grckať? KFC kýblík. Jsem moc starý, au. Čurák. Jsem moc starý. Hele, hoši. Strašne ľahko sa to pije a to je scary. A všichni sme tady u stolu. Už mám, neviem, že nejako pijem a ešte sa to streamuje. Ešte sa na nás kúka, tak ja si říkam práve. Tak trošku ako, ešte trošku tiem lidem odpovedie, trošku no, im prosím, a potom to no. Katneme už. Romčo, jestli... No. Nekatneme. Peťko už chce vyčilovať. Nechceme. Ne, sú čili. Máme tu 6300 divákov. To je dobré stále. Romy, jestli tam sú nejaké dotázky na nás, fajnovučke, tak daj. Kámo, išli... No, ja mám otázku na vás, hoši. Povedz. Išli by ste do reality show? Ja. Vy dvaja. Ja by... Odhľadnúť od Likehouse-u separátnu reality show. Jakú, ako třeba? To je jedno. Napríklad, že ideme proste... My, čo sa poznáme do baráku ako Likehouse, len by to nebol Likehouse. Vieš, čo myslím? Že proste do baráku nás zavrieť, žiť spolu 3 mesiace. Jasne. Ideme. Idete? Že som vedel, že tam jdeš ty, Duško, tak samozrejme, to je svojné, jo? Peťko? Nešiel bych do Likehouse-u.
Ale ako mám... do niečoho takého to. A keby, že som byl třeba závislý na kokaine, tak by šiel do Survivor. To by strašne chtěla do Lighthouse, aby si nahonila, vole, 100 000. Aby si nahonila 100 000 na Instagramu a říkám, ty kundo, vole. Nech ide do piče, ide o to, že či by si ty išiel. No jo, ja ne. No, u tebe sa jedno. Ale akože keby sme išli partia, vieš? Jak partia, no, tak jo. Partia. Že proste feláci, že sme. Tam Duško, Woody, Woody toto, ale Vidrail, no, Pe, no, Bruner, no, vieš, takto. Idú ne. Išiel by si, že by to bolo na príbe, kámo. Anonymne. Ne, že by sme išli proste. No ne, a co by sme to dělali? Však my by sme sa nedokázali intrikovať. My sme proste robili taký kontent. My sme byli veľká láska, všetko by sme sa nemieli vyřadiť. Homo party. A to by bylo možná to zajímavé, kámo. Takže my, jak sa všetci máme rádi, tak teď hej, dal bych jako vyvolení Big Brother, ale proste s normálníma lidma, ne s čurákom. Dobre, a kdyby tě do vyvolených vybrali... S tebou, se mnou, s Duškem, s Woodym, s Vidrailem, jenom, že oni vybírají lidi, aby ses tam pohádal, takže... A bol by medzi nami, že Martin Carev. Aha. Ten je teplej, myslím, že... Ty si kokos! Není. Já není. To ale říká se to. Taková, dneska ale... je to už jedno. Takže jedného, kterého vyjebeme hned na první dobru. A co potom? Chápeš, Careva vyjebeme na hned. A co potom? Jak by sme, sa povyhádzovali medzi sebou? No a neviem, že podľa vole, onich tak to pôjdu druhý hned, vole, no. Lebo mám najmeň odberateľov. jak by sme sa povyhádzovali? Nebo nevím, no. Ľudia by vyhádzovali. Ty to pičuje si došlo, no. Ty kokot, vidíš? Tam počkaj, ale však mne by podľa mňa stoja pod oknama, prozvoňujú ťa, ale ty máš režim letadlo. Nič. No, ide o to, takto, išli by ste do reality show? Áno, nie. Ne, ja ne. Proč? Protože mám dosť... Dosť reality show z toho, ne, čoč? Mám dosť, vole, ne, teď to říkám na rovinu. Jsem opilá píča. No, ne, ale do mikrofonu. No. Ne, ale, vole, nešel bych, protože mám toho dosť, tak jak jsem teď. No to máš teda. Ne, kámo, jak, netreba ne, ti to mám říct, vole, nepotrebuješ. Mám dost, vole, zisku a z toho, z čeho žiju teďka a nepotřebuju, kámo, mě. Já vám to přeložím. Amen. Nepotřebuje, aby vydělával víc peněz, ale zároveň žije dost dobrou reality show v tom, co dělá. A Stanley, išel by si do reality show? Já bych šel. A prečo? Hned, kdyby to bylo zajímavé. Experience. Aha, experience. Picoška. Je tady? Ideš po picošku? Alebo vybehnem ja? Ja neviem, jak to je. Ja tej tomu nerozumiem. Je to štvrté patro. Pizza. Kukus, to je maďarsky? Teď sme na hranicách asi kúsek. Hraniční, pohodne. Šmereš, picoškáreš, máme. Sires. Hodíme si kocku. Sires extravagares. Daj GoPro, bráško. Sires extra gavárs. Tak seš piča, toto nemôžeš... To nemôžeš dělat tým lidem, kámo. Fakt, toto je najviac najebané, čo sme povedali na rekaste. Tak to nám veľmi lichotí. A to je ešte furt málo z toho, co my sme schopni. Stále málo. Protože my sme nachcaní a my sme pak furt stejní. Dobre, hoši, tak teraz dám kontroverziu pre aktuálnu tému, teda no, už není aktuálna, ale ako chápeme sa. Rytmus alebo Separ? Separ. Mladší, hravější. Mladší, lepší, hravější, pravdomluvnější. Hlavně viac zabaví hudbou. Mindo je bavější. Hlavně vlog s kámo DMS vlogy. Já jsem DMS, na jednom. Já jsem na jednom. DMS vlogy. Aj Roman. Raperské viděli, vlogy ne? Lepší než youtuberské vlogy, kámo. No. Tak co chceš víc? Peak content. A Ivo Pečivo je velký frajer. Ivo naživo je prostě frajer. Shout out. Hele, ale... Ono je to inak ešte, kámo. Jak? Pokud si starý... Nemudruj! Je GoPro. Pokud si starý, no. KF, pokud si mladý... KF, žiadny to klon. Ne, tak to, akože, aby som zahral takzvaného diablovho advokáta, sa to volá, aj. Keď proste kúkaš obi dve strany. Skús si to. Na strane kontrafaktovej je to jaká? Skôr taký experience tej hudby. Vieš, čo myslím? Že proste máš experience tej hudby, jak to znie a tak ďalej, ale v rámci tej DMSky, alebo teda tejto strany, je to tu proste hovada. Ten... Proste je to fun, je to entertainment, je to proste peklo. No, ja som bol na tej DMS-ke live, kámo, tam sa ľudia išli zastreliť. Chápu. Však taky sme byli, kámo, a úplne... A říkám, dneska nebudu hypovať, dneska budu v klidu, dobrý. A piču, potom tričku som ze sebe rval, kámo, to...
Jasné, že to tak je. Dobre, dobre. Dobre. Co sa ti na kontrafaktu nestane? A DMS-ka. Tak pojďme spolu na DMS-ku. Pojďme? Kámo, řeknu ti moju první experience DMS, kámo, když bylo Hip-Hop žije. No, jak to jmenovalo, kámo? Hip-Hop žije. Hip-Hop žije, poprvé, když jsem byl v Bratislavě ještě, ale byl to, nebyl to nultý ročník, ale byl to první ročník, nebo něco takového, Zlaté pěsky. To je Hip-Hop. Toto je Hip-Hop, toto je Hip-Hop. Toto je Hip-Hop. A chlastali jsme tam strašně u stanu, vole, pičoviny, toto, vole. Bylo tam v piči nějaký... Klasika. Bylo tam v piči nějaký kontrafakty, nebo nějaké, vole, co tam bylo, Nironika, nebo nějaké, vole, americké hvězdy. Bylo tam strašně v piči, kámo, strašně. A? Chlastali a došel za náma Sepi. Došel za vámi. Separ. Ne, že došel, však on tam chodil mezi lidmi ještě aj, tehdy. Aj, však aj, tehdy aj. On ještě, vole, byli, vole, ona je Gramoroka, super. Ano, dávno. A my jsme tady došli, kámo, a teď jak já mám 160, tak on měl 2 metry, že? Tak, no, má tak, ještě. Čau. No, má ještě furt. Underground. A čau, Sepi. Kde ceníme strašným způsobem. A on říkal, a víš, prečo ma ceníte? Prečo? Lebo my jsme underground do piče. A to musím vysvětlit ještě, on měl tady vykerované Gramorokas na chrbtu. Zeru, tady ne. A nemá to tam furt? Na chrbtice. Tak asi má furt, kámo. Keďže jednu to tam vyhrával, tak tady má Gramorokas, kámo. My jsme underground. A my jsme tehdy to moc nechápali, vole, víš? Jakože, vlastně, no, underground. Každý byl disky underground a potom byl, vole, mainstream a tak. A teďka, kámo, po těch 10 letech už to chápu. Oni jsou pořád underground, vole. Oni jdu, jakože, pozri, podle mě dneska už je v podstatě underground mainstream. Víš, co chcem povedať? Vieš, že proste sa veľmi vykombilo to, že to, čo je underground, sa veľmi rýchlo stane mainstream. Yes. Napríklad štýlu, že Gleb. No. Gleb, veľký jasne. Underground, keď robil tie veci, na ale na tom undergrounde jasne. Postavil svoj mainstream jasne. V podstate a tak to jasne. Funguje teraz, akože ak to funguje. A je v poriadku. Teraz ľudia sa veľce pýtajú, či bude Separ v Recaste. Guys, ja nie som akože so Separom v nejakom blízkom kontakte, teda tam máme kameru. Dobre, veľmi to dobré. Tam na seba kameru, nech to vyzerá. Ja rej som so Separom v nejakom blízkom kontakte, môj najbližší kontakt so Separom bolo na tej DMS-ke, kde sme riešili ešte vtedy lahôdky, ktoré sa nestali, lebo proste COVID a veci okolo toho. No, to smrdelo. No. A nemám na to páky, neriešim to proste. Jak sa hovorí, necpí sa tam, kde nepatríš. Takže tak. Ak bude chceť, ja budem veľmi rád, ale nejdem ho do toho sotiť, lebo proste... Sotiť? Kápeš. No a ty bych chcel povedať, že prosím ťa, Sepinko, jestli sa kúkáš na to, my sme všetci dobrí, Duško je najviac dobrý, Duško je najviac dobrý, nehľaď na to, že mňa z rytmu sem nejaké videjko. Ale chod, dopíte už. Je to dobrý chalán, dobrý kľúk, on vie, že kde, kade seče kosa. Fúka vietor. Kade fúka vietor. A z kama seče kosa, on vie. Prestaň, jebte na to. Kama seče kosa, jebte na to. No. Ale ne, vôbec, ja sa nechcem síliť proste, lebo ne, proste takto, pozri sa, akože pozor. Teraz, aby som to vysvetlil všeobecne, reperi majú piči youtuberov a prečo by som sa mal akože tam síliť? Jediná výnimka je ako tak Viktor, pretože Viktor proste chápe, o čo tu ide, chápe ten entertainment, chápe ten content a dobre. Ale proste youtuberi sa nepotrebujú jebať medzi, teda reperi sa nepotrebujú jebať medzi youtuberov. Nemajú to treba. Na čo? A ja sa nepotrebujem jebať medzi, yes. Veš, lebo si highlight, lebo si hlavní slovenský youtuber. Ale dobre, aj, Peťko. A to my všetci neznáme, kámo. Ty si no one, číslo jedna. Na Slovensku, kámo. Ale jebná. Jaké to je? Jaké to je? Ja ťa uvedu do rozpaku. Aký máš, šustiačik? Jaké to je, Duši, co? Kde sú tie ďalšie servitky? No, to je moja ďalšia otázka. Čo je to byť number one na Slovensku? Ale nejsem number one na Slovensku. Kto je number one teda? Ja neviem. No tak to špiču, takže si? Ja si myslím, že Dušo sa tady dušuje, že není. Ty sa dušuješ, že nejsi, kámo, ale si na mňa. Lenže pozri, aj, 4 quattro, formaggi, ty kokot. Čo Stan zajebal. Stanley, vieš, čo ti poviem? Čo mi povieš? Že je to isté, ako keď som začínal. Ja to mám, piči. Keď lebo pozri sa, at the end of the day, Stanley, tuto sa pozeraj, tu mám oči. Pozeraj, tu. Je to isté, ako keď som začínal preto, pretože keď vypnú internety, som v piči. Nejsi. Nejsi, bráško. Keď vypneš internet, ideš do mesta, a řeknu, toto je Dušo? Áno. Toho pofajkám. Dobre, to bude, dobré, tak dobré, okay, to bude tak 3, ale za 100 eurí. To bude tak 3-4 mesiace a potom som v piči. No. Potom môžem ísť, ty kokot, no, hrábať hovna. Proste, čiže,
Jednoduše. Uvědomuješ si svoji zranitelnost. Daj si picidelo. Já ještě budu mluvit lidem. Prostě podri sa. Uvědomuješ si, že si iba človek proste. Ja proste som ďalší z davu. Zraniteľ. Ja nič neviem poriadne. Viem urobiť YouTube video, viem urobiť Instapost, viem sa si zahrať hru. To je moje alfa omega a ďalej to nejde. Proste hotovo, čau. Hlavne režíruj, kámo. Je to hodne. A keď to je byť číslo jedna na Slovensku? Nejsem číslo jedna na Slovensku. Si číslo jedna na Slovensku. Roman. A kto je teda číslo jedna? Roman. Nejsem číslo jedna na Slovensku. A kto teda? Čo? Som číslo jedna na Slovensku podľa teba. Kto je číslo jedna na Slovensku? No. Nejsem. Čistýchov. Akože, keď by sme bavili o views, tak asi nie. Ale keď sme sa bavili o dosahu. No. Tak no? Možno. Kurva. Tak Braško, prečo sme sem šli? Pravý kokotí, skurvený. Protože si náš kamarád. Á, presne tak. No. A sme teplí. Ale by the way, si, sa pokúrime. By the way, si číslo na Slovensku, gal. Nejsom. Nie, ale tak ja to beriem z iného hľadiska, lebo ja som môj kamo, vieš, a nepoviem. Yes, to je pičovina. Ne, akože neberiem sa tak. No to je jedno. Ale je kdyby, kdyby si byl. OK, tak čo? Co sa zmení na tom? Co si mi? Ty teď děláš něco, toto, a teď bych ti řekl, jsi číslen na Slovensku. OK. A? A co? A dělal bys něco jinak? Ne. A hral, furt všechno furt by som sa hral hry, furt by som ty kokot, tunajk se robil podcast, dobre? Ty kokotiny. A pak by ti řekl, už nejsi číslen na Slovensku. Mám piči, robil by som to isté. To isté. Čo by som chcel, chápeš? Proste na čo? Na čo sa jebať do kokotín, čo... Vieš, toto sú také tie veci, že... Mal by som sa hrať teraz na nejaký high class, ty koko, na čo? A však Braško, do toho som sa ťa snažil dotlačiť, že si ale real. Na čo sa budem hrať na high class? Si real, do toho som si väčší high class, väčší high class v mojich očiach je toto. Že proste ja my sa chápu, tu vieme ožrať spolu a urobiť to vysvetľuj, dobrý kontor. To vysvetľuj, koľko tom na internetu. To my to víme, kámo. Chceš ešte? Ne, už ne, kámo, až tu bude mato noha. Už tu má to hajky. Ale je ti dobré, že si pôjde? Kámo, ne, to ako by sa ti řekl, kde by bylo. Picidelo, keď dáš, tak bude... Á, dobre. Dobre. Jakože málo. Je mi to jedno, pozri sa, akože keď sme začali robiť hashtag me, teda respektíve keď som začal robiť hashtag me, tak to boli najväčšie hype, hej? Samozrejme, lebo proste vtedy to bol boom. Kam. Ale dneska ja sa proste neberem, že top of the top of CZSK YouTube. Lebo to tak mení. Si byl, zmenilo by sa niečo? Proste na čo? Čiže jasná. Hlavne, attention, akože takto. To, ako človek vníma niečo, čo je relevantné na internete, sa mení zo dňa na deň. Chápeš? Jeden deň som možno pre niekoho top, druhý deň som ty kokot žumpa. Na čo sa budem teraz hrať na niekoho, že vieš. Ja by som tak povedal, že pokiaľ to bereš ako čísla, všetko, tak si už prehral. No jasné, keď sa hráš na štatistiky treba kokotiny, ten content. Porovnávaš social blady, tak hotovo, cut the footage. Social blady. Hotovo, ako náhle proste kontroluješ svoje čísla, že či si relevantný, nejsi v číslach. Dobre, kámo, ale... Akože vždycky to tak platí, či no, to dobre, je ale YouTube, hocičo, nemusíš porovnávať. Tak je to, že to, čo robíš, ťa musí v prvom rade baviť. A keď ťa to baví, tak to vieš predať. A to môže byť aj na... No ale to je super proste, bavíte to, jedeš si to a naraz je to buar. Kámo, pro mne, proste ja to tady řeknu. Prepni mi kameru na mňa. Máš. Toto je, řeknu, si pro mňa číslo jedna na Slovensku. A mám piči, co? Protože tebe sleduju, tebe kúkam a tak, ale okej, okay, ale aj si to myslím. Kučo to píše dobre, že včera si bol King of Pop a dnes si sa z rapper. Tak, jak sa to hodí? Ne, vôbec, proste jebím na to. Hlavne, ale aj tak že, hlavne si. Že je sranda, vieš. Ale aj tak vždycky si. To hovorím, aj Roman, keď je tu v štúdiu, vždycky to hovorím, aj keď točíme barzaku pičovinu, hlavne nech je sranda. Yes. Jebať na to, či to bude a mať to 10K, 2K, 40K, je to jedno, proste nech je sranda. Ale ono tak možno vychází proste. Peťko, jak to vidíš? Ja by som to ešte videl na nejakého toho panačíka. A vypneme? No to ne. Je, ty si režisér svojho vlastního. Ty si host? No a sú všelijakí. Ale my potrebujeme vedieť nejaké info. Roman. Roman! Koľko je sledujúcich a aké sú donaty a kolik... To my potrebujeme vedieť. 6,5 tisíca. Dobre, to je dobré. Sme v píči. Co? No. Dušo, to je dobré, nebo špatné. To je dobré, to je veľmi dobré. Mhm. Ďakujeme. Toľko ľudí nás teraz sleduje online. Takto, tak pozri sa, akože není to, že najväčší pík tohto kanálu, ale je to... Píču. Je to počkaj. Je to, akože v dlhej dobe najlepší podcast. Á, No ale taktiež,
tento podcast už má 2 hodiny a pol. A co ty donaty, kámo? Chodí to nebo co? Chodí, chodí. Tu nak máme, počkaj, ja ti prečítam. Chceš Hammer Strik? Posiela. No. Zdravím vás, užívejte rekast a moc sa neožerte. Ups, hotovo. Užerali sa. Zdravím přítelkyni Charlotu, ktorá miluje Peťka a Stena. Takov. Ne, my ti milujeme, Charlotte. Samozrejme, kdyby celá moje číslo je 725. Ticho, ticho, ticho. Tvoj práťa by nebyl na pani, ja si myslím, ale že napíš mi na Instagram, klidne, není problém. Tunak ideme už úplne do piče. Peťko už je na telefóne, píše kurvicam. Ne, dobre. Ja píšu, že mamince. Dneska nepřijdem domov. Dneska neprídem domov, mama. Oh, mamko. Už sme v takzvanej Mariánskej priekope, dámy a páni. Mariánskej lázne. Kde to vázne? No. Dáme ešte otázky. Dáme ešte otázky. Tam nejaké. Chceš? Daj. Dobre, okej. Okay. Myslíš, že mám? Kdy ste naposledy blili z alkoholu? Ty pičo. Blili. Úplne, že dohoven, dohoven. Sračka. Na Silváro. Teraz? Na Silváru teďka 3 měsíce zpět. Ani to neviděl, naštěstí. Ty pičo. Není to preto? Studiu, no, to zvychytá. Že si byli v té party místnosti, já jsem byl v té kúpelce a tam... A není to preto, lebo si věděl, že přichází suchý leden? No, byl jsem suchopír pochvatý. A co ty pičo? No já mám. Já byl úplně přesně 20. prosince, když jsem z Vojtu top. To je youtuber český, ano. Dává do fotbalku toto chokotinky, dobrý kluk, Vojta se jmenuje. Tak my jsme spolu jeli takovou challenge, že jsme si pustili Michailovové EP FIFA Street, kde se hodně mluví o fotbale, že vždycky, když tam bude fotbalový nějaký fotbalový argument, fotbalové téma, toto, tak dáme panáka vína. Jo. No, ale hotovo. To bylo tak moc fotbalové, že při třetí písnice jsem se dogrcal jak špina, jak špinavý pes, jak špinavý gáďo, smradlavý. Zgrcal jsem se jako kokot, utřel jsem se vlastním dresem, co jsem měl na sobě, který byl Vojtův, a ten dotečka má nemá rád za to. Peťko, když máš chuť, daj si. Takže tak, ale samozřejmě bylo to v offline režimu, natáčeli jsme to iba tak, takže ten konec jsem tam ustřihl. Tak je dobré. Nebo jsou piča. Já rozmýšlím, když jsem... Roman, nepamětáš si, kdy jsem já? Tak fajnovo. No, ja si pamätám dosť dobre. Ja ne. No veď chatička. Ja som vlastne na chate grcal. Ó, to vím, na ktoré ti zdáva storička stáva. Áno, lebo jebnutý Román celý večer po so mnou piť. A ja že ja už nejdem, Román, ja mám dosť. A Román, poď piť ešte. A dal som tyčku. Lebo si môj šéf. Čurák. A vyzdierať je tým dotečka, že? Ja nie som Romanov šéf. Si. Roman je svoj šéf, on chce so mnou proste byť kolegiálny. Takže vy ste... Kolegovci. Tak. Bratranci. Tak. Takistí. Tak. Takistí, kokot. Tak. Peter, tak. Ja som vlastne grcal na tej one. A Kučo v čete, čo je tu moderátor, počúvajte, čet, keď budete mať najbližšie chatu, musíte si dať pravidlo, že pijem, kým vidím. Kámo, máme tu moderátora Kuča, ktorý pije, kým vidí, a Čavo išiel bombice, jak strašne. Že ja, když ani nevidím, tak furt pijú, aby sa mne rožlo, a to je pičinu. Dobre, Lušia, čo tam máš dál, no? Počúvajte, čet. Teraz máme taký plán vždycky na záver podcastu, alebo respektíve v posledných pár minútach. Počkaj! Posledné minúty podcastu môžu byť od 20 minút po hodinu, čiže klídek. Dajte vaše najlepšie otázky do chatu, ja budem teraz vyberať z chatu, kúkam sa priamo do chatu. Johnnyho má chatu. Nech to, kam. Ja rofám, že sa seknem ešte. Prečo si zobral 3 kvátroforma, G. Stanley? Jak ju odprol, jak papier, ty kokot. Protože to je nejvíc jako neprůbojné téma, prostě, ja, že to si dá v každej. Ale tak mohol zobrať 3 rôzne, on zobral 4 kvátro. Ne, kamo, protože tam je maso, tam je houba, tam je čurák, tam je však preto som povedal, že 4 rôzne, chápeš, že si vybereš. No to, ne, toto má rád každý. Do píči. Tak si zober kvátro. Lactose intolerant people. Lactose intolerant people sú píči. Dal si GoPro? Nedal si GoPro, Roman? Dal som GoPro. Oskopal barák. Že vraj sme kokoti, napísal Marek. No, bohužiaľ. Tak, ale sme. Bohužiaľ. Máme... To ja tak jedno, ktoré si dám. Kvátrohy. Aj si kvátro. No daj mi za jedno kvátro. Ty kokot, ale však to není pizza, to je oval. Máš kvátro, dobrá, jo? Joj, ukáž. A sú si ty. Čo, dávam recenziu, chcete? Ukáž. A než ideme žrát. Je stále teplá, takže je to dobré.
No dobrá. To už tady kecáme hodinu, takže dobré. To je pravda, ináč dosť dlho drží tepla. Nic, držme content, kámo. No však ja čakám, kedy budú one. Kedy bude album Dušan. Ja som urobil jeden song, kámo. Jeden. A dobrej. V rámci srandy. A ľudia sa pýtajú, kedy budú ďalšie tracky, chápeš? Ja som urobil jednu paródiu na Goga, jednu paródiu na Majky je pán a svoj track v rámci 3 rokov hashtag me. A ľudia v kuse ma spamujú, že kedy budú ďalšie pesničky. Ale je to dobré, brášku. Ale ja nejsem hudobník, ty kokot. Ja som sa nudil v onom, v FL-ku, či čo som sa to nudil, v audišne. Proste nejsú tracky, guys. To sú proste srandy pre vás. Prevádzka. Ja som robil intro na stream. Kde som proste iba tak dal track na intro na stream. Týpek si to reuploadol a má to skoro 100k. Uh-huh. Kurva. Tak do... Máš to? Jak to Stanley nevedel na doby. Konečne dobrý content. To vyjebalo. No, jak ste sa vy dvaja spoznali, hoši? Ajajaj. Je třeba 10 videí o tom. No, to jsou ľudia, čo vás životě malé vesnice, která má 2500 odběratelů. Odběratelů. Ale když ve vesnici, která má 2500 odběratelů, najdeš 2 lidi, kteří by chtěli repovat, vole, tak se to tam jako spojí, no. Kámo, nevylepšuj si to pičovinama nějakýma, kámo, že to je dokonalé. Co? Musíme koupit druhý. To řekni ty, já si dám pičacinu a ty mluv. Ne, já jsem nebal tebe. Vy jste byli náhodou na té škole? Ale bývá prosím na vesnici. Na vesnici, na stejné škole. A oba jsme byli stejně jebnutí. To se pozná, kámo, víš? To nemusí být spolužák. Kokoti. Byl v 7, já jsem byl v 9 a to se poznal. Ty jsi asi starší. Zapomněl. Ale tak to akože na oko vyzeráš ty mladší. Nie tak. Lebo nie nejakolik. Som, ale skrývam to. Karolina napísala, že kečup a facepalm. Karolina, keď žereš tu tak 4 pizzašky kvadroformáži, tak toto ty ten kečup. Toto sú tí štekle. Jak sa to čo si po mne jebol, ty kokot papier, jebe ti. Tak to je pizza štangle. Pizza keď tu máš 4 kvadroformáži, vieš, jak ti dobre padne skurvený kečup. Oh. To sa nedá žrať. To sú pizza štangle. Myslíš, že sa to nedá žrať? Pizza štangle. Ty si prázdne? Áno, to sú suché. Ty si jebli, prečo je naplnené? Ja som nevedel. Konečne dobrý podcast. Kámo, tí ľudia na Spotify, ma kurva, čo sa deje? My tu žere... A dosť. Klicujte síni. Ty koko, jebne. Mne je strašne ľúto, Roman, že zajtra to budeš počúvať znova. Mňa to strašne mrzí. Roman, chcem, aby však si za to placený, ty koko. Ale prestaň už, kurva, ti najebem. Poď ku mne, alebo tam poď. Nech máš mikrofón, lebo není ťa počuť, vieš? No. Peťan jenom v klidu, papa. Je to tak, je to papa tak. Papa Čína. On si dáva štanglu. Suchu jak chodník. Je to totálny suchopír, pochopí. Lebo koko tvoj kamoš objednal pičovinu. Ja som nechtiel byť drzý, voľne na ne. Že sa mal spýtať, ty kokot. Veď sme tu na podcaste. Reálne naša robota je 2 hodiny vyprávať a ty sa nespýtaš, ako chceme pizzu. Si ty normálny? Dáško, toto je čisto kúrka. Keď máš kúrku z pizzy, tak toto je ona. Kde sú ešte štány? Toto je ono? No. Ty kokot. Čet, ja som dostal normálne, že austrálsky bumerang. Konečne dobrý. Mám na mňa kameru? Jak sa skoro doflusal. Super. Konečne dobrý bumerang. Kaž? Sahara. Jebe ti, prečo si toto objednal? Si normálny? Ja som nechtiel. Čet, posledné 3 otázky, 2. A ideme do piče. Ja už si dúfal, že to bude plnené. Málo? Kde si nabral, že to bude plnené? Si bol naivný.
Tu na Slovensku to ináč funguje. Že prečo nebola dlho Míchanica? Bude zítra. Bolo to vybavené, poďme ďalej. Zítra. Zítra odpoledne. Aký ste mali najsilnejší alkohol? Spiritus 95%. Mali ste to? Spiritus. Je to dobré, alebo je to mŕtko? Je to dobré, kámo. To je, kdyby spil, vole. Ale na tej flaši je napísané, že to musíš miešať s niečím, ne? No áno. No. Tak ten alkohol sa dělá k tomu, že si ho zředíš, vole. No. No. A? A my jsme byli samotné, že? Vy jste kokoť. Protože jsme piče, no. A čo? Strašné. No. A jak to chutí samotné? Jak hovno, no. Nebo jak hovno smíchané s sankama a s alkoholem, vole. Prostě katastrofa, vole. Prostě to... dáš si hlt. Benzín. Chceš se zabít? No, lihobenzín. Kdyby spěl lihobenzín, no. Nebo letecký benzín normálně do nich. Do suchoja. Víš? Co si tady směl, tě blaváci, kámo? Nerozumím, o čem je sranda teďka. Lebo Peťku, pozri, jak papa. Chucí mu. Chceš troch? Máme tu 80. Chucí mi, dobré, kokot. Máme ještě? Dobré mi jebe. Myslím, že už není. Máme tu 80 z troch. No prosím. Chceš? Samozřejmě. Ty kokot, Roman, daj to tam. Přirozeně. Je ještě? Čo? Som sa napapal. Prestanli ho. Som sa napapal, dobre. Tri? Týka. Kurva. Ja nechcem. Ja doteraz... Ja Užko, ale daj si so mnou. Nedám. Tady. Pica štangla. Ne, Stanley mi myslel. Nie. Ale ty si to host. No daj. Nebuď pičo, ale kamo, nedaj mi to celé. No. Ja to nechcem. Až pičku noža. Aj ty si daj. Peďo. A co to je? Však to je stroh 80%. Jo. Ty si to nemal? Mám. To sa robí v Skalici. To viem. Z Kalifornia. Nechcem, nechám. To je celé, čo to zvládnem. Dobre, daj mi stejne tak, brášku, potom pálí huba. Nech! Daj, to už rozhľadím, pozri, koľko tam je. Už sa to zbavím. No, áno. Kurva. Čiže, keď nenatočím hashtag me, tak viete prečo. Bráško, to je za 3 dny až. No ale to ja nezvládnem. Ja mám hlasivky teraz v piči. A hovno si dobrý. Choď do piče! Ty si koko. Uh-huh. Peťo, ja som na polku. Ďakujem. Na polku. Žiadny Polák. Na polku. Kurva. Nedáš som na polku. Ja som rolák. Čo? To je v kokote, ja to žúvam len tak. Je katastrofa, no, Bráško. Že cesto. A je tam GoPro hebnuté? Langoš. Pičo langoš. Ja nebudem mať hlas, chat, ja nebudem mať po tomto podcaste hlas, čiže memky rip. Ale furt sa nevyhováraj. Prestaň! Aj na tie tvoje memky. Haló, je zase streda. Bez piču. Ale aspoň sme vyzbírali pre Ukrajinu za ten track. Tá. Dokopy asi 26 tisíc. Či 46 tisíc. Aj s tým prejebom českých korún sme poslali Viktor. Na Ukrajinu. Viktor. Viktor, nerob. Prestaň. A my nejdeme za ním. Jebať na ňu. Ne, vôbec. Jebať barvy. Maria. Ne, to jokujeme. Dobre. Peťan už je off. Je tu tak komentár od Kristýny. To sa díval ľudia, si vidí na toto ešte? Čo? To sa díval ľudia ešte. Však to je ten peak content. Ja my sme furt ešte offline. Online, 6600 ľudí. Ako je Peťan červený jak paprika. To tá kamera, kamo. Moje ten je šos. Som dojebal. Čo robíš s tými pickami? Ale kurva! Peťo, daj sa mu na polku. Peťo. Dám? Jej. Máš? Spadlo mi ale na fakt, ja ti nechám polku. Nalej. Nechám... ja ti nechám polovinu a dáš to. Jo? Dám. Jo? Dobrý, OK. Peťa! Na zdravie. Na. Na zdravie. Daj to. To nie je polka, kam. Oh. Romy. Roman, toto nie. Nie, Rob. Roman, nie.
Peťo, daj to. Pozri, tam je slza. Fuj. Tam je slza Hogi, teda Hagi. Čum. Či Hogi? Fuj, pičo, toto je. Čum, slza. Peťo. Peťo, daj to. Peťo. Smrdí to tady! Peťo, daj to. No, zvládneš to. Pozri, tam je nič. Tam je nič. Ja už sem... Peťo! Peťo, daj to. Peťo. Peťo, daj to, prosím. To dáš. Peťo. On ide do piče od stola. Peťo. Ne! On to vzdal. On to surrendol, čet. On mi rozkopal svetlo, ten kokot. Fuj, to páli. Ja. Že? Daj to. Daj ten zbytek. Fuj. No, aspoň sme sa to bavili. Tá fľaša tu bola rok. No bodej, dva. Jak tam jebol tú pícku? Peťko je hotovo, no. Čet, keby ste chceli priznanie, mne od začiatku podcastu treba skurvene šťať a nešiel som. A teraz sa mi to vypomstilo. Ja to pustím pod stôl, však to je moje štúdio, ja to mám piči. Večer fuga, no a na cukríky. Na bombári. No. Tady ideš chlastať ze Slovákama, no. S Romanom je to ťažká partia. Roman ma naučil akože vydržať. Aha. Fakt, Roman ma normálne vytrenoval. Chápeš? Roman je z Viktoru, toto je presne on. Keď sú všetci hotoví, dojde Roman. Dáme ešte? Ja. Vieš, a to ma vytrenovalo, že už vydržím. On sa sem dojebal z východu, nebo z nezahoria, nebo sa... Ja neviem kam, z nejakého iného. On sa... On není. On zajebe, že stredné, ale on má, že pod pivnicou nejaký portál do Reálmu v piči niekde. Jasne. Čo? Jeb na to. Ryb duškov hlas. Ja zajtra nebudem mať hlas. Nebudú tento týždeň videa. Mám to piči. Nezvládnem to. Ne, nevadí. Fakt. Memke nebudú, no. Peťko už je zpátky. Ale úplno si ve středu ťa začnú hypovať. Kde sú memky? 6600 ľudí. Fuck off, na ne. Si si chcel fotiť penis? Á, ale však som taký fanúčky. Nič také konkrétne. Peťko. No daj tú slzu. No ja už neviem, čo. Peťo. No už ne. No to dáš. No dokop, fakt to dokop, prosím. Ale píšeš, že to mne nenachcel. No ne, však to som ti nechal. Aby si takú decku iba. Daj to. To ja už bych to ukončil. Fakt. Však áno, ve, to daj a to je klinec do rakve a hotovosť. No, Peťko. Petre. Ja som Tetřev. No, to daj a vypíname. To je taký zažbrujaný kokot. To dáš. Ja si dám na to picku. Jo, tak to je strašné pozrození. No. A ty picku. Pozri, jak dá. A jaj. Jaj. Ja bych to protáhl ešte, kámo. Máme necelé 3 hodinky. máš to. Ja na vydadu po sezení, běž do píče. Necelé 3 hodiny, kámo. Čeklou ten žalud. Koľko sme? Co má hlavu aj žalud, tak ten dal... 3 hodiny? Kámo. Kurva. Ja běž až tam. Peťa vyplo do fed boja, čum. Daj tam kameru. Počkaj. Poď ďalej, Peťa, ale musím hočiť. Nevidím. Peťo dal Windows shutdown. Je to tak, kučo? No. Čau, Roman. Čau. Vítajte na Rekaste. Čauko, sme tu zase ja, Roman. Jo, čau, jak sa máte? Ja máte nejaké otázky, tak sa pýtajte, kým... Ahoj, čo ty? Jazdím ako hopin. Teraz sa môže písať. Keď sme tu takto pili, že s rapermi, to by bolo super content. Hip-hop. Eba. Hip-hop. To je bola eba. Duklok daj beatbox, ale také veci robím zálove iba. No, Roman Pog. Roman Pog. Poker. To už sa tu zvrhlo pred hodinou a pol. Čo, ja neviem ako. Teraz čo sú tie one štangle? To sú ožužľané kúsky kokotiny. Daj mi Mad Monk. Chceš? Ktorý, tento? Položil som picku. Mad Monk, bodka, GG. Oj, vrať späť. Vrať zbytok.
Dáš si dva, nedaj si dva, zaspíš. Roman, keď si dal na posledy dva Mad Monky naraz, tak na šupu zaspal. Naše, že mňa nerozbíja alkohol, ale Mad Monk, Mad Monk, finally Kryptonit, for, finally for the opponent. Ajba, spinkam. Peťan dostal blue screen, je to tak? Peťo, žiješ? Už chceš pôjde, spinkať? Že už pôjde dom. Kamo, vieš, koľko hodín? Koľko hodín? Koľko hodín podľa teba? 10. Kamo, je 9 hodín. Iba. No a Stanley, Roman... Dal by ešte. Dáme ešte. Roman, Peťko, ale však ty si bývalo silnejší hráč. Roman, Sotona. Než to by taký chaotik. Ronald. A však ty budeme potom Hermionu. No. A to si šukneš ináč. Jak Harry, vole, s týma rumúkama, nebo co to bolo. Ja neviem, čo musím byť najhoršie pre toho, čo to počúva na Spotify. Ten je v piči chudák. Kto zrazu počuje ten crispy lásnu. Kto to počúva na Spotify, vedzte, ja iba pripomínam, my máme veľa promile, jednak ja mám hlasovky v piči a ďalšia vec, musíš kúkať na YouTube záznam, ináč to nemá vidieť. A ešte ti říkam, že dobre ti tak. Bacha, aby po streamu nedošiel mail, ja už to mám piči asi. To je stále iba jeden strike, ja už som prežil dva. Taký treba. Štangu. Nechcú štangu, tady je dobrá chutnička pici. Oddiel mi troška. Lebo ja som z tých štyroch picočiek mal že dva slajsy. Tak. Kde sú ďalšie pizky? Vy ste to všetko zožrali. Peťo, koľko si zožral tej pice? No. Čekom teba. Čet, koľko som mal slajsov? Tak dva, ne? To je tretí. A oni už zožrali všetky štyri picošky. Ja som nič nemal. Ticho. Ticho. Počítal nekto. Našťastie. Kámo. Tri? Dobre. Kolik chcú Sten a Peťan za hodinu? Tri picošky. Koľko si zaslúžia? Štangle. Suché štangle a gingerbread Kapitán Morgan. Peťko, poď k nám. Čurát si spravlavý. Peťko, vstávaj. Dostal si do nej, do dofika. Peťko, vstávaj. Koľko? Čo? Budeš tam? Môžeš ísť aj započítať, tam je ďalší mikrofon. Ja mu nie, tady už desí to tvoje studio. Vole, mikrofóna má píšť. Vypneme to? Mi sa to zajtra nechce strihať. Peťko. Ukončí to. OK, posledná otázka, chat. Posledná. Stojíš to robí Paris? Ne, čau. Není ťa počuť, nemáš tam mikrofón. Ja už sa tam asi nedobežu. Poď, máš tu ešte stoličku, poď. Dajte mi ešte otázočku. No, Peťko, poď. Ja už a ja dušo. Duša moja. Tá moje dušička. Jak Michal dušička. Prime time. Miško, Duško, prime time. Prime time. No, tak neviem. No. Tiger. Joj. A už sú tam nejakovi všelijakí. Ja už sú všeličo. Už to vypni. Počkaj, čakám na otázku. Čo si kokot? Speedrunová by vedela 10 hodín, ale vyprávať už nič. No počkaj, čakáme. No kokot. Či budú Peťajny ešte? Peťko. Peťa, mám to vedieť. Peťko! Budou ešte Peťajiny. Ty si mi ujebal Vinčo. Ja odpoviem kline za nás za oba, lebo som v tomto nabrífovaný. No daj. Prepne na moju kameru, Braško, dobre. si ho tady okoňoval, to. No a? Peťajiny byli dobré v jednu dobu. Bavili v jednu dobu. Doba išla ďalej. Fungovali jednu dobu. A už nebudú fungovať nikdy tak, jak fungovali predtým. Tak. Takže možno niekdy by mohol byť, ale málo kdy to bude fungovať ako tehdy. Takže nejspíše. Nemôžete žiť v minulosti, dámy a páni. Takže pokud mám říct, že si budú ešte Peťany, tak řeknu, jak je v tých dotazníkoch, tak řeknu spíše ne. Dámy a páni, tunak by som ja utol dnešný podcast. Stanley a Peťane, vám krásne pekne ďakujem, že ste prišli. Jak bolo tebe. To úžasné.
My si ideme dať afterparty, čisto iba pre nás, pretože nemáme tu subscription model na takéto afterparty. Vidíme sa pri ďalšom videjku alebo podcaste. Choďte kúknuť chalošom sociálne siete. Peťkovi dajte follow. Aj mne dajte follow, prosím vás, na tom Instagramu. Aby tam mali 100 tisícky. No. A vidíme sa. Majte sa, čaute sa, pekný večer, užívajte. Ahoj, dobrú noc a nezapomeňte si vyhoniť. Tak, nech sa vám lepšie spí.